Kapitola první. U soudu něco není v pořádku. Jen mě neobtěžuj. Bolesně a na dlouhou dobu zvolili nejvyšší sovět 13. svolání. Lava státu bolesně a dlouho dělala vše proto, aby poslancům zabránila ve volbě. Se Lukašenko postavil proti všem kandidátům obecně, pak proti těm, kteří již byli do parlamentu zvoleni dříve. Ale ani jeho téměř upřímné výzvy k sabotování voleb nepomohly. A když uběhla čtyři kola hlasování, prezident přesto přijal Nejvyšší Sovět, což se pro něj stalo zdrojem neustálého podráždění. Celkem bylo zvoleno 199 poslanců. Mohl bys začít pracovat. Nejednalo se o nejvyšší orgán zákonodárné moci, ale o skutečnou Noemovu archu, kde padlo sedm párů čistých a sedm párů nečistých. Dostali se tam i zaměstnanci výkonných orgánů loajální k prezidentovi a vůči němu extrémně negativní Viktor Gončar, Stanislav Šuškevič, Mečislav Hryb, Stanislav Bogdankevič. Náměstek nejvyšší rady Vladimír Nistuk hodnotí její složení takto. Nejvyšší rada 13. svolání byla pro Lukašenka úžasným parlamentem, jak z hlediska složení, tak z hlediska vedení, které bylo zvoleno. 50 komunistů, 50 agrárníků, 60 frakce, souhlas už z 60 a jen 30-40 lidí, kteří byli opozičníci. A demokratický tisk dokonce přirovnal nejvyšší sovět 13. svolání k Melounu, zvenku zelený, agrární, uvnitř červený, komunistický. Navzdory tomu Lukašenko neskrýval rozhoštění, že se volby skutečně konaly. V komentáři k jejich výsledkům rozlobeně prohlásil, že nejvyšší sovět 13. svolání ve své podstatě není červený, komunistický, ale modrý, zločinec. Za těmito slovy nestála žádná konkrétní fakta, jen se prezident od počátku snažil zdiskreditovat nejvyšší orgán zákonodárné moci. Přesto se hned snažil poslance koupit, tedy uchlácholit a tím se zajistit. Jak připomíná Sergej Kaliakin, ještě před zahájením prvního zasedání se zástupci frakcí setkali s prezidentem. Čekali jsme, že se budeme bavit o nějaké efektivní interakci, o spolupráci, ale prezident vedl rozhovor jinak. Jsem připraven vám dát vše, co chcete, ať mají poslanci plat ministrů, členů prezidium, bude mít plat vicepremiéra, koupíme vám všem auto Volvo, dostanete ho od administrativy. Vybavíme vám práci. Uděláme vše za vás. Jen nezasahujte do mé práce. Sromáždím vás dvakrát ročně, na začátku roku a na konci. Jen mi nezasahujte do mé práce jenže koupě poslanců se nezdařila. Zastrašit je také nebylo moc snadné, zkuste to, zastrašte toho samého komunistu, když ho celý tisk tolik očerňoval. Chaliakin pokračuje. Lukašenko si okamžitě uvědomil, že nás nebudou moci koupit. To byl začátek jeho potyček s frakcemi. Konec konců s agrárníky se vedl stejný rozhovor a v zásadě se stejným výsledkem oni ani žádná jiná frakce nesouhlasili s poslušností. Leto byl jen začátek potíží v práci 13. Nejvyšší rady. Šarecký nechce konfrontaci. První intrika se rozvinula kolem volby mluvčího. Lukašenka byl uražen odmítnutím vůdců frakcí nezasahovat do něj a na nikoho netlačil. Vůbec se nechystal hrát parlamentarismus a zdá se, že už tehdy věděl, jak tento parlament dopadne. Post předsedy Nejvyšší rady byl podle ústavy druhým postem ve státě. A bylo jasné, že všechny frakce nominují své kandidáty. Největší šance měly samozřejmě největší frakce agrární, komunistická a proprezidentská. Šlo o maličkost sjednotit hlasy. Vpomíná na Valentinu Sviacké 209, tehdy neformální poradce vůdce agrární frakce Semiona Šareckého. Musíme vzdát hold komunistům, uvědomili si, že jejich kandidát na post předsedy prostě neprojde. Ale komunisté si museli zachovat tvář a předložit svou kandidaturu a to se jim povedlo, nominovali Sergeje Kaliakina. Sergej Kaliakin by pravděpodobně mohl být dobrým řečníkem. Poměrně mladý, energický, měl řečnické schopnosti a prošel dobrou školou praktické práce jako předseda jednoho z výkonných výborů okresu Minsk. Možná by mohl organizovat práci Nejvyšší rady a proměnit ji ve skutečné centrum politického života země. Ale komunistická frakce byla nucena ke kompromisu s agrárníky. Shodli jsme se, jehož kandidát získá v prvním kole většinu, budou pro něj hlasovat obě frakce a poražená frakce získá post prvního místo předsedy. Té, co kandidáti pronesli hlavní projevy, byl Sergej Kaliakin až druhý. Přesně o jeden hlas více 61 proti 60 získal vůdce agrární strany Semyon Šarecký. A Kaliakin vyzval své příznivce, aby hlasovali pro Šareckého 210. V době svého zvolení do funkce předsedy nejvyšší rady 13. svolání bylo Semyon Šareckému 59 let. Lukašenkovi stačilo slyšet jméno osoby vybrané jako druhá osoba, státu a mohl klidně spát. Šarečtí nevědí, jak se bouřit. Mazání, uhýbání, získávání ve vaší přízni, to je jiná věc. Leto není politika, to je jen selská vypočítavost, bez které se v naší vesnici nedá žít. Ve prospěch takového člověka by nikdo nikdy nepořádal hardwareové spiknutí. No a Šarecký sám byl stěží schopen spiknutí, liboval si ve svém vlastním zletu a nechtěl víc. Ukázalo se, že Lukašenko dostal v boji proti parlamentu oddech. A to znamená naději na výhru. Šerecký se v žádném případě nechystal vstoupit do konfrontace s Lukašenkem, řekla Valentina Sviatskeja, která byla v té době také tajemnicí výkonného výboru Agrární strany. Když ne ona, by měl vědět, co přesně Semion Šarecký od prezidenta očekává. První jednání nového řečníka potvrdilo, že se konfliktům s hlavou státu pilně vyhýbá. Například Semyon Šarecký nezařadil na program zasedání otázku nezákonného propuštění na základě prezidentského výnosu redaktora parlamentního listu Narodnaja gazeta Iosefa Serediče. Tato otázka byla pro poslance velmi bolestivá a prezident začal kontrolovat jejich noviny. Vzhledem k tomu, že byly zastaveny i přímé přenosy ze zasedání, je zřejmé, že nejvyšší rada byla zbavena možnosti oslovit voliče. A takového odvolání už bylo potřeba. Ukazuje se, ústava je porušena. V únoru 1996 připravil ústavní soud zprávu o stavu ústavní zákonnosti v zemi, ve které tento stav uznal za nevyhovující. Celkem zcela nebo z části bylo 17 normativních aktů podepsaných Lukašenkem uznáno za protiústavní. Ústavní soud rovněž poznamenal, že výkonná moc si příliš svévolně volně vykládá čel. 100 ODST Jedněmi ústavy, který určuje pravomoci prezidenta země. Podle soudu byla v praxi porušena zásada dělby moci, neboť v důsledku nezákonného posílení pravomoci prezidenta byla zlehčována role a význam parlamentu a soudu. Oleg Bogucky vzpomíná. Bylo nutné upřesnit výklad článků ústavy, aby se předešlo možnosti zneužití pravomoci. Takový pokus učinila nejvyšší rada 12. svolání z iniciativy Bulakova, ale selhal kvůli neopatrnosti opozice. Pokud si pamatuji, chyběly doslova dva nebo tři hlasy a několik poslanců Běloruské lidové fronty se v té době potulovalo po hale, popíjelo pivo v bufetu a flirtovalo s novináři. Ale nyní frakce komunistů a agrárníků a předseda nejvyšší rady jednoduše ignorovali návrhy ústavního soudu, nechtěli se dostat do konfliktu s Lukašenkem. Navíc Semyon Šarecký, projevující se mocnému porušovateli zákonů, stahuje z ústavního soudu všechny žádosti o ústavnost prezidentských dekretů, které tam zaslali jeho předchůdce Miečisa hryb. Vká zkušenost našich předchůdců tradičně nikoho nic nenaučí. Bogucky pokračuje. V té době poskytl Grip velmi dobrý rozhovor v jednom z novin, kde řekl: Chtějí jednat s prezidentem. Mohli se podívat na moje zkušenosti. Také jsem to zkusil. A k čemu to vedlo? Šareckého předchůdce jako řeční Grip, jak víme, připravenost ke kompromisu a vstřícnost nevedla k ničemu dobrému a dovedli se Mjuna Šareckého na jednu z velmi ostudných stránek jeho životopisu 211. Mluvíme o jeho chování v příběhu o rezignaci ministra vnitra Jurije Zacharenka. Jak se máš, Juro? Jurij Zakarenko se ve věku 38 let dostal do hodnosti plukovníka a předsedy vyšetřovacího výboru Běloruského ministerstva vnitra. Generálovi nárameníky a ministerské portfolio dostal z rukou Alexandra Lukašenka, ale velmi rychle pochopil, že tým, který se dostal k moci, se vůbec neskládal z nezainteresovaných lidí. A například dostal záplavu materiálů vážně kompromitujících manažera pro prezidentské záležitosti Ivana Titenkova. Informace o ekonomických říčkách dozorce republiky však byly k dispozici i na prokurature. Když jsem šla na státní zastupitelství, vzpomíná Tatiana Protko, řekli mi, že mají spoustu materiálů o Titenkovovi. Pochopil jsem, že spolu s mým konkrétním případem o využívání státní vlajky. Ech. Odvezli veškerý tento materiál Lukašenkovi. Bylo řečeno, že poté, co se Titenkov chystal odejít, přišel k Lukašenkovi smutný, nešťastný a řekl. Sašo, ty se jen starej o naše děti, aby bylo zajištěno jak o tvé, tak o moje děti. Lukašenka se děti tak dotkli, že mu odpustil. A nejpobuřující věc na této legendě je, že dokážeme odpustit trestný čin. Je třeba předpokládat, že Zacharenkovi se podařilo shromáždit poměrně hodně dokumentů odhalujících Titenkova. Pravda, tento mladý generál a docela zkušený vyšetřovatel neviděl podstatu toho, co se dělo, nebo to vidět nechtěl. Ostatně dokumenty, které shromáždil, odhalily nejeden Titenkof vůbec. No řekněme, zisky nechválně známé firmy Torgexpo byly spojeny s celními výhodami, proto stát utrpěl obrovské ztráty. Desítky a stovky milionů, které měly doplnit rozpočet díky benefitům, které firmě prezidentský dekret poskytoval, putovaly přímo do jeho kanceláře. Pokud však rozpočet kontrolovala nejvyšší rada, pak fondy zprávy věcí kontroloval pouze Lukašenko. Poskytoval dávky a zprostředky získanými z těchto dávek nakládal. Zacharenko naivně věřil, že bojuje pouze s Titenkovem a ve skutečnosti vyzýval samotného Lukašenka. A zašel příliš daleko, myslel si, že zveřejněním informací přinutí prezidenta, aby jednal se svým skorumpovaným manažerem zásobování, sám Zacharenko zorganizoval únik informací o TORGES KPO do tisku. A to už bylo moc. Ministr vnitra se nejen vyhnul účasti na evakuaci poslanců, kteří drželi hladovku, tedy neprokázal připravenost splnit jakýkoliv rozkaz svého vrchního velitele. Takže také novinářům překopává a vykopává fůze? Lukašenko rázně odvolal Zacharenka z funkce ministra a svým obvyklým způsobem někdejšího soudruha ve zbrani veřejně snížil. Vyhoštění šéfa ministerstva vnitra se odehrálo jako ve špatné politické detektivce, prezidentova ozbrojená stráž obsadila budovu ministerstva vnitra, Zacharenko si nesměl vyzvednout ani jeho osobní věci. A v křesle ministra souběžně seděl prezidentovi zcela oddaný státní tajemník RB Viktor Šejman, na kterého se Lukašenko mohl jako na sebe spolehnout. Po vyčkávání, až se věci trochu uklidní, jmenuje prezident ministrem Valentina Agolce, který svou obětavost a připravenost na cokoliv prokázal již při evakuaci hladovějících poslanců nejvyšší rady. Demisi ministra vnitra ale podle ústavy musela odsouhlasit nejvyšší rada. Dobře si toto setkání pamatuji. Sál byl plný, novináři se shromáždili na zasedání, jako na skandální premiéře v divadle. Slovo dostal Jurij Zacharenko. Mladý generál odhodlaně vyšel na pódium a viditelně rozrušený začal nejvyššímu zákonodárnému orgánu země vášnivě vysvětlovat, co bylo důvodem jeho odvolání z funkce. A tady Semion Šarecký, který nikdy neměl zálibu v externích efektech, udělal něco, co by mu nejsofistikovanější režisér nenavrhl. Najednou stál, odešel od stolu prezidia a přišel k židli, ve které seděl Lukašenko. A vzdorně se otočil k Zacharenkovi zády a začal si něco šeptat s prezidentem. Přirozeně se k ním automaticky přesunula pozornost diváků. Zdálo se, že Zakarenko narazil do zdi. Otočil se, podíval se na Šareckého a uvědomil si, že je odsouzen k záhubě. Opravdu byl odsouzen k záhubě. Jak se na sebe úctyhodného vyšetřovatele sluší, nemohl veřejně prozradit tajemství vyšetřování, tedy sdělit podrobnosti a okolnosti porušení zákonů Lukašenkovými blízkými spolupracovníky. A chováním Šareckého byl úplně sestřelen. V důsledku toho se zpráva ukázala jako velmi vágní. I ta fakta, která v něm byla uvedena, vypadala nepřesvědčivě. No a demonstrativní ignorace bývalého ministra ze strany předsedy Nejvyšší rady dotvořila celkový dojem. I když ne, dotvářelo to něco úplně jiného. Když Zacharenko sestoupil z pódia a posadil se na své místo, ujal se slova prezident. K naprostému překvapení přítomných Lukašenka svého bývalého ministra nevyvrátil, ale mluvil o tom, že Jurij Nikolajevičovi věřil jako syn, ač byli stejně staří, o tom, jak ho povýšil na generála a zradil ho. A diváci při pohledu na celé představení najednou kulhali. Opravdu udělal z něj ministra, skutečně, udělal z něj generála a místo vděčnosti začal kopat. A pod kým? Pod otcem 212. Nefunguje to dobře. Zde se stalo něco zcela nečekaného. Olek Bogucky vzpomíná, během prezidentova projevu Zacharenko vstal a šel k pódiu. Stráže se napjali, v tu chvíli byli připraveni střílet, ale Zacharenko se včas zpamatoval a posadil se, aniž by dosáhl na pódium. Kam a proč šel? Co jsi chtěl dělat? Možná jen požádat předsedu, aby mu dal příležitost odpovědět? Nebo se možná utrhl, aby bránil svou čest tak, jak by to v takových případech měl skutečný důstojník? To už se asi nikdy nedozvíme. Lukašenko opět opustil parlamentní tribunu jako vítěz. Prezident je znepokojen. Lukašenko zatím neměl žádné zvláštní neschody s parlamentní většinou. Komunisté a agrárníci rádi posvětili výměnu státních symbolů v souladu s výsledky referenda. Ochotně také podpořili zprávu o vytvoření společenství Ruska a Běloruska. A pokud jde o řízení ekonomiky, nejvyšší rada a prezident neměli téměř žádné rozdíly. Jak Aleksandr Lukašenko, tak poslanci z větší části zůstali ideologickými zastánci starého sovětského ekonomického modelu, v němž náčelník rozděluje vše. Lukašenko však pochopil, že s nejvyšší radou není všechno tak dobré. Ostatně mnozí z těch, kteří nebyli s jeho kurzem spokojeni, se stali poslanci. Ano, byli v menšině. Lukašenko byl ale sám poslancem docela nedávno a neměl čas zapomenout, jak rychle menšina začíná udávat tón parlamentní bažině. Pokud se tak stane, podaří se těm samým pár liberálům z frakce Civil Action v čele se Stanislavem Bogdankevichem dohodnout s velkou stranickou frakcí komunisty či agrárníky a mechanismus odstavení prezidenta od moci, impeachment, stanoví ústavou ze zahájit. Vždyť stačí se sbírat podpisy 70 poslanců ze 199 a postoupit případ ústavnímu soudu a už je odvolán. Žádné přímé nebezpečí zatím nehrozilo, ale Lukašenko si dobře osvojil jednoduchý politický axiom, pokud má parlament bez ohledu na to, jak vybraný a sfalšovaný, skutečné pravomoci, bude chtít tyto pravomoci v určité fázi uplatnit. A ústavní soud, jak si pamatujeme, již v únoru 1996 prohlásil řadu prezidentských dekretů za neslučitelné s ústavou, takže důvody pro impeachment dozrávaly. Navíc o něm někteří zastupitelé už tehdy začali mluvit. Náměstek Vladimír Nistuk vzpomíná. Myšlenka Impeachmentu vznikla v březnu 1996. Se zesnulým Genadiem Karpenkem v jeho kanceláři jsme se bavili na téma, že existuje mechanismus, který může prezidenta ovlivnit, udržet ho v napjatém stavu a donutit ho počítat s názorem parlamentu. A rozhodli jsme se zkusit, jestli můžeme schromáždit prohlášení o Impeachmentu. Moje žádost byla jedna z prvních. To byly ještě experimentální výroky. Tehdy jsme neznali postup, jak se to všechno dělá. Po konzultacích s ústavním soudem jsme se dozvěděli formu, kterou soud příjme k posouzení. Bylo to osobní vyjádření každého poslance. Toto prohlášení bylo navíc podepsáno a podpis osobně ověřil předseda Nejvyšší rady svým podpisem a pečetí. Tak to mělo formu dokumentu. Lukašenko samozřejmě věděl, že takové experimenty již probíhají. By překvapivé, kdyby osoba, která jako jediná ovládá speciální služby, o tom neměla informace. A začíná připravovat preventivní úder revidovat nikoli jednotlivé body, ale základy ústavy. Musí si pospíšit. Navíc si lidé najednou připomněli sami sebe. Opozice v ulicích. Masová vystoupení na jeře 1996 byla na vzestupu. Nejprve se 25. března, den výročí vzniku Běloruské lidové republiky, konalo mnoha tisícové schromáždění na Den svobody, tradiční pro běloruskou opozici. Tak akce 2. dubna na protest proti podpisu dohody o vytvoření společenství Ruska a Běloruska Alexandrem Lukašenkem a Borisem Jelsinem. Poté u dveří ruského velvyslanectví došlo ke skutečnému boji mezi příznivci a odpůrci společenství. Nejmasivnější opoziční protesty se odehrály 26. dubna při tradiční černobylské cestě. Jeho účastníci ale tentokrát nebyli jen proti následkům Černobylu, ale také za zachování Běloruska jako státu. Dohoda o založení společenství byla představiteli běloruské společnosti vnímána jako ohrožení státní suverenity Běloruska. V průvodu se zúčastnilo více než 50 tisíc lidí. Pokud by demonstranti prorazili k prezidentské rezidenci a horké hlavy k tomu volali, následky by mohly být nepředvídatelné. Opoziční vůdci ale střety nechtěli. Věčeslav Sivčik, tehdejší výkonný tajemník administrativy Běloruské lidové fronty, vzpomíná. Trasa, po které demonstranti v roce 1996 šli po černobylské stezce, byla dohodnuta s úřady. Koordinace probíhala v kanceláři Genadyho Karpenka, tehdejšího místopředsedy nejvyšší rady, zastupujícího opoziční frakci Civil Action. AF. Byl tam šéf policie hlavního města Boris Starlecký, jeden ze zástupců městského prokurátora a ještě někdo inkognito z KGB. Byl tam Jurij místo místopředseda Běloruské lidové fronty AF. A právě tam, v Karpenkově kanceláři, byla dohodnuta trasa, po které demonstranti skutečně šli. V té době jsem už pracoval jako sloupkař pro běloruská Delová gazeta. O obdržení úkolů jsem z redakce odešel do Nemigy, kam se měl jet trolejbusem. Když jsem zmeškal několik přeplněných trolejbusů, najednou jsem si uvědomil, že je nepravděpodobné, že budu moci odjet. Po silnici se pomalu pohyboval prout lidí. Vály bílo-červeno-bílé vlajky, nyní opět zneustěné, byly vidět transparenty a transparenty. Potok se pomalu blížil. Už bylo cítit chvění asfaltu, po kterém se procházeli deseti tisíce lidí. Podařilo se mi rozeznat poslance Stanislava Šuškeviče, Genadie Karpenka, Alexandra Dobrovolského. Od hlavní masy se otrhli dva lidé, vysoký širokoramený Genadí Karpenko a kulhající profesor Jurij Riko. Oba se spěšně vydali vyjednávat s OMON, který blokoval cestu. Úřady jasně porušily dosažené dohody, ačkoliv demonstranti šli přesně po dohodnuté trase. Ještě okamžik a kameny vletěly do pořádkové policie a zasáhly průhledné štíty a kovové přilby. Bylo to poprvé, co se opozice úřadům fyzicky postavila. První a možná jediný střed, ve kterém, stejně jako v bitvě u Borodina, se obě strany mohly považovat za vítěze. Opozice protože neucukla a vzdorovala, aniž by ustoupila. Protože dokázala zadržet nápor 50 tisíc lidí. Pravda, ze strany bylo naprosto nepochopitelné, kam a proč lidé jdou, kam a proč nesměli. 26. dubna se v Minsku objevil Zianon Pozniak, který nedávno ilegálně uprchl do zahraničí spolu s mluvčím Běloruské lidové fronty s Jarhaj Faktem je, že už v březnu 1996 bylo vedení Běloruské lidové fronty varováno, že se proti straně připravuje monstr proces a svoboda vůdce Běloruské lidové fronty je ohrožena. Potvrzení toho lze snadno vidět v příběhu Vyacheslava Sivchika. Všechny speciální služby byly zvýšeny a například kolem domu, kde bydlím, byl uzavřen celý blok. Pokud tomu dobře rozumím, Lukašenko měl další hysterii, na jeho příkaz se všechny bezpečnostní služby zbláznily. Tak jakmile byli Zenon Pozniak a Sergej Namčik v zahraničí, to vše náhle přestalo a zástupci Minské policie a státního zastupitelství začali v televizi mluvit, že tam vůbec nic není. Pozniakův odchod úřady okamžitě uklidnil. Lukašenko se vždy bál jen jedné věci masových demonstrací a březen duben 1996 byl právě ve znamení masových demonstrací. Lidová fronta přesvědčivě prokázala, že stále existuje jako skutečná síla. Vyrovnat se s tím po zdánlivě vítězném referendu v roce 1995 Lukašenko v žádném případě nemohl. Konec konců jakákoliv demonstrace nezávislosti nebo neposlušnosti mu připadala jako kámen, který by po odvalení z hora mohl způsobit lavinu a strhnout celou budovanou pyramidu moci. Proto si žádné ústupky nedovolil a byl rozhodnutý. Běloruská lidová fronta to pochopila. Proto se vůdci fronty rozhodli a emigrovat. Konec konců, politický proces proti vedení Běloruské lidové fronty by postrádal smysl, kdyby Zjanon Poznejak nebyl v tomto procesu obžalovaným, domnívá se Věčeslav Siuchyk. Ale Zenon Poznejak je zpět v Minsku. Zpráva o jeho návratu pochopitelně vyvolala rozruch a to nejen mezi orgány, ale i mezi opozicí. Z emigrace se přece nevrací proto, aby se vzdali do rukou úřadů. Je opravdu naděje na výhru? Chce začala velmi silně, vzpomíná si vchyk. Fronta to připravila velmi vážně. Za kinem Oktyabr se sešlo více než 200 bojovníků Běloruské lidové fronty, kteří měli zabránit střetům mezi policií a demonstranty. V klidu jsme dojeli na náměstí Jakub Kolas, kde nás čekali policejní kordony a kde došlo k prvním střetům. Úřady použily plyny, což byla zjevná provokace. Ano, a ty kordony byly umístěny naprosto provokativně. Kdo staví auta napříč průvodu, v němž bylo podle různých odhadů 30 až 70 tisíc lidí, když začal útok na lidi, situace se stala zcela nekontrolovatelnou. Speciální jednotky byly proraženy a lidé šli na náměstí Jakub Kolas. Spousta našich hlav tam byla rozbita a tyto výprasky se pak předvedly na schromáždění. Vypadalo to velmi děsivě. Zvlášť těžké bylo dívat se na podplukovníka ve výslužbě, který měl probodnutou hlavu. Sundal si zakrvácenou košili a nikdy nezapomenu, když chodí kolem speciálních jednotek a ukazuje bojovníkům, kteří by podle věku mohli být jeho dětmi, co dělali. Náhle se objevil Pozniak. Na shromáždění promluvil rozlobeně odsoudil úřady, které se vzdaly suverenity země imperiálnímu Rusku a pro všechny nečekaně vyzval posluchače, aby uctili památku nedávno zesnulého čečenského prezidenta Čochara Dudajeva minutou ticha. Co s tím má společného Dudajev, nikdo nechápal, ale ani to nevadilo, a tak nastala chvíle ticha sama od sebe. A pozdě jak zmizel stejně náhle, jako se objevil. Jeho účast v běloruské veřejné politice tím skončila a ustoupila mýtu. Horké jaro roku 1996 skončilo bez ničeho. Převážnou část demonstrantů tvořili mladí lidé. to stejní chlapci, kteří v době zvolení Alexandra Lukašenka prezidentem právě získali volební právo a mnozí ho ani nedostali. V roce 1994 za ně vybrali starší. Tuci poslední běloruští romantici vyšli na ulici, aby ukázali, že už se z nich stává síla. Nepodporovali je však ti, kteří se považovali za také u moci. Většina poslanců močky odsoudila masové nepokoje. Ale protože v čele kolony bylo stále několik poslanců, Lukašenku v pocit nebezpečí vzrostl. Co se stane, když se těm poslancům, kteří již začali s experimenty s impáchmentem, podaří dohodnout se z ulice? Lukašenko jako vždy cítil blížící se nebezpečí a snažil se ukázat sílu. Jelsin se nezapře. Měl příležitost ukázat svou sílu. Horké jaro 1996, které neskončilo ničím, přesto postavilo své hodiny. To Jurij Chodiko a Věčeslav Sivčik, kteří skončili ve vězení v případech zahájených kvůli účasti na březnových opozičních schromážděních. Nejprve byli téměř všichni vůdci fronty, kteří byli v Bělorusku, všichni zadrženi, vzpomíná Věčeslav Sivčík. Pak začal postupný proces osvobozování a nakonec jsme ve Volodarce, hlavní věznice v Minsku, AF. Skončili jen já a Kodiko. Začali na nich ukazovat sílu. Úkolem úřadů bylo co nejvíce kompromitovat samotnou myšlenku odporu. Tomu bylo nutné za prvé propojit osobnosti vězňů a poznějaka, kteří uprchli do zahraničí, a za druhé je donutit, aby odsoudili shromáždění, frontu a opozici vůbec, tedy zlomili jim. A ukázat i takový tvrdohlavý to vzdali. Jacheslav Sivchik říká, všechny pokusy o výslechy začaly u Zenona Pozniaka. Sema je primitivně schéma KGB, tady sedíte, hladovíte, trpíte a on si v té době užívá v zahraničí. Ale vyslíchaní se nezhroutili, pevně stáli za svým. Pozniaka považovali za neochvějného vůdce a symbol národa, nepřiznali svou vinu na porušení zákona, protože dodrželi všechny uzavřené dohody a zjevně nehodlali odsuzovat své vlastní činy a samotnou myšlenku Černobylská cesta ale úřady je nehodlali nechat být nezlomené. Jako neexistuje žádné pokání, předáme případ soudu. Jak Jury Chodiko, tak Věčeslav Sivčik byli nuceni přijmout extrémní opatření. Na protest drželi neomezenou hladovku. Bohužel to byla hladovka dvou samotářů. Strana je žádnými praktickými kroky nepodpořila. Nikdo nestavěl stany na náměstích, nikdo nedržel hladovky na znamení solidarity. Všichni se omezovali na slova soucitu, výzvy, dopisy, protesty, nic víc. Poznejak ze zahraničí obecně uvedl, že místo politika není ve vězení, ale na svobodě. To umožnilo Lukašenkovi mlčet s očekáváním. Navenek nijak nereagoval na to, co se dělo ani na výzvy stran, lidskoprávních organizací, kreativní inteligence, ba ani na otevřený dopis Sivčikovi matky pravděpodobně doufal, že nakonec budou oba hladovějící lidé nuceni litovat. Ale Kódiko a Sivchik se také nehodlali vzdát Le bránit svou věc i za cenu vlastního života. Tragickému výsledku zabránil ruský prezident Boris Jelsin. Jelsin, muž, který přišel na vrchol moci z demokratického tábora, byl nucen počítat s názorem demokratických voličů. A když ovůdce ruské strany jabloko Grigory Javlinsky, jeden z Jelsinových rivalů ve volbách v roce 1996, požádal, aby zasáhl, Jelsin zavolal Lukašenkovi a přidal svůj hlas k těm, kteří žádali za dva hladovějící vězně v Minsku. Lukašenko nemohl jel na odmítnout. Pravděpodobně si již představoval, jak brzy bude on sám potřebovat loajalitu cara Borise. Chodiko a Sivchik byli propuštěni. Já to vyřídím s parlamentem. A běloruský prezident se začal připravovat na druhé koloboje o úplnou a bezpodmínečnou moc nad zemí. Obával se možnosti impeachmentu. A protože pouze radikální změna ústavy dávala záruku vyhnout se tomu, rozhodl se Lukašenko připravit referendum o takové změně. V létě 1996 zahajuje kampaň na její pořádání. Oda Abramová, tehdejší opozičně smýšlející zástupkyně Nejvyšší rady, vzpomíná: Už v červnu byl připraven plán referenda. Dozvěděl jsem se o tom náhodou. Jeden z poslanců, který se mnou sympatizoval a patřil k vládnoucí skupině, se rozhodl se mnou před letními prázdninami rozloučit. Bylo to dojemné loučení, vyjádření lítosti, že se rozcházíme. Výhled byl, jako bychom se rozcházeli navždy. Překvapilo mě to a zeptal jsem se, co odcházíš někam? Řekl, ne. Jste to vy, kdo odcházíte a já zůstávám, což znamená, že brzy již nebudeme mít příležitost setkat se v nejvyšší radě. Bude referendum. A pak mi vyprávěl o všem, co nás čeká, o dvoukomorovém parlamentu, o tom, že v něm nebude opozice, o změně formy vlády a mnoho dalšího. O referendum nečekaně promluvil sám Lukašenko. Stalo se tak při jeho černovém jednání s poslanci německého Bundestagu. Pak bylo řečeno, nedělejte si starosti s parlamentem, budu s parlamentem jednat legální cestou prostřednictvím ústavního referenda. Na téže schůzi zaznělo, že opoziční poslanci se chovají prostě nehorázně. Jak byste se zachoval na mém místě být hlavou státu, kdyby poslanci vašeho parlamentu vedli různé pouliční akce? K tomu konzervativní Krydner, vedoucí delegace, řekl. Jsou tady dvě poslankyně, zástupkyně strany Zelených, pravidelně vedou masové protesty a jsou v popředí. To je normální tradice demokratické společnosti. 213. Ale Lukašenko se málo staral o tradice demokratické společnosti. Znepokojilo ho něco jiného. Z prezidentsko-parlamentní republiky by se klidně mohla stát parlamentně prezidentská. A Šarecký si, jak se zdá, teprve v srpnu uvědomil, že referendum je skutečně nevyhnutelné. Typoval jsem, kdy všichni předsedové krajských výkonných výborů dorazili na rozšířené jednání prezidia nejvyšší rady. Přišli se jen podívat. Ale i z jak se chovali, jak mluvili, už bylo jasné, že se cítí být pány situace. 214. Prezidentem jmenovaní guvernéři, kteří dobře věděli, jak se hlava státu chová k parlamentu a jaké má úmysly, se totiž na vedení nejvyšší rady dívali přes prsty. Dokonce i předseda výkonného výboru Grodenské oblasti Aleksandr Dubko, který byl nedávno aktivistou agrární strany, jim byl nominován jako prezidentský kandidát, se přátelil se Šareckým, nyní se choval arogantně, neli pohrdavě. A teprve podle chování tohoto bývalého stranického spolubojovníka si předseda nejvyšší rady 13. sjezdu Semion Šarecký uvědomil, že zákonodárná složka již není mocí. A že nejvyšší sovět je odsouzen k záhubě. A s čím bojovat? Kapitola 2 být či nebýt. Členové sbírají podpisy. Lukašenko se vždy vyznačoval schopností vnímat nebezpečí na dálku. Právě se stal prezidentem, když si uvědomil, jak nebezpečný je pro něj osobně ústavní soud. Muselo to být přísně a neustále kontrolováno. Předsedou ústavního soudu, jak si vzpomínáme, byl Valerij Tighenia, doktor práv, který se ve velmi zralém věku zapojil do veřejné politiky a souhlasil, že se stane tajemníkem ústředního výboru CPB. Jenže právě v tuto chvíli se komunistický systém zhroutil a Tikhenil nikdo nepotřeboval. Měl poslanecký mandát, ale nikdo ho nehodlal pustit do skutečné politiky. Lukašenko, který se dostal k moci, se odmlčel. Natáhl se tak dlouho, aby to Tikhinia pochopil, aby mohl stát v čele ústavního soudu de jure, i jako jeho nespochybnitelný vůdce, je nutné získat přízeň prezidenta, prokázat mu svou nepopiratelnou loajalitu. A Tikhinia pochopila. Vionid Sinicin vzpomíná. Jmenování Valeryho Tikhyniho ve mně zanechalo nepříjemný dojem. Jejich rozhovor s prezidentem byl mimořádně upřímný až cynistický. Tikina konkrétně řekla, Dokud budete prezidentem, slibuji vám, že nikdy nedovolím impeachment. Nebyly tam žádné kompromitující důkazy, žádné hrozby. Sám a všemu rozuměl a jednoduše se zeptal. A svůj slib dodržel. V tomto smyslu se ukázal jako slušný člověk. Při pohledu dopředu řekněme, že se opravdu ukázal jako slušný člověk a dodržel své čestné slovo. Jestli se to dá považovat za slušnost. Konec konců Tichynia dodržel své slovo za příliš vysokou cenu. Těžko říci, do jaké míry při svém jmenování Tikhenia předvídal budoucí vývoj událostí. Ale že člověk se svými zkušenostmi a právní způsobilostí nemohl nevidět, že Lukašenko porušuje zákony a bude je porušovat, je nepochybné. Už od prvních střetů prezidenta a ústavního soudu se to ukázalo. Navíc podle Michaela Pastuchova Valery Gurevič věděl, že nejvyšší rada připravuje sběr podpisů pro obžalobu Lukašenka a musím říci, že většina soudců ústavního soudu mohla zcela objektivně tuto iniciativu poslanců a poslanců podpořit. Konstatovat skutečnost, že Lukašenko opakovaně porušil ústavu, což by sloužilo jako základ pro jeho odvolání z funkce. Náměstek Vladimír Nistuk, účastník událostí, říká. Sběr podpisů začal. Tyto podpisy velmi rychle shromáždily dvě opoziční frakce. Sebral je Karpenko. Všechny naše výpovědi měl ve svém sejfu 215. Olga Abramová. Byly dvě kategorie signatářů. Za prvé lidé, kteří byli přesvědčeni, že referendum bylo špatné, že změna ústavy byla špatná. Ale byli i takoví, kteří prostě podlehli vlivu událostí, vlivu silnějších poslanců, i takoví, kteří přemýšleli o svém osudu a chtěli v parlamentu ještě nějakou dobu zůstat, nevázat se tak silně na politiku. Sběr podpisů zdaleka nebyl hladký. Hlasy liberálů z frakce Civil Action a sociálních demokratů nestačily. Opotřeba přemluvit sedláky a komunisty. Komunistická frakce byla masivní a v té době velmi dobře ovladatelná, pokračuje Volodymyr Nistyuk. Všichni viděli, že tuška byla zdvižena v Kalejakinově ruce a frakce hlasovala tak, jak je naznačeno touto tuškou. Pokud nahoru, tak pro, pokud dolů, pak proti a komunisté začali dávat své podpisy doslova v posledních dnech. Sergej Kaliakin vzpomíná. Hodně se mluvilo o impachmentu. Nebyla to jednoduchá otázka. Když jsme se rozhodli, že by se tyto podpisy měly sbírat, okamžitě jsme je schromáždili. Nikomu nehrozilo žádné spoždění. Proces sběru podpisů byl ukončen v polovině listopadu. Zbývala, jak se říká, technická otázka vzít podpisy poslanců k ústavnímu soudu, který je měl přijmout k posouzení. Ústavní soud znamená Tikhynia, který podle Sinicina před svým jmenováním do funkce předsedy soudu slíbil Lukašenkovi, že nepřipustí impeachment. Tikhynia drží své slovo. A nyní bývalý ministr vnitra Jury Zacharenko přináší do kanceláře předsedy ústavního soudu prohlášení poslanců z originály jejich podpisů. Pravděpodobně to bylo svěřeno Zacharenkovi v očekávání, že ho u vchodu nezastaví policisté a v případě použití síly generál, který nebyl nikým zbaven práva nosit zbraň. By byl schopen ochránit vzácný balíček. Po Zacharenkovi se soudci Michal Pastukov a Aleksandr Vaškevich snaží dostat do tikyny kanceláře. Pastukov vzpomíná, nebylo možné dostat se k předsedovi, tajemník řekl, že má známého, který diskutoval o některých důležitých právních otázkách s Valeriem Gurevichem. Čekali jsme, až bude propuštěn. Trvalo to skoro hodinu. Přesto jsme šli do kanceláře Valerie Gureviče a tam měl vysokého, hubeného asi 50-letého muže, jak jsem později zjistil, byl to Anatolij Mordašov. Člen vlády Běloruské republiky, prezident koncernu Belneftechim Anatolij Mordašov přišel do kanceláře předsedy ústavního soudu Valerie Tikhiny. Proč? Je nepravděpodobné, že by riskoval cestu do Tikhiny bez pravomoci vyjednávat 216. Michal Pastugov pokračuje. Valerij Gurevič byl velmi depresivní, evidentně ho něco stydělo. Řekla. Promiň, ještě s tebou nemůžu mluvit, musím teď na hodinu odejít. A vlevo. Šli jsme do naší kanceláře. Doslova po 15 minutách mi volá novinář a ptá se. Je pravda, že ti šel do prezidentské administrativy? To nemůže být. Ostatně jsem věděl, že Zacharenko přinesl výzvu poslanců z podpisy. Navíc vím, že poslanci měli stikynějou dohodu, že podpisy samotných poslanců nebudou do zahájení procesu zveřejněny, ale bude oznámen pouze text samotného odvolání. Průkovník Michal Pastugov, bývalý lektor na oddělení Národního bezpečnostního institutu, dříve Minské školy KGB, měl dobrou představu o tom, jak by to všechno mohlo dopadnout jak pro samotnou myšlenku Impeachmentu, tak pro jeho iniciátoři. Valerij Gurevič se vrátil od prezidenta a řekl, že nás požádal, abychom tento případ, toto odvolání, nezvažovali, ale zatím jsme čekali. Většina soudců byla rozhoštěna, jak to, že to nemůžeme brát v úvahu? Kikhineja byl nucen jmenovat setkání soudců. K mému zděšení a překvapení jsem viděl, že někteří soudci mají kopie nejen odvolání poslanců, ale i podpisy poslanců. Na otázku, odkud se vzali podpisy, Dostal jsem odpověď, no podle zákona, podle předpisů musíme podat odvolání k soudcům. Valery Gurevič mi jako soudci zpravodají předal tento balíček s podpisy a řekl, ok, připravte rozhodnutí. Ale podpisy byly i v prezidentské administrativě. Ek. Valentina Sviacké říká. Seznamy byly předloženy ústavnímu soudu. Jak dopadli s Alexandrem Grigorievičem, myslím, že Tikinia by měl na tuto otázku odpovědět. Samozřejmě bylo okamžitě zahájeno zpracování těch poslanců, kteří podepsali. Nikdo přece nemohl přinutit Lukašenka, aby nečinně seděl a čekal na impeachment. Každý měl na výběr. Zvládli to nejlépe, jak mohli. Pojďme se podívat na pár důkazů. Valentina Sviatskeja Zpracování bylo hrozné. Jeden z gronských zastupitelů řekl, že Dubko předseda krajského výkonného výboru. F. K němu přišel a poklekl před ním, aby svůj podpis stáhl. Řekl jsem, že jí jsem to vzdal, protože jí jsem to prostě nemohl vydržet. Ovlivnit druhého nelze a tak došlo jen k fyzickému nátlaku, Začaly psychicky pracovat na jeho rodině, kolem domu stála auta s rozsvícenými světlomety a v noci svítila do oken. Někteří lidé byli propuštěni z práce. Kolia Bekoš mi řekl, jeho dcera končila školu, tahala o medaily a tak do třídy vešel ředitel školy, zvedl ji a přímo řekl, že její otec je téměř nepřítel lidu, protože šel proti prezidenta, skoro jako v roce 1937. Tlak byl i na komunisty. Sergej Kaliakin vzpomíná. Na lidí v naší frakci bylo jednoduše zlomeno. Vyhrožovali, že děti přijdou o práci, že někoho zavřou. Byli jsme dvě zástupkyně vedoucích frakce, které byly ženy. A muži, jak víte, vždy chodí k ženám plakat. Šli že a vyprávěli, jak jsou šmejdi, jak nic nezmůžou, protože jejich děti trpí. Příběh šéfa komunistické frakce Sergeje Kaljakina doplňuje člen frakce Civil Action Valery Krugovoj. Byl jsem svědkem toho, jak mě donutili. Doslovný svědek například, jak byl donucen poslanec Kudinov. Když jsme seděli v jeho pokoji, byl z města, bydlel v hotelu, přijel Piotr Prokopovič a jako starý známý mu začal vysvětlovat, že tu řadu vzal špatně. Je potřeba prý odvolat podpis, chápe, jak by to mohlo skončit. Bude to úplně zničené a nebude žádné světlo. Ale to jsou měkké přesvědčování. Ale Kučinsky přitlačil velmi jednoduše. To řekl Voloděvi Kudinovovi, budeš sedět a oni ti vrazí kůl do zadku, pak si vzpomeneš. Jeden předseda JZD mě zavolal domů a řekl, Valerou, pojď sem, protože mi přijdou kroutit rukama. Chci, abys tam byl. Budou se bát ve tvé přítomnosti. Místo předseda krajského výkonného výboru mu otevřeně řekl. Nechme vás a JZD jít po světě a všichni lidé budou vědět, že obletěli svět díky vám. Budete vědět. Uvězníme vašeho účetního a tak dále. To byly hrozby. A tady je to, co říká Vladimír Nistyuk. Náměstek Vasilij Sakovič za mnou přišel ráno na zasedání nejvyšší rady a řekl. Aktivní obchodování začíná. Řekl s úsměvem a odešel. Znamenalo to, že začínají slibovat. Obecně si to nechám projít kolem uší a pak přijde můj asistent a řekne, že na mě Šajman čeká. Dorazil jsem do administrativy, šel nahoru k Šajmanovi. Otázka byla položena přímo. Situaci, ve které se dnes Lukašenko nachází, potřebuje podporu a pomoc. Musíme se rozhodnout, buď stále máte šanci být v našem týmu a zaumout nějaké místo, hodné, velmi hodné, nebo všechno přeškrtnete, spálíte mosty a postavíte se na druhou stranu barikády. A když v rozhovoru došlo k nabídkám toho, co by se dalo získat výměnou za stažení předchozí žádosti, řekli jsem prostě, že není moc pohodlné, když o takových věcech mluví důstojníci. Existují určité zásady. Nakonec je tu rodina, přátelé, lidé kolem, kteří se pak potřebují dívat do očí. Jak můžeš žít, když si sám sebe nevážíš? Takový byl gentlemanský rozhovor mezi dvěma bývalými členy stejného velitelství kampaně Lukašenka, dvěma bývalými politickými pracovníky, Nistukem a Šajmanem. Nistuk pokračuje. A předtím Valery Krugovoji vyšel z kanceláře, bílý jako prostě radlo, a vzal svou žádost zpět. Valery Krugovoji vzpomíná. skutku setkali jsme se s Nistukem na chodbě. Měl velmi dobrou náladu. Přiznám se, že jsem měl i dobrou náladu, protože ano, odešel jsem z kanceláře, kde mi pan Šejman vykreslil velmi růžové vyhlídky. Bylo mi řečeno. Valerie, moc dobře víš, že je veden trestní případ, už je to dávno. Dobře víte, že pokud podpis neodstraníte, věci skončí špatně. Nejen pro vás to skončí špatně. Skončí to špatně pro ty, kteří s vámi spolupracovali. Tak přemýšlej. Nebyla to hrozba, Neřekli stejně jako ostatním, že pokud svůj podpis nestáhnete, zahájíme případ. Máme jen připomenuto, dlouho jsi chodil pod mečem. Tento meč padne. Řekl jsem, dobře, budu o tom přemýšlet. Pak jsme s Volodejou Kudinovem diskutovali na toto téma. Otevřeně mu řekli, posadíš se. Budeš sedět naplno. Volodya mi říká, v Rakví jsem je všechny viděl, za nějakou dobu tam byl můj dědeček a já budu sloužit 217. Říkám, na rozdíl od tebe nebudu sedět. Tím spíše nahradit lidi, kteří v této věci nejsou ani sluchem, ani duchem. O každý měl na výběr. Všichni kromě Lukašenka. Stejně jako v roce 1994 byl jediný, kdo v případě porážky neměl na politické scéně místo. Chaliakin měl večírek, Šarecký dosáhl vrcholu své stranicko-politické kariéry právě v době odchodu do důchodu. Zbytek opozičních stran měl možnost počkat na znovu zvolení do nového parlamentu samozřejmě za podmínky, že úřady budou dodržovat alespoň některé demokratické normy. Lukašenko přišel o všechno. Kam by měl jít? Návrat na farmu? Ale ani tam by nebylo místo pro prezidenta podrobeného ponižující proceduře impeachmentu. A přes veškerou jeho celonárodní oblibu by se podruhé znovu zvolen prostě nenechal. 218. Ano, sám Lukašenko dobře chápal, co by na jejich místě udělal s prohrávajícím soupeřem a s jakou radostí 219. Lukašenko si prostě nemohl dovolit prohrát. Musel vyhrát mobilizací veškeré své vůle a energie. A tato jeho energie se přenesla na úředníky, kteří působili ve strukturách výkonné moci. Viděli před sebou hráče schopného všeho. To pro vás není senelní pomalý šarecký. Navíc si na Lukašenka už zvykli, věděli, co od něj mohou čekat, ale co udělá nová vláda, se zatím neví. A pak, když nesním, tak kde? V opozici? A co má dělat úředník v opozici? Přestože parlament dělal vše proto, aby přesvědčil vládu, aby hájila ústavní zákonnost. Jak ale ujišťuje Vasilij Leonov o tématu referenda, jsme ve vládě nediskutovali 220. Opravuje ho ministr práce Aleksandr Sosnov. Jakmile přijde rozkaz z administrativy, dostavit se na nějaké ústředí, to se stalo na ministerstvu komunikací. Dostali jsme se tam. Ukázalo se, že to je centrála pro přípravu referenda. Dělal se tam jakýsi brainstorming, zazněly nějaké návrhy, co dělat, odkud, co a jak a tak dále. K se rozdělovalo, kdo má být přidělen do kterého kraje. Osobně mě dostal region Gomel. Musel jsem se projet po okrese, podívat se na úroveň přípravy na referendum, zkontrolovat náladu lidí, popovídat si s vedením a zjistit, co si o sobě myslí, jak si myslí, že uspořádat referendum. Několikrát jsem byl na služební cestě a uvědomil jsem si, že prezident potřebuje rozhodnutí. Vše bylo připraveno, místní úřady připraveny, místní vertikální pracovníci nastaveni správným směrem, nikdo nepochyboval. A dokonce i toto známé hlasování, ano, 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 ne, zdá se, že to tak znělo, nepamatuji si, všichni už slyšeli jako průkopnické heslo 221. Tak jsem se právě viděsil. Za co bojovali? Co chtěl Lukašenko? V první řadě se vyhněte impáchmentu. Tomu bylo nutné co nejvíce zkomplikovat proceduru odstavení prezidenta od moci a zajistit kontrolu nad každým, kdo by se na ní měl podílet. Prezident proto podle nové ústavy osobně jmenuje polovinu členů ústřední volební komise, polovinu soudců a předsedu ústavního soudu. Svěřit jmenování zbývajících soudců lidem přímo voleným poslancům se Lukašenko také neodvážil a přišel s horní komorou parlamentu v Radou republiky. Členy Rady republiky volí poslanci krajských zastupitelstev pod kontrolou výkonných výborů a osm členů rady osobně jmenuje prezident. Na republiky se schází z dekretu prezidenta dvakrát ročně, stejně jako dolní komora parlamentu, sněmovna reprezentantů a proto jsou možnosti poslanců obou komor k intrikám extrémně omezené. Lukašenko se nechtěl dělit s parlamentem o skutečnou moc, zejména o kontrolu činnosti vlády. Pokud prezident podle ústavy z roku 1994 koordinoval s nejvyšší radou jmenování a odvolávání předsedy vlády, jeho náměstků, siloviků, ministrů financí a zahraničí pak po referendu zbývá jen kandidatura premiéra. Ministra bude třeba koordinovat a jeho rezignace nevyžaduje souhlas parlamentu. Lukašenko také odebral právo kontroly parlamentu, zlikvidoval kontrolní komoru podřízenou Nejvyšší radě a podřídil prokuraturu a speciálně vytvořený státní kontrolní výbor. Prezident měl v rukou i tak silnou zbraň, jakou byla hrozba rozpuštění parlamentu. Takzvaná ústavní reforma z roku 1996 tak ve skutečnosti vedla ke zničení stávající rovnováhy složek moci, k odstranění těch právních norem z ústavy, které by mohly vést prezidenta ke ztrátě moci 222. A aby se odpovědnost za pokus o zásadní revizi ústavy přesunula na poslance, dostali nápad předložit do stejného referenda alternativní návrh základního zákona, který by zrušil prezidentský post jako takový. A poslanci koupili. Nyní měl Lukašenkovi ruce zcela rozvázané. Vždy mohl říci, že to nebyl jen on, kdo otřásal základy ústavní zákonnosti v zemi, ale i parlament. Každý má svou svatbu. Ale ani po roztočení se trvačníku referenda nebyl Lukašenko klidný. Cítil vnitřní odpor státního aparátu. Uředníci jsou jako bourci, dokážou zpřádat přízy pouze v někém a klidném zámotku. Text ústavy, který má být předložen k referendu, je málo zajímal, báli se o něco jiného o zachování alespoň nějaké stability. Na jedné straně nechtěli odvolání prezidenta, po kterém by následovala restrukturalizace celé vlády. Na druhou stranu jsem nechtěl žít bez parlamentu, protože to byla také pobočka a při nejmenším zajišťovala rovnováhu. Nikdo nechtěl rozbití a pozdvižení. Všichni věděli, že prezident i nejvyšší rada jsou voleni a tedy legitimní. Všechno se tu zdálo být v pořádku. Ale nejvyšší rada byla zvolena později a proto byla její legitimita formálně více, tak říkajíc, čerstvější. Lukašenko proto cítil potřebu ukázat veřejnosti potvrzení, že se stále těší podpoře lidu. K se objevila myšlenka uspořádat celoběloruské národní schromáždění. Z největší pravděpodobností toto setkání vymyslel Michal Mijasníkovich. Nový šéf administrativy musel získat body, což dokazuje jeho důležitost, a to i ve věcech ideologické podpory. Jeho návrh byl jednoduchý jako hrábě a stejně spolehlivý, schromáždit v Minském paláci sportu jakési celostátní schromáždění 5000 lidí, údajně zastupujících celý běloruský lid, aby se hlava státu mohla konzultovat s nimi a získat celostátní souhlas s ideovým referendem. Vše, co následuje, je známo již od Stalinových dob pracovní kolektivy a veřejné organizace nebo spíše ty, které byly od stalinových dob považovány za veřejné organizace, mezi sebou soupeřili o právo jmenovat nejlepší představitele státní moci jako delegáty do všebeloruského shromáždění, samozřejmě počínaje s panovníkem. Mandáty byly uděleny předsedovi vlády, vedoucímu administrativy a některým zástupcům náměstkového sboru, samozřejmě loajálním k prezidentovi. Obdržení mandátu jednoznačně znamenalo, že jste zůstal v určitém klipu, že si vaší obětavosti všimla hlava státu. Členové vlády seděli ve zvláštní ohradě. Obrázek byl zajímavý. Z tváří ministrů bylo vidět, že se cítí jako ve sračkách. 223. Poslední poznámka je naprosto pravdivá, lidé byli na fórum odvážení v autobusech a snažili se co nejvíce omezit své kontakty s obyvateli Minsku, kteří zjevně neschvalovali myšlenku referenda. Přes mírně zamožená okna autobusu bylo vidět vyděšené obličeje, spíše náhodných návštěvníků záchytných míst, nikoli rozhodčích osudů lidí. Stejně tak se snažili ochránit delegáty shromáždění před nechtěnými dotazy nečestných, jak říká Lukašenko, novinářů nestátního tisku. Stráže tam nepustili ani předáky nejvyšší rady, například předsedu komise pro mezinárodní záležitosti Petra Kravčenka, který se upřímně snažil do sálu dostat. Jako vy máte svou vlastní svatbu, my máme svou. Svadby a vlastně každý měl ten svůj. Opozice proti prezidentské akci kontrovala celoběloruským kongresem na obranu ústavy proti diktatuře, naplánovaným na stejný den v paláci odborů. Celý Minsk byl vlastně uveden do stavu nouze. Na nádvořích stála nákladní auta plná vojáků. Vojáci speciálních sil v maskách, ozbrojení kulomety a psy hlídkovali ve městě. Palác sportu, kde se veche konal, byl obklopen obrněnými transportéry a vodními děly ale představitelé nebeské spravedlnosti v prezidentské verzi byla přidělena metropolitovi Filaretovi. Patriarchální exarcha celého Běloruska nemohl pochopit, čeho se měl zúčastnit. Říkají, že po návratu ze sněmu a jako člověk, kterému není cizí ironie, komentoval to, co se stalo, takto, dříve jen poslali pozvánky, ale nyní připojují i zprávu s odkazem na text jeho projev připravený v administraci. Semion Šarecký a jeho první zástupce Vasilij Novikov se odmítli zúčastnit obou akcí. Motiv byl jednoduchý, parlament byl nad vřavou. Předsedové parlamentu evidentně nemohli získat podporu při prezidentském sestupu a neodvážili se vstoupit do politické opozice. Z toho se alternativní demokratický kongres značně opravil levé křídlo nejvyšší rady, komunisté a agrárníci se ho neúčastnilo a celá akce se změnila v mezistranické setkání pravice. Iniciátoři kongresu nedosáhli hlavního cíle sjednocení všech opozičních sil. Ní organizátoři setkání na podporu prezidenta nedosáhli toho, co chtěli. Lidé v publiku pochopili, že se od nich očekává, že je podpoří, ale co by se mělo podporovat? Myšlenka na referendum? Nejvyšší rada však nebyla formálně proti referendu, protože mu předložila vlastní návrh ústavy. Aby bylo spravedlivé, je třeba říci, že mnoho delegátů se vnitřně bránilo neúprosně hrozícímu referendu. Vyplynulo to z projevu prvního řečníka, předsedy regionálního výkonného výboru Brest Vladimira Zalomaje. Zdálo se, že netuší, co se od něj očekává a mluvil jen o ekonomických problémech, přestože Lukašenko netrpělivě tlačil, mluvte prý k věci. Ale v podstatě, jak se zdá, Zalomaj nechtěl říct. Nejvíce opoziční byl projev premiéra Michela Chigera. Vše o ekonomice, o ekonomice, o ekonomice. Bylo jasné, že jde o formu protestu, kterou si tichý a míru milovný včelař zvolil 224. První den byl Lukašenko k publiku velmi opatrný, 225. Prezident, který vycítil tuto náladu, měl co dělat, aby zabránil narušení akce. Po zprávě a několika řečnících byla vyhlášena přestávka. Po přestávce vystoupil na pódium Lukašenko a řekl, vidím, že k této myšlence máte všichni špatný vztah. Referendum bude mít poradní charakter, můžete se uklidnit. Většina a já, hříšník, včetně, jsme tehdy stále věřili, že prezidentovo slovo opravdu něco stojí, 226. A všichni se uklidnili. Schůzku navíc kompetentně řídil Michal M. Jasníkovič, v důsledku čehož se případní oponenti prostě nedostali ke slovu. Koncharik vzpomíná. Napsal jsem několik poznámek M. Jasníkovičovi, protože jsem byl v prezidiu, požádal jsem o slovo. Nebyla dána žádná slova. Proti usnesení hlasovalo jen deset lidí v sále víc ne. Jsem jediný v prezidiu, kdo zvedl mandát proti. V reakci na zmatený výkřik ze sálu znovu zvedám mandát proti. Lukašenko na to reagoval klidně, 227. Sám prezident byl ale nespokojený. Byl nucen udělat ústupky a to nebylo v pravidlech Alexandra Lukašenka. Vál se, aby i na minutu vypadal slabý, dokonce i v maličkostech. Jeho formální souhlas s upuštěním odpovinné povahy referenda navíc vůbec neznamenal, že parlament odmítl myšlenku impeachmentu. Stejně jako referendum vyselo jako sekera nad nejvyšším sovětem, tak se impeachment nesl přes krk prezidenta. Možnost kompromisu zamítnuta. Obžaloba byla navíc stále pravděpodobnější. Parlament náhle zahájil invazi do svatyně nové vlády, rozhodl se zkontrolovat kancelář prezidenta. Úkolem byla pověřena kontrolní komora, která byla podřízena parlamentu 228. Šéf kontrolní komory Vasilij Sakovič se pokusil o kompromisní postoj, když uvedl řadu skutečností, které záměrně kompromitovaly obchodního manažera Ivana Titenkova, ale pouze z těch, které již byly oznámeny v tisku. Bývalý tajemník krajského výboru KSČ Sakovič nebyl v manévrování nováčkem 229. Podle Sakoviče nebyla kontrolorům poskytnutá řada dokumentů požadovaných kontrolní komorou v kanceláři prezidenta. A parlament neměl nástroje, jak donutit prezidentské struktury podřídit se. Ministerstvo vnitra, KGB, prokuratura se již zcela soustředili na prezidenta a rozhodnutí Nejvyšší rady bylo prakticky ignorováno. Nicméně už samotný fakt, že se poslanci odvážili nahlas diskutovat o zdrojích prezidentských fondů a rozpočtech resortu věcí, utnul jakoukoliv možnost kompromisů. Lukašenko nehledal kompromis. Pod jeho kontrolou byli poslanci zpracováni tak, že stáhli podpisy pod odvoláním k ústavnímu soudu. Tohle byl úkol číslo jedna. A nyní místo předseda nejvyšší rady Jury Malumov, ležící v nemocnici prezidentské administrativy, přijímá stále více žádostí poslanců o stažení podpisů rozporu se všemi právními normami je osobně ujišťuje Malumov, který je na nemocenské 230, na Češ odpadlíci spěchají do nedaleké budovy ústavního soudu, aby dosvědčili svůj přechod na stranu potenciálního vítěze 231. Zdálo se, že před námi jsou jen dvě překážky. Opotřeba nejen vyhrát, ale také dosáhnout uznání tohoto vítězství ústavním soudem a ústřední volební komisí. A ústřední volební komise byla jedním ze zjevných center opozice. Protože v jejím čele stál Viktor Gončár. Kapitola 3. Sekera a sekací špalek. Na vlci. Viktor Gončar byl bez pochyby jedním z nejbystřejších politiků, kterým perestrojka otevřela cestu k mocenským výšinám v Bělorusku. To byla dětská léta běloruské veřejné politiky. Gorbačov otevřel stavidla a k televizním obrazovkám bylo přivedeno tolik sovětských demostenů a ciceronů, že kdo si přál, mohl si vybrat vhodný model pouze pro sebe. Gonchar neskrýval, že se řídil vzorem chování lidového náměstka SSSR, petrohradského profesora Sobčaka, byl obecně cynicky upřímný, spoléhal na vliv své osobnosti. Podobnost chování dokonce vypadala poněkud komicky. Sobchak, vycházející k mikrofonu, se pravidelně představoval, jmenoval jméno a číslo čtvrti, Gonchar ho doslova kopíroval i v intonacích. Oba přímo bubnovali do veřejnosti své příjmení, intonaci. Rodiny se do Gonchara zamilovaly. Byl mladý, pohledný a sebevědomý. Filmový režisér Jurij Kaševacky vzpomíná 232, počátku mě potr dokonce dráždil. Vůbec nemám rád ženské záchvaty v steku a všechny dámy, které jsem znal, se do něj hystericky zamilovaly, ne politicky, ale fyzicky. O něco později jsem plně ocenil jeho vynikající právnické vzdělání, ale právě díky ní bylo nesmírně obtížné pracovat s Goncharem pro kinematografii. I pod objektivem filmové kamery se snažil volit slova co nejpřesněji, formulovat fráze, díky nímž působil napjatě, jako by spolklohul. Až později, v posledním období naší komunikace, jsem viděl jeho okouzlující úsměv a cítil jeho nepochybné charisma. Bylo to charisma bystrého, rozhodného člověka, který jasně ví, co od života chce. Vončar chtěl být politikem a nezávislým. A navzdory obrazu Sobčakovského se stal nezávislým. A to znamená osamělý. Osamělejší než on byl v naší politice snad jen Aleksandr Lukašenko. Nevždy je však samota pro politika neštěstím. Existují prostě zásady smečky, zásady davu, kolektivní zásady. Politik se stává samotářem, když si po zvážení všeho uvědomí, že existuje šance uhrát poměrně velký jackpot. Jakmile je politik na přímé cestě k moci, ztratí veškerou touhu podělit se o kořist. Tomu se říká touha pomoci. Rečíš chtěl moc. Opakujeme, byl mladý, chytrý a ambiciozní. Pochopil, že nebude možné trefit velký jackpot sám, že potřebuje hrát středně pokročilou týmovou hru. Ale i když hrál v týmu, vždy dokázal vyhodit nečekanou a velkolepou fintu. Třeba takový, jako když se mu Stanislav Šuškevič nakonec rozhodl nabídnout místo místopředsedy nejvyšší rady 12. svolání. Víme o jejich rozhovoru na toto téma. Hračíř souhlasí děkuje, z lednice v řečnickém kabinetu je vyjmuta zamožená láhev, citron, kousek klobásy, nadcházející propagace je promočená. A ráno přichází Gončar na pódium a skandálně stahuje svou kandidaturu. Říkají, nebýt tvých rukou, Stanislave Stanislavoviči, přijal bych tuhle Monomachovu čepici, ale tvé, promiňte. Dokážete si představit Šuškevič zmrzlý s otevřenou pusou překvapení? Ukázalo se, že za nic pili. Ale to není náhoda. Gončar vše spočítal to, že parlamentní většina, ač ho respektovala, ho neměla ráda a proto ho mohla volit i to, že Šuškevič před našima očima ztrácel svou už tak nepříliš vysokou oblibu, i to, že post místopředsedy není vůbec síla. Když Gončar vsadil na Lukašenka, měl dobrou představu o tom, s jakým druhem materiálu má co dočinění. Ale tvrdošíně věřil, že moc je stále výsadou intelektuálů a nelidí, kteří ani nejsou schopni jasně formulovat vlastní myšlenky. Lukašenko pro něj byl jen berán, kterým doufal, že zlomí starý, schátralý systém moci a otevře cestu mladým. Nyní je zřejmé, že žádní mladí vlci jako druh politické skupiny schopné dlouhodobě koordinovaných akcí prostě neexistovali. Byli jen dva lidé, kteří si byli rovni silou vůle a žízní pomoci, dva ani ne vlci, ale vlčák. Lukašenko a Gončar dva stejně sentimentální a možná i stejně ambiciozní. Stejný jak vedle nich byl docela neškodný, navzdory hrozbám a dunění ale v té fázi byli jeden pro druhého nezbytní. Ať Gončar potřebuje jen Berana, ale Lukašenko chtěl mít tvář politika s jasnými cíly a schopností jich dosáhnout. Hlečíš jeho samotná přítomnost poblíž pomohl vytvořit takový obraz. Ale Lukašenku v postoji k němu byl ambivalentní, používal Gonchara pro své vlastní účely a neustále pocitoval svou nadřazenost a nemohl si pomoci, aby v něm podezříval konkurenta. Proto po vítězství Gonchara nevyloučil, ale ani nepřiblížil. Dalmukus udělal z něj vicepremiéra a tím spíše utlumil potenciálního soupeře, když si uvědomil, že pro skutečně ambiciozního politika přijmout roli pátého nebo desátého člověka v mocenských strukturách znamená přiznat svou méněcenost. Dokonce i v sovětských dobách, když dostali pozvání do nového zaměstnání, střízliví lidé se vždy ptali, a kam potom půjdu, nahoru, dolů, do strany nebo rovnou do důchodu? Z postu místo předsedy vlády pro sociální věci ve státě se slabou ekonomikou vedli jediný směr dolů. V nejlepším případě stranou. Ale Gončara taková schůzka vůbec nerozrušila. To pozici považoval pouze za začátek. Už přišel na všechno vicepremiér, premiér a samozřejmě prezident. A nefalešné, jak považoval Lukašenka za jejich společné úsilí, ale skutečné, rozhodné, inteligentní, vzdělané, mocné. Upřímně řečeno se nudil se všemi těmi šejmany, Titenkovi, Konoplevi. Zdálo se mu, že je již povolán a šel na start. A oni volali, jak se ukázalo, ne on, ale oni. Zatraceně uražený, uražený potr zabouchl dveře. Ale nikdo mu nerozuměl, nikdo ho nepodporoval. Je výzva předsedovi KGB Vladimiru Jegorovovi, aby zveřejnil skutečné okolnosti incidentu v Lioznu, jak si pamatujeme, vysel ve vzduchu. A nejde o to, že by se tento důstojník ukázal být nedostatečným gentlemanem, ale že o to nikdo neměl zájem, jak zaznělo z úst člověka, který byl úřady již odepsán jako výdaj. Po takové rezignaci by Gončar mohl jednoduše zmizet z politické arény, jak se to v podobných situacích u mnohých stává. Ale nezmizelo. Jeho manželka Zinaida Gonchar vzpomíná. Za prvé ten člověk už je z politiky nemocný. Je to skutečně nemoc. A nakažlivá, protože spolu s Viktorem onemocněla celá rodina. Za druhé jako normální člověk nechtěl souhlasit s příkazy, které Lukašenko začal ukládat. Něco se muselo změnit. Vždycky říkal, no alespoň by naše dítě mělo žít v normální zemi? Mělo. Proto když řekl, že půjde k poslancům, byl jsem pro i proti, ale pochopil jsem, že to potřebuje. Viktor Gonchar se snaží pomstít. V roce 1995 byl Gončar zvolen poslancem nejvyšší rady 13. svolání. To nebylo překvapivé, za prvé se na něj ještě nezapomnělo a za druhé Lukašenko ještě neměl čas znovu vybudovat systém sčítání hlasů, němž se nežádoucí vítězství stává nemožným. V novém složení parlamentu Gončar o získání stavovského křesla příliš neusiloval 233. Chtěl víc a přímo v rozhovoru řekl, že příští běloruský prezident by měl vystoupat na vrchol moci z oválné síně. A Gončar využil první příležitosti, aby se vydal na tuto cestu. Kovou šancí se pro ní stalo referendum, přesněji funkce předsedy Ústřední volební komise. Stěchající zastupitelé pochopili, že referendem ovšem rozhodne Ústřední volební komise. A na pozici jejího předsedy byl potřeba člověk, který si nepotrpí na žádné falšování a podvody na jakékoliv porušování zákonů. V podmínkách, kdy Lukašenko zcela otevřeně vsadil na administrativní zdroje a všichni to chápali, byl Gončar žádaný nejen proto, že jako právník chápal složitosti všech možných právních a administrativních problémů. Každý věděl, že se neohne a bude pevně a až dokonce stát na straně zákona. Už z principu a už jen proto, že on se svou známou ctižádostí musel tak neslavně opustit úřady moci. Pokud jde o jeho prezidentské ambice, kariérní aspirace neúspěšného vicepremiéra v tu chvíli nikoho nezajímaly. Nikdo samozřejmě kromě Lukašenka, který nepotřeboval žádné vnější projevy, jeho intuice, instinkt, podezření byly příliš rozvinuté. Není divu, že Potr tolik touží po této pozici. Hračíř byl opravdu dychtivý pracovat v ústředním výkonném výboru. Valentina Sviackéja vzpomíná. Než byl Gonchar jmenován předsedou CEC, měl jsem s ním schůzku. Z nějakého důvodu se domníval, že já jako tajemník ústřední rady agrární strany bych mohl nějak ovlivnit přijetí některých rozhodnutí předsedy Šareckého. A Gončar mi tehdy otevřeně řekl, že bych chtěl být předvídatelný pro Semiona Georgieviče. Pak jsem po nějaké době zjistil, že Tikhin, který byl tehdy předsedou ústavního soudu, se také sešel se Šareckým a doporučil Šareckému, aby zvážil Gončara jako předsedu ústřední volební komise. 5. září k Lukašenkově zjevnému mrzutosti a hlasitým odporem aktivistů pro prezidentské parlamentní frakce Souhlas byl Gončar zvolen do čela CEC. A pak viděl, že před sebou má obrovské pole působnosti. Zinaida Gonchar říká. Cestoval po republice přes volební místnosti, vrátil se a řekl. V životě jsem si nedokázal představit, že by všechno mohlo být tak zanedbané. Udělají pro tebe cokoliv, protože kluci jsou mimo. Opravdu lidé nechápou, že za to budou muset nést odpovědnost. Na tohle se přeci může dívat se zavřenýma očima jen blázen. Viktor byl rozhoštěn, že regiony už pochopili, že mají dělat, jak jim bylo shora řečeno, a proto, říká, nikdo ani nevěnoval pozornost všem mým poznámkám, že volby nebudou uznány, že budete potrestáni za podvod. Celý tento volební systém, vytvořený Lukašenkem a jeho vertikálou, za pouhý rok a půl se Gončar rozhodl rozbít. To by umožnilo CC stát se nezávislou silou, vážnou protiváhou Lukašenkovi. A vyvíjí energickou aktivitu. Požádá o rozhodnutí ústavního soudu, podle kterého může mít referendum pouze konzultativní charakter a se souhlasem ostatních členů dlouhé UVK jej vloží do hlasování. Provádí konzultace se členy veřejných struktur, které převzaly odpovědnost za kontrolu průběhu referenda. Lončar jako téměř hlavní odpůrce současného prezidenta navštěvuje státní domu Ruské federace, kde pronáší řadu hlasitých prohlášení o rozhodnutí ústavního soudu o četných porušeních zákonů doprovázejících pořádání referenda, o četných porušeních zákonů provázejících organizaci referenda. O připravovaných falzifikátech. V pořadu hrdina dne na ruském kanálu NTV však učinil hlavní prohlášení, že kvůli četným porušením nepodepíše konečné dokumenty o výsledcích referenda 234. Gončar samozřejmě nebyl politicky neutrální, protože by obecně měl být šéfem ústřední volební komise. I když nebyl na straně nejvyšší rady. To přijde později. Ale Gončar byl právník, viděl, jak důsledně a cynicky Lukašenko pošlapává právní stát a nedokázal se s tím smířit. Jeho rozhoštění samozřejmě přiživovaly osobní ambice, ale v tu chvíli skutečně hájil literu i ducha ústavy a spěchal sdělit své rezolutní odmítnutí uznat výsledky referenda běloruským i ruským divákům v naději, že to lidé pochopí. To byla chyba, která přišla Gonchara i zemi draho. Když šel do bitvy s otevřeným hledím, zdálo se, že se nechal příliš unést a zapomněl, s jakým chladnokrevným a zrádným protivníkem se musí vypořádat. Gonchar měl skutečně všechny důvody neuznat referendum za platné, už jen kvůli porušením, která zaznamenal jako předseda ústřední volební komise Ústavní soud navíc referendum prohlásil za konzultativní, což znamenalo, že okamžité zavedení ústavy schválené v referendu, které by obešlo nejvyšší radu, by bylo státním převratem. Končar byl připraven tomu všemu vzdorovat, ale zjevně spěchal s prohlášením o svých úmyslech a vyprovokoval Lukašenka k nečekanému a zcela nezákonnému kroku. Prezident 14. listopadu 1996 Honchara násilím odvolal. Prezidentská bezpečnostní služba provede ozbrojené zabavení prostor CEC a vykáže Gonchara z jeho kanceláře. Předseda Nejvyšší rady Semion Šarecký a generální prokurátor Vasilij Kapitan, kteří se snažili zabránit své voli, jsou prostě vyhozeni spolu s Goncharem. Řadoví zástupci, kteří se zastávají Gonchara, jsou dokonce byti. Na doporučení Michaela Sazonova a Jurie Malomova je vedoucím CEC jmenována Lidia Jermošina, vedoucí právního oddělení výkonného výboru města Bobrujsk. 235 je jediným členem ústřední volební komise, který veřejně protestoval proti Goncharovi. To zajistilo Lukašenkovo vítězství. Demokracie na špalku. Dovoluji si prohlásit, že jmenování Lidie Jermošinové předsedkyní CEC mělo pro běloruskou demokracii katastrofální důsledky. Bylo jasné, že tato inteligentní a ambiciozní žena si nikdy nenechá ujít šanci, kterou jí osud dal. Věděla, jaké výsledky referenda Lukašenko potřebuje. A věděl jsem, že v novém textu ústavy je pravidlo, podle kterého jmenování předsedy ústřední volební komise závisí pouze na prezidentovi. Že potěšit ho znamená zajistit si vlastní budoucnost. Není těžké si představit, co ji takové odhodlání stálo, přímo a upřímně lhát, že k žádnému porušení zákona nedošlo ale bojovala za své právo opustit Bobrujsk, který jí byl tak nemocný, že se kvůli němu dalo všechno zanedbat. Hračíř utekl z Molodechna, Lebetko, z Ošemjanů, Lukašenko, z Ryskovichy, Šarecky, z Volozhina. Proč je horší než oni? Skutečnost, že oni měli štěstí, ale ona ne? Do roku 1996 měla tedy smulu a nyní bude své ptačí štěstí držet za ocas s takovou vytrvalostí, že pro ptáka bude snazší s ní vzlétnout, než před ní, lidi Jermošinou, uniknout. Jermošinovo jmenování do čela CEC učinilo Lukašenkovo vítězství v referendu a přijetí ústavy nevyhnutelné jako pát sekery, která vyletěla nahoru a pocítila účinek zákona univerzální gravitace. Sekeru drželi ženské ruce a na špalku ležela běloruská ústava. I když šance ještě byla. Ostatně proces obžaloby již začal a pokud ústavní soud dokončí svou práci před referendem. Sudci by přece měli mít alespoň elementární pod sebe záchovy. Všechny naděje pro Moskvu. Impeachmentu však nedošlo. Zabránil mu běloruský parlament. Právě Nejvyšší rada se obrátila na vedení Ruska s žádostí, aby ve sporu mezi běloruskými složkami moci působilo jako arbitr, což učinilo katastrofu nevyhnutelnou. Sergej Kaliakin vzpomíná: Rusko alespoň na začátku konfliktu stálo na straně Nejvyšší rady a snažilo se situaci vyřešit v obavě, že by konfrontace v Bělorusku mohla vést k nějakému hlubokému konfliktu až občanské válce. Zpočátku se zdálo, že chtějí najít kompromis mezi dvěma vládními složkami, aby tento obchod pokojně ukončili. A kolem toho byly všechny řeči. Jaké kompromisy, zeptali jsme se, by mohl nejvyšší sovět učinit? A co by měla exekutiva udělat, aby nejvyšší rada mohla odstranit problém impeachmentu? Šarecký a poslanci doufali, že ve sporu s Lukašenkem získají podporu Moskvy. Faktem je, že Semyon Šarecký měl dlouhodobý vztah s Igorem Strojevem, říká Valentina Sviackéa. Až do srpna 1991 byl Strojev tajemníkem ústředního výboru KSSS pro agrární otázky a když došlo k puči a všichni tajemníci byli na černé listině a nebyli vybráni, Strojev se vrátil do své oblasti Oriol a byl strašně depresivní. Byl zcela nezaměstnaný. Kdy Šarecký a Nikonov, prezident Vaskenil, odjeli do oblasti Oriol, aby poskytli morální podporu Strojevovi. A Šarecký věřil, že mu to dává právo považovat ho za svého přítele. Počítal s účastí a pomocí strojeva, který věděl, jaký Lukašenka je. Jenže v Rusku už politická rozhodnutí dělal jen prezident. A Boris Jelsin v té době nebyl na běloruský skandál, právě uprostřed všech těchto událostí podstoupil vážnou operaci srdce. Je jasné, že v situaci, kdy na operačním stole ležela nově zvolená hlava ruského státu, se ruská elita více starala o vlastní problémy než ty běloruské. Ale sotva se vzpamatoval z operace, ruský prezident okamžitě upozornil na konfrontaci v Minsku. Na jeho přímý pokyn a s požehnáním Anatolie Čubajse, šéfa prezidentské administrativy Ruska, odletěli do Minsku tři nejvyšší představitelé země, premiér Viktor Černomyrdin a předsedové obou komor federálního shromáždění Genadí Selezněv a Igor Strojev. To samé Strojev. Zpočátku byla navržena nulová varianta, vzpomíná Kaliaken. Odmítáme impeachment Lukašenku z uspořádání referenda. Navíc souhlasíme s tím, že vytváříme ústavní komisi, která bude pracovat na zlepšení ústavy. Kde je plátno, podle kterého hodlali pracovat na společné schůzi a k tomu dala souhlas nejen naše strana, parlament, ale i prezident. Plátno, plátno, to je jen kresba na něm, jak se ukázalo, strany hodlali vyšít každý po svém. Pro obě strany bylo v tu chvíli hlavní donutit nepřítele k ústupu a oni sami jak poslanci, tak prezident nehodlali ustoupit. Bylo to zřejmé. Lukašenko si dobře uvědomoval, že i kdyby byl impeachment odložen, bude to jen na chvíli, zatímco vedení nejvyšší rady si zase uvědomilo, že Lukašenko se neuklidní, dokud nebude z parlamentu odstraněna norma dláždící cestu pro impeachment. Ústava. Chaliakin pokračuje. Když rusové dorazili, první odpolední rozhovor byl v parlamentu, kterého se zúčastnili jak předsedové komisí, tak vůdci frakcí. Všichni se shodli na tom, jaký postoj máme za zaumout, a strojev se Selezněvem také shodli, že by se dal najít kompromis a připravit nějaké řešení. Zároveň probíhala jednání s prezidentskou stranou. Těžko soudím, co se tam stalo, ale došlo tam mimo jiné k indoktrinaci předsedy ústavního soudu. A bylo to přirozené, Lukašenko tápal po slabém místě nepřítele. A kdo jsou soudci? Bylo to úžasné. Že by prezidentská strana pracovala Valery Tikhyně, to prostě naprosto zapadalo do obecného vzorce chování výkonné moci a poslanci to dokonce předvídali. Jak vzpomíná Valentina Sviatskeja, když byly již sezbírané podpisy předány Tikhyně, aby mohl zahájit projednávání u ústavního soudu, bylo mu doporučeno, aby se s Lukašenkem v žádném případě nesetkal, aby se s ním nekontaktoval, protože věděli, že na Valeryho Gureviče bude vyvíjen tlak. Překvapivé bylo, že v rozporu s doporučením poslanců se Tichyny a schází s Lukašenkem, v důsledku čehož se šéf ústavního soudu stává účastníkem jednání z Moskvany. To je zjevně v rozporu se všemi právními normami, podle kterých je soud povinen zůstat mimo politiku. Zvláště když si uvědomíte, že právě 22. listopadu, kdy Strojev, Selezněv a Černomyrdin dorazili do Minsku, bylo naplánováno slyšení ve věci porušení ústavy Běloruské republiky prezidentem vlastně prvním krokem k impeachment. Jakého jednání s obžalovaným se může předseda soudu zúčastnit? Člen ústavního soudu profesor Michal Pastugov, který byl jedním z řečníků v kauze impeachment vzpomíná. Případ byl naplánován na 22. listopadu. Všichni řečníci byli připraveni, byla předvolána řada svědků, kteří věděli něco o vydání Lukašenkových dekretů, které byly prohlášeny za protiústavní, byly shromážděny potřebné dokumenty. Navíc jsme my, soudci zpravodajové dokonce připravili návrh odpovídajícího závěru. Ale jak víte, večer 21. listopadu po 9. hodině večerní přiletělo letadlo s Černomyrdinem, Strojevem a Selezněvem. Šel jsem domů asi v 8 hodin, konkrétně jsem šel do Tikhiny, říkám. Valerii Gureviči jsme připraveni případ zvážit. Brání nám něco v tom, abychom to viděli? Valery Gurevich ujistil. No, vše je v pořádku. Připravit se. Pro jistotu jsem si všechny materiály odnesl domů, protože v té době jsme spolu s policistou měli zřízenou i poštu s nějakými neznámými lidmi. A tigeny v té době už měl psychiku. Půl nad ním čarovali, inspirovali ho. Sergej Kaliakin říká: Pozdě večer jsme šli na schůzku s Rusy, která se měla konat ve vojskovi lane, v domě mezinárodních vztahů, dole, v Suterénu. Tohoto setkání ze strany naší nejvyšší rady jsem se zúčastnil já, Šarecký Karpenko. Voda Abramová Kravčenko tam také šel, ale pokud vím, byl odříznut. Z prezidentské strany se zúčastnili Lukašenko, Vasilevič, M. Jasníkovič. Strojev, Selezněv, Černomyrdin a Serov. To byla společnost 236. Společnost je, upřímně řečeno, extrémně pestrá. Pokud je šéf jeho administrativy vedle prezidenta, je to pochopitelné ale Sergej Kaliakin poukazuje na to, že Grigory Vasilevič, člen ústavního soudu, zastupoval třetí prezidentskou stranu 237, kterému ústava jako každému soudci zakazuje angažovat se v politice. A co je účast na jednáních tohoto druhu, když ne politickým aktem? Když jsme Šarecky a já vstoupili do sálu, viděli jsme. Tikhiniu pokračuje Kaliakin. Pro mě to byla rána a hned jsem si uvědomil, že ústavní soud o impáchmentu nerozhodne. A nezáleží ani na tom, jak tato jednání skončí. Jeho samotné vystupování tam hovořilo za vše. Nemluvě o jeho chování, když vzrušeně podporoval to, co Lukašenko říkal. To je opravdu tak výjimečný den v mém životě, zde se odehrají velmi důležitá rozhodnutí, správně říká Aleksandr Grigorivich. Navzdory skutečnosti, že soudce ústavního soudu se vůbec nemůže postavit na žádnou stranu, Tikhynia se upřímně postavil na stranu nepřítele. Řekli jsem Šareckému, podle mého názoru ústavní soutýž rozhodl ovšem ohledně Impáchmentu. Valentina Sviatskéja vzpomíná. Šerecký byl rozdrcen a zabit s radou tikyna, nečekal, že se tam s ním setká. Později mi řekl: Byl jsem v šoku, protože jakmile jsem vešel do sálu, kde probíhalo jednání, už tam stála tato ruská trojice. A Valerij Gurevič se doslova vrhl na stůl. Toto jsou slova Šareckého, vrhl se na stůl, na tento dokument, ještě jsem neměl čas si ho přečíst, ale Valery Gurevič již provedl své opravy. Semione Georgieviči vykřikla a vzrušeně, nikdy jsem neviděla dokonalejší a pozoruhodnější dokument. Přihlaste se brzy, Šarecký řekl. Tak se aspoň zastav, uklidni se. Bylo tomu tak? Mluvím ze slov Šareckého. Dá se předpokládat, že tomu tak bylo. A v tu chvíli předseda ústavního soudu opravdu více než cokoliv jiného toužil po skončení ústavní krize způsobené prezidentovým rozhodnutím uspořádat referendum za každou cenu. Ale pamatoval si vážený právník Běloruské republiky, korespondent Národní akademie věd Běloruska, jeden z otců běloruské ústavy, kterou měl střežit, pamatoval si Valery Tikinia, že neměl právo přebírat jakékoliv závazky jménem kolegiálního orgánu, co je to ústavní soud? A co znamenal jeho podpis pod navrhovaným kompromisním dokumentem? Kompromis králíka a hroznýše. Podle tohoto dokumentu každá z konfliktních stran převzala určité závazky. Prezident souhlasil, že jakékoliv rozhodnutí v referendu bude poradní, nikoli závazné. S jakýmkoliv výsledkem referenda tak parlament dostal odklad. Za to nejvyšší rada odmítla proceduru impáchmentu, tedy jako by odepsala všechny minulé hříchy hlavy státu 238. Poté měly strany svolat na základě parity ústavní shromáždění a pozměnit současnou ústavu. Záse to jako kompromis. To tam nebylo. Na rovném základě je to 50 lidí od prezidenta, 50 lidí z parlamentu. Ale konec koncu je v parlamentu mnoho poslanců, kteří prezidenta aktivně podporují, což znamená, že Lukašenko získává v ústavním shromáždění nevyhnutelnou většinu a proto jsou jeho pozměňovací návrhy stále přijímány jen o něco později a již zcela legitimní. Nejvyšší radě bylo nabídnuto jen na chvíli odložit vlastní smrt. Zase si představit, jak se cítili představitelé nejvyšší rady, když museli tento dokument podepsat ale nemohli to podepsat. Ostatně právě oni sem pozvali představitele nejvyššího ruského vedení, kteří mimochodem ničemu nerozuměli, co se děje, ale od Jelsina dostali jasný příkaz věc mírně ukončit. Že nyní odmítli podepsat tak přátelskou dohodu, pod níž prezident souhlasil s podpisem, pro ně znamenalo ztrátu veškeré podpory ze strany Ruska. Zástupkyně Olga Abramová říká když Šarecký ráno po probdělé noci vstoupil do sálu nejvyšší rady a už jsme věděli, jaké řešení bylo navrženo, přistoupil jsem k němu a řekl jsem, že nás všechny prostě zradil, že nikdo jinému ruku nepodá. Šarecký samozřejmě vybuchl, ale co by se tady dalo změnit? Ve skutečnosti se nedalo nic změnit. Navíc nekaždý odsoudil chování mluvčího. Šerecký nebyl připraven převzít odpovědnost za rozhodnutí, vzpomíná zástupce Valerii Ščukin 239. A to je pochopitelné. Co bych mohl vinit Šareckého, když jsem na to také nebyl připraven? Navíc jsem se neměl čeho bát a Šarecký se bál o život. A pak jsme si všichni vzpomněli na Bílý dům se střelený tanky a nepochybovali jsme, že tady to bude stejné. No tanky ne, tanky, tady možná není důvod se stáhnout, ale že by byla prolita krev, že by Lukašenko šel do krve prolití, tím jsme si byli všichni jisti. Pochybnosti a obavy poslanců jsou lidsky pochopitelné. Uplynulo něco málo přes rok, co byli poslanci 12. svolání byti přímo v zasedací místnosti. Prostě proto, že protestovali proti z jejich pohledu nezákonnému pokusu o změnu státních symbolů. Co lze očekávat nyní, když šlo o iniciátory Lukašenkova odvolání? Není těžké uvěřit v jeho ochotu zajít jakkoliv daleko. Ostatně kvůli strachu z impeachmentu pro něj bylo všechno ostatní bezvýznamné. Proč to rusové udělali? Tato dohoda byla podepsána Lukašenkem a Šareckým, říká Sergej Kaliakin. Podepsal to genia, což absolutně nemohl udělat, překročil svou kompetenci. A podepsali to Černomyrdin, Strojev a Selezněv. Navíc ve skutečnosti nechtěli podepsat, ale byla jim položena otázka. Dobře, dohodli jsme se, ale kdo je garantem těchto dohod? Kdo je zodpovědný za to, že zítra to všechno nebudou všichni nazývat hloupým dopisem? Černomyrdinova odpověď zněla asi takto. Garantem bude velké a bratrské Rusko v osobě jeho nejvyšších vůdců. Spáchali jsme čin, nechali jsme nemocného Jelsina v Rusku, vůbec se nestává, že by všichni vůdci létali do jeden stát na jedno místo. A podpisy členů nejvyšší státní rada svazového státu zaručí dodržování těchto dohod. A Genadí Selezněv na tiskové konferenci téměř doslova zopakoval slova britského premiéra Chamberlaina, která řekl po mnichovské dohodě s Hitlerem, přinesli jsme mír. Proč to rusové udělali? Zde je jedna z verzí, hlavním důvodem pro Rusy byl strach z opakování moskevských událostí z roku 1993 v Bělorusku 240. Existuje však další návrh, umyslně zradili naši nejvyšší radu. No, nebáli se, že zůstanou blázny? Ne. Báli se něčeho úplně jiného. Báli se ztráty Lukašenka jako ručitele vlastních zájmů. Jak jsme později sami zjistili, někteří z nich měli podíly v BMZ, někteří měli zájmy Gazpromu a tak dále. Ukázalo se to až později. Potřebovali Lukašenka 241. Tato verze je zatím pouze odhadem, který nás posouvá daleko dopředu. V tématu, kterým doufám, zakončím tuto knihu: Past na myši. Vraťme se do oválného sálu, abychom se opět přesvědčili o režisérském umu našeho hrdiny a jeho umění budovat intriky. Není snadné zprostředkovat, co se vlastně v tu chvíli v oválném sále stalo. Nejvyšší rada připomínala rozvrácený úl, někdo zanevřel na Šareckého a Kaliakina, někdo nadával Lukašenkovi a vůdce pro prezidentské frakce souhlas Vladimir Konoplev pro všechny nečekaně vyzval své kolegy z frakce, aby nehlasovali pro ratifikaci noční dohody. Konoplev běhal po hale s mobilním telefonem, koordinoval, velel, vzpomíná Valerij Ščukin. Seděli jsme tam jako ovce. Konoplev bez urážky také není vůdce. Pokud můžete srovnávat, je jako velitel zbraně. A baterie do bitvy, on zbraň do bitvy. Nabít. Nabít. Velímu mobil duplikuje a je to. Zde jsou jeho funkce. Jako velitel zbraně. Spustit a velet. Naši vůdci frakcí sedí a čekají, nechtějí převzít odpovědnost. A ty prezidentské dostali příkaz, že bude lepší podpis narušit. Hlasovali jsme pro, ale oni už byli ve většině. Vladimír Konoplev 242 a netajil se tím, že příkaz k narušení ratifikace nedal on, ale jeho pán Lukašenko. To zaznamenali přítomní novináři v sále. Konoplev si přiložil mobil k uchu, chvíli poslouchal, šel do centra a zvedl telefon nad hlavu. Hele, nemluvím svým jménem, ale jménem. Baterie. Nevolit? Není těžké pochopit, proč Lukašenko vydal takový příkaz. Proč by se měl zavazovat k nějakým závazkům? ale jsou ručitelé, je s nimi dohoda. Lukašenko jim nehodlal převzít odpovědnost za porušení tohoto slova, bylo pro něj mnohem výhodnější svalit vinu na parlament. A Lukašenko osobně dorazí na nejvyšší radu a začne přesvědčovat poslance, aby podepsanou dohodu ratifikovali a bez přijetí dalších dokumentů. To byla past, do které se Šarecky a Kaliakin chytili. Podpisem noční dohody předpokládali, že v dopoledních hodinách budou moci svou ztrátu alespoň částečně neutralizovat přijetím vysvětlujícího usnesení o postupu při svolání ústavního shromáždění ATP. Lukašenko to okamžitě pochopil a zvolil jednoduchou taktiku. Vytrvale žádat parlament o ratifikaci smlouvy s vědomím, že bez přijetí dalších dokumentů by s tím poslanci nesouhlasili. Dohoda bude zmařena, ale zmařena nejím, ale jejich vinou. Bylo také jasné, že Jelsin ani jeho vyslanci se nebudou pouštět do žádných jemností a ani se nebudou snažit přijít na to, kdo vlastně ratifikaci narušuje. Myslím, že nyní by se mnoho poslanců chovalo jinak, věří Sergej Kaljakin. Ale pak? Konoplev křičí z pódia, nehlasujte pro tuto dohodu, žádá vás prezident a ani opozice nehlasuje. Opozice by sice měla působit opačně, ale i ona hlasuje tak, jak Lukašenko potřebuje, to je nelogicky jednoduché. Je to prostě nelogické, ale ve skutečnosti tam nebylo nic nelogického. A nechyběla chytře vystavěná intrika a lstivě promyšlený problém. Konoplev jakoby jménem šéfa nabádá, aby dohodu nepodpořil a ti, kteří jsou pro šéfa, hlasují proti. Lukašenko vyzývá k podpoře dohody a ti, kteří jsou proti Lukašenkovi, opět hlasují proti. A v tomto chaosu už vůdci frakcí nekontrolují situaci. V sále není nikdo, kdo by jako Gončar dokázal poslancům jasně a tvrdě vysvětlit, jakou hloupost dělají. Ani hloupost, politická sebevražda. Vy totiž nalákání do pasti na myši. V důsledku toho několik hlasů ke schválení nestačilo, vzpomíná Michal Pastukov. Načeš Lukašenko řekl, když nejvyšší rada dohodu neschválila, proč bych měl souhlasit s jejími podmínkami? Ani já neplním své povinnosti. Drže pasti na myši se zabouchly. Nebyla už parlamentní většina. A nebyl žádný parlament. Přestal existovat v okamžiku, kdy zmizela veškerá naděje na impeachment. Ústavní soud se vzdává ústavy. Michail Pastugov říká, Když jsme ráno přišli k ústavnímu soudu, abychom případ projednali, všichni účastníci procesu se již sešli. Mnoho soudců mělo na sobě talár. Valery Tignia se opozděl a přišel ve 2011 a řekl, naléhavě potřebujeme schůzku. Se zanícenýma očima a je cítit unaveně. To už jsme ale věděli, že noční dohoda byla podepsána. Tichynya nás s ním seznámila. Tragickým následkům se u nás podle něj podařilo předejít. Pod patronací ruských představitelů byla uzavřena dohoda, podle níž Lukašenko nebude trvat na povinném referendu o přijetí ústavy, poslanci stáhnou své podpisy, ústavní soud by v tomto případě tento případ zastavil. Všechno se zdá být čin Ale byla jediná otázka, kterou jsem položil Valerii Gurevichovi. A kdo vás vlastně zmocnil k podpisu takové smlouvy od ústavního soudu? Musíme se na tuto záležitost podívat. Jako řečník jsem měl zájem vidět věci až do konce. A řekli jsem, že bez ohledu na jakékoliv dohody bychom měli v této věci zahájit soudní jednání a zjistit, zda je podpis dokumentu o řešení sporu podkladem pro odložení procesu. Nasloucháme, říkají představitelům nejvyšší rady, kteří proces iniciovali, a zástupcům prezidenta, kteří přišli v plné síle. Přečteme si tuto dohodu, uvidíme, jak se k ní strany postaví a budeme v procesu pokračovat. Tikhinya řekla ne. Nesouhlasil a nechtěl o mém návrhu hlasovat. Navíc, když jsem začal naléhat, zavolal asistenta a řekl: Řekněte mi, že soud se odkládá na dvě hodiny kvůli tomu, že se změnily okolnosti. Když schůzka skončila, do Tikhiny vtrhli zuřiví představitelé Nejvyššího sovětu. Byli to poslanci Dobrovolsky, Kruševsky a Schukin. Co? Naše podpisy neodvoláváme. Musíte zvážit případ. Tikhynia jim ale začala vysvětlovat, že tato dohoda umožňuje vyhnout se krve a dosáhnout míru, byť jen špatného, ale míru a že ruští představitelé jsou zárukou toho, že bude možné vyhnout se válce mezi prezidentem a nejvyšší radou. Vyřešit konflikt mírovou cestou změnou ústavy prostřednictvím nejvyšší rady. Obecně platí, že rozhodnutí nepadlo ani ve dvě hodiny, protože od nejvyšší rady nic nepřišlo. Ale Tigenia zavolal Šareckému a řekl, kde je váš dopis? Kde je váš dopis, že stahujete podpisy? Nejzajímavější je, že dopis Šareckého, kde navrhoval uzavřít případ u ústavního soudu kvůli tomu, že řada poslanců odmítla podpis, přišel v pět hodin. Tikhynia nás okamžitě shromáždila. Ale šest soudců bylo neoblomných, proč bychom měli případ odložit? Nemáme k tomu důvod. A v tento den nebylo možné případ zastavit. Ale ztratilo se to nejdůležitější čas, promarnil se osudný den 22. listopadu, kdy měl ústavní soud všechny příležitosti, všechny důvody, aby se otázkou v poledne zabýval a vydal závěr, na který celá země čekala. Proč se Valery Tikhynia vzdal? Konec konců se vzdal, přestože už existovala nevyštěná dohoda skupiny vůdců Nejvyšší rady, pokud projde impeachment, budou vypsány předčasné volby a poslanci navrhnou Tikhina jako prezidentského kandidáta. Mnozí věřili, že taková dohoda inspiruje Tichina a dá odhodlání hlavnímu soudci státu. Za morální podporu byli demonstranti připraveni být ve dnevnoci v budově Ústavního soudu. Ticho bylo vyděšené. Bála jsem se, jak si dokážu představit, právě toho, že by lidé mohli přijít k soudu. Nejspíše jeho smutná zkušenost zapůsobila, když musel projít živou chodbou těch, kteří se schromáždili po neúspěchu srpnového puče na náměstí nezávislosti. A když on do nedávna tajemník ústředního výboru komunistické strany Běloruska šel po této chodbě a lidé ho nebyli, ne, ale bylo by lepší ho praštit, bylo by jednodušší, plivali na něj. A bojovníci BPF v čele s Věčeslavem Sivčikem otáhli Tigina, nemocného a zlomeného infarktem, potruce pryč od rozněvaného davu a on jen pokorně a spěšně mumlal slova vděčnosti. Bez lidí. Nejvyšší rada se s největší pravděpodobností také bála lidského prvku. Poslanci, stejně jako Tiginea, nebyli připraveni apelovat na lidi. Ale Lukašenko byl připraven kdykoliv apelovat na lidi, což ve skutečnosti udělal tím, že uspořádal referendum. A není pochyb o tom, že na jeho výzvu by se pak na náměstí skutečně mohli vydat davy lidí, jednoduše proto, že téměř nikdo nerozuměl tomu, co bylo řečeno. Nečetli ani současnou ústavu, ani ústavu ve znění prezidenta, která mimochodem ani nebyla předem zveřejněna, ani ústavu, kterou jako alternativu poslanci předložili k referendu. Obyčejným lidem bylo jedno, co bylo napsáno v těchto ústavách a na čí straně je pravda. Chtěli jednu věc, aby mohli žít v míru. A všechny tyto hádky na samém vrcholu, jak bylo vysvětleno, zasahovaly do života, zasahovaly do všech těchto nepochopitelných zúčtování v boji o moc. Lukašenko byl blíž, srozumitelnější, jednodušší, a kdyby je zavolal, byli by ho následovali a osobně porazili nejvyšší radu, viděli v ní zdroj hrojení 243. Ale nebylo to potřeba. Nejvyšší rada již byla připravena kapitulovat. Doba demokracie a trhu končila. Začala éra autonomie. To pochopil i premiér Michal Chiger a aniž by čekal na referendum, položil otázku přímo, buď bude referendum zrušeno, nebo odcházím. Ministr práce Aleksandr Sosnov připomíná. Zjistil jsem, že Chiger ráno, když přišel do práce, napsal rezignaci. Přiběhli ke mně s vytřeštěnýma očima, slyšeli si? Tady slyším. Zavolal jsem Higger a zeptal se po telefonu: Pravda, pravda. Mohu přijít, přijít. Hned jsem k němu přišel. Mluvil tak tiše, tak tiše, že to nebylo slyšet, všechno bylo odposloucháváno, jak se ukázalo. Dokonce na papír napsal, kdo s ním odejde. Řekl jsem mu, že nikdo kromě mě neodejde. Zaručuji. Tady zaručuji, že nikdo kromě mě. Sosnov měl pravdu. Měl mnohem delší politické zkušenosti a pochopil, že v takové situaci se úředníci nerozdělují se svými portfolii, zejména kolektivně. Ostatně nepodpořili Viktora Gončara. I když Sosnovu v názor nesdílí všichni členové té vlády. Když Higer rezignoval, mnoho ministrů tiše reptalo, proč s nimi nemluvil a oni by odešli. A platí člověk 5-7 by odešel. A tak to dopadlo, vzal jsem to a odešel. Tak jdi pryč, k čertu s tebou. Kdyby alespoň nějaká síla zbyla na organizaci, jinak prostě zabouchl dveře o 244. Zde Vasilij Leonov není zcela přesný. Sosnov pokračuje. Hygger uspořádal schůzku, na které se údajně dohodli, že spolu odejdou. Ale na té schůzce jsem nebyl, nikdo mě nepozval. Nebo to možná bylo prezidium kabinetu ministrů, které takové rozhodnutí v úzkém kruhu učinilo. Ale bez ohledu na to, kdo a jak se rozhodl, stejně rezignovali pouze Hygger a Sosnov, kteří se k němu přidali. Chigir by však, jak jeho kolegové pomlouvali, neodešel, kdyby nezjistil, že mu v novém složení vlády, která měla vzniknout po referendu, nemůže nic zářit. A všechny tyto hry se odehrávaly v kancelářích, mimo skutečný život a dokonce i od těch, kteří o něch nocí stáli na náměstí před budovou vlády, bez těch lidí, pro které by se teoreticky měla dělat politika. Lidé byli připraveni podpořit parlament, řekli, dejte nám právo, půjdeme do budovy vládního domu, říká Valerij Ščukin. Ale zdá se, že zbožňuje. Poradkyně mluvčího Valentina Sviackéa a novinářka Ljudmila Masliuková proti němu namítají. Bylo jich příliš málo, než aby je oslovili, nebyl to lid, ale strana Běloruské lidové fronty. Přivedli lidi na náměstí. A Šarecký křičel, nechte všechny jít. Vyšel na náměstí a řekl, žádám vás, abyste se rozešli. A přesto byli na náměstí před budovou vlády lidé. Sám jsem je viděl, byli ve službě nepřetržitě a nahrazovali se. Byla zima, ale každého, kdo budovu opustil, položili stejnou otázku: Nevzdají se poslanci? Přežijí? Co by mohli odpovědět? Jedna z žen vysvětlila: Vidíte, mám tři děti. Chci, aby vyrůstali v demokratické zemi. Chci, aby žili ve strachu jako moji rodiče. Dobře chápu, co tím myslela. Když jsem po všech těch šílených vigilích v parlamentu řekl své matce, co se děje, řekla: Ticho, zavři dveře. Úplně stejně se zachovala na konci Brežněvovo Andropovovy éry, když jsem si já, student a poté učitel ve škole, dovolil doma nahlas kritizovat vládu. Nyní v roce 1996 se její strach vrátil ne o sebe, ale o mě bála se. Stejně jako se tato mladá žena na náměstí nezávislosti bála o své ještě malé děti. Ale těch bylo málo. A nikdo je neslyšel. A masy poslušně uposlechli Lukašenkovi výzvy, šli volit. Nasypali je do volebních místností a věřili, že život bude ještě lepší. Nebo se to alespoň nezorší. Referendum už bylo v plném proudu, když se Šarecký rozhodl podepsat impeachment sám. Svolal tiskovou konferenci, aby to oznámil. Fejetonista novin témis Jurij Toporašev se zmateně zeptal. Ale proč jste nepodepsali obžalobu dříve? Opravdu nerozumíte? Šarecký byl rozhoščen. No, kdybych to udělal, nebyli bychom tu, myšleno sněmovna vlády, včera. A slyšel jako odpověď. Ale zítra tu nebudeš. Druhý den tam nebyli. Nebyl žádný parlament. Neexistovala žádná ústava. Nebylo co chránit. Tady jsme skončili. Výsledky referenda z 24. listopadu jsou známy. Předsedkyně ústřední volební komise Lidia Jermošina s upřímným a neskrývaným uspokojením oznámila, že prezident zvítězil. Tikhinia naplánovala zasedání ústavního soudu, aby zvážila otázku impeachmentu na úterý 26. listopadu, říká Michal Pastukov. V pondělí ústřední volební komise sčítala výsledky v přesčasech, v úterý se konalo jednání poslanců, kteří prezidenta podpořili. Myslím, že se sešli v 9 hodin, protože Tihinyho asistentka nám vklouzla pod dveře, když jsme projednávali dvoubodový návrh zákona o zamítnutí obžaloby u ústavního soudu. Zákon podepsal Aleksandr Lukašenko pravděpodobně jako Jermošina, s neskrývaným uspokojením. Bylo jasné, že současný ústavní soud zaniká a soudci museli odejít. Otázkou bylo, jak odejít, uznat zákonnost nezákonného referenda nebo neuznat. Komu napsat rezignační dopis nejvyšší radě podle zákonné ústavy nebo prezidentovi, který souhlasí s nezákonnou ústavou? Michal Pastugov pokračuje. Druhý den jsem se dozvěděl, že někdo z administrativy navrhl napsat rezignační dopis adresovaný prezidentovi a on mu vyhoví. V prezidentské administrativě se již připravuje rezignační dekret se všemi zárukami. Záruky pro odcházející soudce byly velmi významné 75 výdělku, různé benefity ATP. A zdálo se, že se taková vyhláška připravuje. Navíc ve stejných dnech byl do zprávy povolán místopředseda ústavního soudu Valerij Fadějev, aby tento dekret koordinoval. Někteří ze soudců proto napsali prohlášení adresované prezidentovi. Dne 2. prosince jsem napsal prohlášení adresované předsedovi Nejvyšší rady Šareckému, že nepovažuji za možné působit jako soudce ústavního soudu v podmínkách, kdy vstoupila nezákonně v platnost nová verze ústavy. Stejné prohlášení napsali Valery Tichinia a soudce Aleksandr Vaškevich. Tichinia ale udělal ještě jeden krok, který od něj nikdo nečekal. Možná když si vzpomněl na svůj věk, že mu podle zákona náleží do životní jistota ve výši 75% jeho služebního platu, požádal o rezignaci nejen na nezrušené předsednictvo nejvyšší rady, ale i na prezident. Kli jednal v souladu s novou verzí ústavy. Tato zdánlivá maličkost nakonec znamenala vítězství Lukašenka, který prostě potřeboval, aby právník Tikhin projevil poslušnost a pokoru. Ticho bylo sníženo. Byl jsem velmi překvapen, když jsem se dozvěděl, že Valerij Gurevič napsal nové prohlášení, říká Michal Pastukov již jménem prezidenta. A první, pokud vím, rezignoval a byl zbaven funkce. A soudce Grigory Vasilevič byl okamžitě jmenován úřadujícím předsedou ústavního soudu. Orgán, který měl střežit první ústavu suverénního běloruského státu, se tak ve skutečnosti sám zlikvidoval. Zároveň, jak vidíme, hrála důležitou roli otázka záruk materiálního blahobytu. Lukašenko vždy věděl, jak je to důležité, že materiální blahobyt by měl znepokojovat každého úředníka více než osud ústavy a všemožných svobod. Referendum udělalo čáru za existenci nejvyšší rady jako plnohodnotného orgánu státní moci. Sergej Kaliakin vzpomíná. Ano, po referendu nás prostě nepustili do budovy sněmovny vlády. Dalo se samozřejmě prorazit pěstmi, ale stejně by to nic nedalo. Poslanci nejsou militanti, jejich zbraně jsou úplně jiné, legitimita, přesvědčování. Ksi samozřejmě poslanci směli vzít osobní věci. Byl na ně žalostný pohled, když opouštěli budovu poraženého nejvyššího sovětu. Odnesli přikrývky a ohřívače připravené pro případ obrany nikým nenapadlého parlamentu. Vzali si s sebou tlusté příručky, ze kterých vytahovali znění pozměňovacích návrhů k zákonům. Důchodce upravující si brýle Stanislav Bogdankevič s kufříkem, který obsahoval jeho nevyzvednuté návrhy k daňovému řádu. Odešel a nadával na poražené vedení parlamentu neúspěšného běloruska havla Stanislava Šuškeviče. Poslanci se rozdělili. Někteří poslanci prostě z politiky odešli neznámokam. kam. Někteří zůstali věrní ústavě z roku 1994 a oznámili, že neuznávají výsledky referenda. V shromáždění tito poslanci s potěšením zjistili, že mezi nimi byla většina členů prezidia nejvyššího sovětu. A oznámili, že nejvyšší rada pokračuje v práci, přestože kvórum nestačí. Jakoby o to šlo. Zbývajících 110 poslanců Aleksandr Lukašenko svým dekretem uvedl do složení sněmovny reprezentantů vytvořené v souladu s novou ústavou. To neznamená, že se do sněmovny dostali jen lidé bez svědomí. Mnohé prý trápily pochybnosti. Liudmila Masliukova říká. Ráno se měla konat první schůze sněmovny reprezentantů ustavená po referendu. A přesto, jako by byly dveře otevřené, stále se tam můžete buď přidat, nebo zůstat s opozičníky. Jeden z poslanců, starší muž, bydlel v hotelu Minsk. A uprostřed noci se zvedne opět tato otázka, kde? Tam nebo tady? Předseda JZD nomenklatura, komouž sem, tam znovu usíná všichni polekaní s kamenem v srdci. A najednou v určitou chvíli zjistí, že šlape po třídě z směrem k bývalé budově dlouhé UV Komsomolu, kde měli mít první schůzku. Škrábe po třídě a bez kalhot. Najednou se zastaví, kde to jsem? Proč? proč nejsem oblečený? A běžel zpět do hotelu. Tak pro něj byla volba provedena v polodeliriu. K to byla učiněna volba pro mnoho lidových poslanců, kteří se vzdali lidu spolu s ústavou. Kapitola 4 Kdo je vinen? Nedělejte si starosti s Lukašenkem. Lukašenko vyhrál. To vítězství bylo zlomem nejen v jeho osobním osudu, ale i v historii celého našeho státu. Viděli jsme, jak se to stalo. Nyní zbývá pochopit, proč se tak stalo. Dnes by bylo nejjednodušší říci, Valery Tikhynia je vinen. Nebo Semyon Šarecký je vinen. Mnohem důležitější je ale pochopit, co se stalo, aniž bychom národní tragédii, kterou bylo referendum, redukovali na osobnosti. Dalo se tedy krizi z roku 1996 odvrátit? Asi ne. Šlo o víc než o hádku mezi poslanci a Alexandrem Lukašenkem. Nešlo o to, kdo zvítězí, ale o volbu cesty se u nás na nastolí nadvláda zákona a to uzná všechny subjekty politického procesu, nebo jeden ze subjektů tohoto procesu bude moci vládnout autokraticky, posouvat hranice načrtnuté zákonem. A oddělit je od sebe podle vlastního uvážení. Jak se Džine Hotabich v dětské pohádce ze sovětských časů vzdaloval a hýbal branami týmu Sekáč, který hrál spolu se svými soupeři z týmu Puk, až nikdo nedokázal říct, jaké bylo skóre ve fotbalovém zápase. Nevíme, co by se stalo se zemí, kdyby nejvyšší sovět vyhrál referendum. Příznivci prezidenta se domnívají, že by to bylo mnohem horší. Pravda, prezidentovi odpůrci stále tvrdí, že horší už to být nemůže. Protože Bělorusko je snad jedinou zemí na světě, která se hlásí k civilizaci, kde autokratická rozhodnutí hlavy státu, dekrety a vyhlášky nabývají vyšší síly než zákon. A celá pyramida státní moci, je všichni státní zaměstnanci, bez ohledu na to, jakou funkci zastávají, i když si uvědomují nedůslednost takové státní struktury, se těmto rozhodnutím podřizují. Proč se to tak stalo? Oga Abramová se soucitem, který je ženám vlastní, je připravena sdílet odpovědnost za to, co se stalo. Poslanci nezáleží na tom, že jsme byli vyprovokováni, jak se říká, provokují vás, ale nenechte se vyprovokovat, jsme byli první, kdo si dovolil porušit ústavu. Pokud pan prezident předložil návrh na změnu ústavy, pak jsme byli povinni tento návrh urychleně zvážit. Odmítli jsme to. Řekli, že návrh je nezákonný a nebudeme se jim zabývat, je to naše výsada a tím porušil postup. Nešlo však o technické porušení, postup je stanoven ústavně. O to naše porušení, které vyprovokovalo Lukašenka k rozhodné akci. Zjevná logická nekonzistence. Sporné chování nejvyšší rady nevyprovokovalo Lukašenkovi záměry, ale pouze mu rozvázalo ruce při realizaci jeho dalekosáhlých záměrů. No, ústava z roku 1994 měla k legislativní dokonalosti daleko. Nevysvětloval jasně prezidentské výsady. Na druhou stranu pravomoci nejvyšší rady nebyly jasně vysvětleny a vypadaly poněkud nevyváženě. Ústava například obsahovala normy, které umožňovaly parlamentu vyslovit nedůvěru vládě, odvolat prezidenta a rozpustit zastupitelstva zastupitelstva. Ale samotná nejvyšší rada se jakoby vymkla kontrole, nepodléhala rozpuštění, ustanovovala si volby. A když někteří z poslanců přestali chodit na schůze, jako tomu bylo v posledních šesti měsících nejvyššího sovětu 12. svolání, země se obecně ocitla bez zákonodárné moci, přestože poslanci nebyli odvoláni. A poslanci se chovali nescela ústavně. Jeden z autorů ústavy z roku 1994, nyní předseda Ústavního soudu Běloruské republiky, profesor Grigory Vasilevič, si stěžoval, stalo se téměř dobrým pravidlem nepovažovat ani návrhy předložené prezidentem za zákonodárnou iniciativu 245. Ponechme otázku, jak demokratické byly návrhy zákonu prezidenta. Z procedurálního hlediska mají Grigory Vasilevič a Olga Abramová nepochybně pravdu. Lukašenko, jednající pouze podle zákona, nemohl nic dělat s poslanci, kteří jeho iniciativy bojkotovali. Je zřejmé jak selhání ústavy z roku 1994, tak nesprávný postoj poslanců k Lukašenkovi. Je také jasné, že situaci bylo potřeba napravit. Samozřejmě nespůsobem, který k tomu zvolil Lukašenko. Aleksandr Lukašenko opakovaně prohlásil, že ústava z roku 1994 byla napsána pod jinou. Parlamentní většina nejvyššího sovětu 12. svolání ji skutečně vytvořila pod kebychem. Není pochyb o tom, že kebych by měl pravomocí v ní předepsaných dost, dokázal by jimi disponovat i bez války s parlamentem. A parlament by nešel do války s prezidentem, který je tradičně připraven na kompromis, tím spíše, že parlamentní většina vnímala Kebicha jako svého, sloužícího člověka, který se dostal do prezidentského křesla. A Lukašenka byl a je považován za povýšence náhodného člověka 246. Už nyní se najdou politici, kteří předpovídají její brzký pád 247. Ale Lukašenko není kebych. Přišel si pro moc a byl kompletní. Nešlo mu proto o kosmetické úpravy, ale o zásadní změnu ústavy. Nikdy se netajil svými úmysly, hned varoval, neboj se o Lukašenka. Lukašenko bude vládnout 12 let. A jak je vidět, nelhal. A to navzdory skutečnosti, že ústava z roku 1994 stanovila dvě funkční období, každé po pěti letech a nevíce 248. Úspěch v ekonomice proti ekonomice. Lukašenko však referendum vyhrál nejen díky administrativním prostředkům a zjevným manipulacím. Jeho vítězství souvisí především s ekonomickou situací v Bělorusku. Poslechněme si, co říká premiér Michal Chiger na celoběloruském lidovém schromáždění. Realizace cílů sociálně-ekonomického rozvoje pro rok 1996 umožnila za 9 měsíců zajistit růst hrubého domácího produktu o 1%, zvýšení průmyslové výroby o 2,6%. Objem zemědělské produkce za 9 měsíců činil 101,8 úrovně stejného období loňského roku. Vývoz se zvýšil o 17,5 Index spotřebitelských cen klesl z 5,6 v lednu na 1,8 v září. Uvedení obytných budov do provozu se za 9 měsíců zvýšilo o 65 249. Higer samozřejmě vystupoval jako premiér a přirozeně se snažil prezentovat práci vlády, v jejímž čele stál, v co nejpříznivějším světle. Navíc se stále naivně domníval, že referendu se lze vyhnout, pokud je prezident přesvědčen, že ho prostě není potřeba. Proč je politická krize, pokud se ekonomika vyvíjí minimálně, byť malá, ale růst hlavních ukazatelů je zřejmý, životní úroveň voličů alespoň nějak roste? Mimochodem rok 1996 se stává rokem maximálního zaměstnávání pracovníků ve stavebnictví, což znamená, že lidé mají peníze na nákup bytů. Proč riskovat tuto vznikající prosperitu? Je přece možné pokračovat v míru, bez hádek a konfrontací, společně budovat náš vlastní malý suverénní stát. Samozřejmě kvůli tomu zlému, ale světu mohl Chyger snímek mírně přikrášlit. Ale abyste mu uvěřili, musíte vidět, co se v tomto období v běloruské ekonomice skutečně stalo že ekonomika je úzce zpěta s tou ruskou, to je známá věc. Byla propojena tak těsně, že toto spojení lze přirovnat k pupeční šňůře, která spojuje miminko s tělem matky. Srpnový převrat roku 1991 fungoval jako porodní asistentka, ale porodní asistentka zapomněla přestřihnout pupeční šňůru, dítě vyrostlo jakoby odděleně, ale tělo matky dál dodávalo vše potřebné. První dva roky v Rusku byly extrémně těžké. Již v letech 1994 až 1995 však reformy ruské ekonomiky, prosazované tvrdou rukou Borise Jelsina, začaly dávat první výsledky. Ruská měna začala posilovat, ruský trh se ukázal jako solventní, levné a v celku konkurenceschopné běloruské zboží opět našlo své kupce. Rusko a Bělorusko se navíc dohodli na vytvoření společného celního prostoru a dokonce symbolicky zbourali hraniční sloupy na státní hranici. Rusko navíc mladému prezidentovi Velkory se odepsalo všechny dluhy, které zbyly po minulé vládě a nadále dodávalo energii za domácí ruské ceny. Růst ekonomiky ale nespůsobila jen přízeň Ruska vůči Bělorusům. Ale se pocítit i výsledky o něch nejistých, ale stále tržně orientovaných reform, které vláda Věčeslava Kebicha provedla v posledním roce své existence. Podepsal řadu vládních nařízení, která rozpoutala ruce podnikatelům. V prvním roce a půl své vlády Aleksandr Lukašenko nejenže tato rozhodnutí nezrušil, ale také umožnil vůdcům ekonomického bloku vlády jít stejným směrem. Na a půl roku stačilo k tomu, aby se ekonomika začala pomalu zotavovat. A první složení Lukašenkovy vlády bylo stále zaměřeno právě na transformace. Program prioritních opatření ke zlepšení ekonomiky byl nejen přijat, ale i realizován a byly nastíněny určité pozitivní posuny v ekonomice. Dokud si Lukašenko neuvědomil, že svoboda tržních vztahů omezí jeho zásahy do ekonomiky, upřímně tyto transformace podporoval. Proto státní aparát i část aktivních voličů chtěli referendum, protože doufali, že reformy budou pokračovat a prosperita poroste. To znamená, že Michal Chiger, který zaníceně prosazoval zamítnutí referenda, zajistil jeho úspěch všemi svými aktivitami jako předseda vlády. A pak Lukašenko využil práce obchodníků, aby ozničil vyhlídky na tržní reformy na mnoho příštích let. Vždy to však uměl využít a vyhodit jako nepotřebné. Neposlušnost se trestá. Jednou z nejzávažnějších vach na míse referenda byla skutečnost, že běloruská politická elita před Lukašenkovské generace nikdy neměla pocit, že je elitou. Každý je zvyklý, že jsou jen kolečka, že na nich nic nezávisí, vždy rozhoduje někdo jiný. Tady v tomto referendu bylo všechno hrubé, primitivní, s podílem na politické špíně, domnívá se Stanislav Šuškevič. Tady říkají, zavedeme takový systém, jaký si tato osvícená sračka zaslouží. Ukážu jim, kdo je schopen tady vládnout. Lukašenko ukázal. A dal osvícené sračky na správné místo, vodné podle názoru vítěze. Rozhodnutí činí pouze on a všichni ostatní jsou sluhové, na kterých závisí pouze míra přesnosti při provádění příkazu. Že vlastně nic nezávisí. Ale pokud na vás nic nezávisí, znamená to, že za nic nenesete odpovědnost. Byl to stav kolektivní nezodpovědnosti celého státního aparátu, kdy i ti manažeři, kteří věděli, co se děje, se ještě uklidňovali. Stejně by mi nepříslušelo odpovídat, vždyť jsem to nedělal rozhodnutí o referendu. Nejsem politik, ale jen státní úředník 250. V roce 1996 Aleksandr Lukašenko plně využil masového strachu úředníků ze ztráty zaměstnání. Věděl přesně, co dělá. Postavil se na jejich místo a uvědomil si, že mentalita se nezměnila od dob Sovětského svazu, kdy se neposlušnost vždy trestala víc než přímé porušení zákona. Věděl, jak všichni tito lidé váží svou vlastní budoucnost od mistra JZD po guvernéra a ministra. Ostatně s nejvyšší radou je vše jasné, Lukašenko s největší pravděpodobností zabouchne svého Lukašenka jako Jelsin v Rusku. A prezident ten zůstane. I kdyby na jednou referendum prohrál k impeachmentu nakonec nemusí dojít. Lukašenko má navíc podporu veřejnosti. Jak může šít proti lidem? Jediný obránce. A šli za Lukašenka a za lid, jako by si neuvědomovali, že jdou proti demokracii, proti demokracii jako principu výkonu své moci lidem chodili prý podle vůle lidu, ale vůbec nemyslet na lidi, ale jen na jejich vlastní osobní osud. Nedívat se do toho příliš daleko. Úředníci i poslanci samozřejmě viděli, že vše v historii referenda bylo špatné, nedemokratické a neodpovídalo ústavě ale byli vnitřně příliš slabí. Byl to Lukašenko, kdo jednal rezolutně, bez brzd, a oni se i v myšlenkách báli vybočit z pravidel, opustit ústavní pole, aby, nedej bože, nedávejte si důvod obvinovat se ze zneužití moci. A hlavně se báli oslovit lidi, báli se výjít na náměstí. A protože už neměli žádná masmédia, ochotně přenesli odpovědnost na voliče, opíraje se o pověstnou lidovou moudrost. Jako naši moudří lidé pochopí všechno. Ale lidé žili dobře podle svých představ a ani nerozuměli a nechtěli rozumět kvůli tomu, o čem byl celý ten povyk. Zy a důchody byly vypláceny včas a v plné výši a dokonce postupně rostly. Pokud to byla diktatura, pak nezasahovala do života, nějak živila rodinu, práci. Lidé byli plně zakořeněni v přesvědčení, že všechno, co se děje nahoře, je jen zúčtování o moc, nemohli tam něco sdílet a bránili našemu Lukašenkovi bránit svůj lid. Kapitola pátá. Pod tímto světem byste se neměli ohýbat. Nepřátelé všude kolem. Zbytkům poslanců 13. svolání se podařilo dosáhnout vítězství v jediné věci, skutečně upozornili všechny mezinárodní organizace na nezákonnost rozhodnutí přijatého v referendu o změně běloruské ústavy a prodloužení pravomocí Alexandra Lukašenka na dva roky. Díky plnohodnotnému monitorovacímu systému, který za podpory stran a veřejných organizací vytvořila hrstka nadšenců v čele s aktivisty Běloruské lidové fronty Vladimirem Anculevičem, Verou Chujko a Viktorem Ivaškevichem, se jim podařilo celému světu dokázat, že došlo k masivnímu porušování zákona. Nejvyšší rada dokonce nezaplatila účastníkům pozorování benzín, aby do Minsku přinesli kopie protokolu o četných přestupcích. Přesto byly protokoly přineseny a již uprostřed dne v budově sněmovny vlády bylo novinářům a diplomatům sděleno několik tisíc přestupků spáchaných při hlasování a sčítání hlasů 251. Celý svět kromě Ruska výsledky referenda neuznal. Rusko naopak nezacházelo do detailů, ale jen samolibě mávlo rukou, nestřílelo se, v ulicích nebyly tanky, žádný impeachment, no to je hezké. Na začátku stroje v nějak komunikoval s Šareckým, vzpomíná Valentina Svěckýja. A Šarecký se mu jednou pokusil říct do telefonu. A jak si prošel? Strojev se pokusil vysvětlit. No, nečekali jsme, že se z Lukašenka vyklube tak nečestný člověk. A pak Strojev jednoduše přestal odpovídat na hovory. Buď byl zaneprázdněn, pak něco jiného. A Šarecký mu přestal volat. Předseda Rady federace Igor Strojev si zjevně ani nemyslel, že by takové chování mohlo být nazýváno zradou. Obvyklá politická výhodnost vždy je moudřejší komunikovat s vítězi. Ruští vůdci tak převzali politickou odpovědnost za vše, čím pomohli svému strategickému partnerovi. Jejíž roli Lukašenko hrál a hraje, i když nyní nevždy úspěšně, Rusko nakonec vystřízlivělo a začalo kalkulovat, kolik to stojí strategické partnerství. K analýze důvodů takového chování majitelů Kremlu a obecně k historii vztahu našeho hrdiny s Ruskem se ale určitě vrátíme na konci knihy. A nyní se podívejme, jak se vyvíjel Lukašenku vztah k tomu, čemu se běžně říká mezinárodní společenství. Nejpřekvapivější je, že je to úplně stejné jako s vnitřním nepřítelem. Důvodem bylo, Západ neuznal výsledky referenda, které vyhlásila Lidia Jermošina a navždy zaujal čestné místo na seznamu Lukašenkových úhlavních nepřátel. Nyní Lukašenkovi nezbylo, než se pokusit tohoto nepřítele snížit, demonstrovat jeho naprosté selhání ve snaze ovlivnit hlavu běloruského státu. Lukašenko však dlouho před referendem začal demonstrovat svůj temperament a vyvolávat hádku, jako by vše dopředu předvídal. Celý svět šokovala zpráva o zničeném balonu se dvěma americkými důchodci v běloruském vzdušném prostoru. Ti nešťastníci se při mezinárodních soutěžích vymkli z kurzu. Přinutit piloty přistát bez zničení balonu nic nestálo a toto ničení nemělo smysl. Na jednu věc Lukašenkovu neochotu počítat s obecně uznávanými pravidly a záměry to hlasitě deklarovat. Navíc, jak noviny později informovali, všichni velitelé, kteří se rozhodli balon zničit, dostávají vděk od Lukašenka a přímý vykonavatel rozkazu dostává osobní ocenění v podobě náramkových hodinek. Možná to pochopí, ale samolibý západ nedokázal pochopit, že sestřelený balon nebyl náhodou. V roce 1996, ještě před vyhlášením referenda, se Západ pokusil dohodnout s Lukašenkem na pravidlech chování ve společném evropském domově. K jednání bylo rozhodnuto pozvat Lukašenka do Francie na oficiální návštěvu a roli vyjednavače sehrál francouzský prezident Jacques Chirac. Běloruská strana tuto návštěvu dlouho naléhavě požadovala. Rozhodnutí uspořádat ji bylo přijato bez nadšení v důsledku četných konzultací v Paříži 252. Dobře si vzpomínám na rozhovor s velvyslancem Claudem Jolifem, který mě informoval o možnosti takové návštěvy. Co myslíš? zeptala se Jolife, bude tato návštěva plodná? Chci říct, že prezident Chirac se pokusí prezidentu Lukašenkovi vysvětlit, co od něj Evropa očekává. Možná to pochopí? Myslím, že se mílíte, pane velvyslanče. Nemusíte být prorokem, abyste pochopili, Lukašenko se učí jen to, co se naučit chce. Bohužel se ukázalo, že jsem měl pravdu. O čem se museli přehnaně naivní Francouzi přesvědčit? Návštěva byla dostatečně slušná a to i na nejvyšší úrovni, a to i přesto, že došlo spíše k výměně monologů, zejména z běloruské strany, než ke skutečnému dialogu. To, je, co se běloruský prezident bavil na pikardické farmě, vypadá spokojený s jeho cestou a sebevědomě hlásí, že ho francouzská ústava inspirovala k reformě své vlastní. 253. Hlavním objevem, který Lukašenko učinil během své oficiální návštěvy Francie, je, že podle francouzské ústavy je prezident volen na sedm let. A jedním z argumentů ve prospěch referenda z roku 1996 byla potřeba přiblížit základní zákon Běloruska evropským standardům. Stojí za to se poté divit rozhoštění, s jakým vděčný student vnímal nespokojenost svých učitelů se vším, co se v Bělorusku dělo? Ostatně upřímně se chtěl naučit to, co považoval za nejlepší a hodné pozornosti. A když učitelé začali dávat na najevo nespokojenost s výsledky lekcí, které se naučil, se skandálem se rozhodl třídu opustit. Kam jdou? Země, jak vyplývá z četných Lukašenkových výpovědí, je jakýmsi uzavřeným prostorem, který je neustále něčím nebo někým ohrožován. Vše, co se toulá, plazí, létá do něj zvenčí, bez osobní dohody s hlavou státu, která tento prostor ovládá, je nepřítel 254. A pokud přiletí, udělejte s ním, jak by to mělo být s nepřítelem, znižte ho, položte na kolena, spusťte. A to tež by měl udělat každý, kdo ho neuznává, Lukašenka, úřady nebo nesouhlasí s příkazy, které zavádí. Lukašenko nemohl potrestat celý západ za odmítnutí výsledků referenda. Ale bylo možné snížit zmocněnce západních států, nechcete mě podporovat, tak vám dám lekci. A tak náměstek ministra zahraničí Běloruska Nikolaj Buzo řekl zástupcům řady ambasád USA, Litva, Francie, Polsko, Německo, že by měli okamžitě vyklidit svá venkovská sídla ve vesnici Drozdy u Minsku 255. Snažili se diplomaty přesvědčit, že kanalizaci ve vesnici je třeba opravit, že to všechno není nic jiného než dočasné nepohodlí. Velvyslanci souhlasili s tím, že snesou nepříjemnosti, protože rezidence byly pronajaty na dlouhou dobu a místo bylo velmi výhodné, v lesní zóně, ale také pět minut od centra Minsku. I když všichni chápali, že se vůbec nejedná o stoku, konflikt zpočátku probíhal pomalu. Nastal boj o výdrž, kdo dřív ztratí nervy. Dlouho bylo možné zapojit se do takového přetahování lanem, ale to nevyhovovalo Alexandru Lukašenkovi. Brány do rezidence amerického velvyslance byly zapečetěny, přístupové cesty rozkopány, voda, elektřina a telefonní spojení přerušeny. A následujícího dne velvyslanci Německa, Velké Británie, Francie a Itálie jménem všech zemí Evropské unie oznámili běloruským úřadům svůj záměr opustit Bělorusko na dobu neurčitou. Demarši se připojili Spojené státy, Litva, Lotyšsko a Polsko. Krize, která nemá ve světové diplomatické praxi obdoby, trvala půl roku, dokud si západní mocnosti neuvědomili nesmyslnost konfrontace a souhlasili s požadavkem běloruské strany na propuštění Drozdyho ovšem pouze za podmínky rovnoceného odškodnění. Nejdéle v dobrovolném exilu vydržel americký velvyslanec Daniel Speckhardt, ale nakonec se do Minsku vrátil. Žádný z běloruských představitelů neposkytl žádné rozumné vysvětlení toho, co se stalo projevech Alexandra Lukašenka se v různých dobách objevovaly náznaky, že západní diplomaté využívali blízkosti jeho letního sídla pro spravodajské účely. Není pochyb o tom, že důvody toho, co se stalo, jsou čistě psychologické. Lukašenko, který srovnává vůdce na různých úrovních s prasaty a tlačícími se u koryta moci, si nemůže dovolit mizernou diplomacii a dosahuje svého. Diplomaté jsou stále přesvědčeni, že Lukašenko si prostě zvolil ten nejdesnější způsob, jak demonstrovat svůj kůl celému světu. A konec konců předvedeno. Všichni jsou zpět, tak rostomilí. Teto komentuje tuto situaci spisovatel Evgení Budinas, který si podle opakovaného ujištění ministra Antonoviče vysloužil právo být považován za čestného diplomata Běloruska 256. Ujistil veřejnost o odchodu diplomatů, který hrozil přerušením diplomatických styků s téměř celým civilizovaným světem, Lukašenko řekl, kam jdou. Velké platy, vrátí se. Prokázal tak svou obvyklou každodenní logiku a znalost psychologie všedního dne nejen běloruského lidu, nejen svých vlastních podlézavých úředníků, kteří jsou vždy připraveni sklonit se pro výhody a platy, ale také mentalitu západních úředníků, kteří nejsou v těchto ukazatelích bolestně horší než naše. Vrátili se a nejednou se musel poslouchat jejich nářky nad výhodami, o které se kvůli tak absurdně zkrácené kadenci průměrně přišlo. Vždyť je to tady velvyslanec se vším služebnictvem, bezpečností, ctí a je tam obyčejný zaměstnanec, který je nucen jezdit do práce metrem. Lukašenko vyhrál. Více skandálů, méně skandálů. Tím ale věc neskončila. Nejlepší obrana je útok. Takový hanebný a malicherný skandál by měl být povýšen na úroveň principiálního skandálu. A uprostřed konfliktu se Lukašenko vydává na ekonomické fórum v Kranzmontano a s rozmyslem pro grandiozní skandál. Publikum bylo notoricky nepřátelské. Lukašenko ale klidně snáší, že on, prezident Evropské země, je nazýván diktátorem do očí. Je dokonce potěšen, protože tato urážka mu přijde hod. Je to skvělá příležitost obrátit se ani ne tak na Západ, ale na své vlastní poddané, autoritativně konec konců mezinárodní tribunu. Vyjádřete svou verzi toho, co se děje. Rezidence ambasády je území země, kterou velvyslanec zastupuje. Je nedotknutelná. Tyto civilizované normy jsme nikdy neporušili a ani je porušovat nebudeme. A to, že vás tu uvádějí v omyl, jako bychom se zmocnili území ambasád, je obyčejná lež. Ještě je o dočasném bydlení, o panských sídlech a chatách, ve kterých bydleli velvyslanci, kteří odešli na konzultace. Jste zavázáni k nedotknutelnosti majetku. Jejich nájemní doba tedy dávno vypršela, kromě zastoupení dvou států Ruska a Spojených států proto mají diplomaté těchto dvou států právo v drozdech zůstat. Všichni ostatní se přestěhují do nového pohodlného bydlení, které bylo postaveno na vlastní žádost v nejmódnější čtvrti Minsku 257. Žádná doba pro nájmu nevypršela a tak je znalým lidem jasné, že prezident Lukašenko prostě lže. Neze předpokládat, že všechny tyto, mírně řečeno, nepřesnosti byly z neznalosti. Lukašenko konec konců věděl, na co se ho na tiskové konferenci zeptají a poté, co obvinil západní novináře a organizátory for ze zaujatosti a dvojího metru ve vztahu k Bělorusku, šel záměrně do skandálu. Není náhoda, že během tiskové konference, která se konala v tvrdé formě, zdorovitě opustil halu a poté odjel s předstihem do Minsku. Jakékoliv sankce, které Evropa proti Bělorusku uvalí, nyní nebudou vykládány jako reakce na porušení vídeňské úmluvy ze strany běloruských úřadů, ale jako pomsta za zásadové postavení prezidenta v Kranzmontano. Pro Lukašenka konec konců není důležité, co si myslí Západ, ale to, co říkají jeho voliči někde v Pukoviči nebo Glubokoje. Co je naše? Nestydlivý? Jak je slavně dokončil? Neodeslání? Voliči z a Hlibokaje, kteří nejsou zatíženi znalostí diplomatických konvencí, vnímají Lukašenkovu hrubost jako něco přirozeného. Nechceš nás poznat? A čelíme vám ve špíně. Nepustíš nás dovnitř? A to bolí, potřebujeme to. Tak začala osobní izolace, ve které se Aleksandr Lukašenko po referendu v roce 1996 ocitl. Ale Lukašenko po ně realizoval zásadu Ludvíka 14. Stát jsem já a osobní izolace prezidenta se proměnila v to, že se celá republika ocitla v mezinárodní izolaci. V Evropě není uznávána a ve světě se s ní rozhodlo skamarádit jen pár diktátorských režimů 258. Nejmarkantnějším projevem izolace bylo trojnásobné rozhodnutí Evropské unie omezit vstup na území EU vysokým představitelům běloruského státu 259. Západ měl jedinou naději, Lukašenko je dočasný. Všichni prezidenti totiž přicházejí a odcházejí na konci jejich funkčního období. Naděje byla upřímně řečeno slabá. Západní politici, zvyklí na určitá pravidla hry, neměli tušení, s kým mají co dočinění. Lukašenko nezapadal do žádného obvyklého rámce. V určitém okamžiku prohlásil: Stalo se, dnes byl Lukašenko zvolen prezidentem v Bělorusku. Byl obdařen mocí a požadoval nejvyšší odpovědnost doslova za vše. Ale skončí to někdy, víš, 260. Zda to jeho posluchači pochopili, není známo. Sám to ale najednou pochopil a zděsil se. No, Lukašenko dosáhl nezměrné síly, ale nenekonečné. Při překreslování ústavy to nepředvídal. Tehdy v roce 1996 si myslel, že 12 let je hodně. A ukázalo se málo. Ukázalo se, že v tom, aby jeho moc byla nekonečná, mu nyní nebrání ani celá ústava, ale pouze jeden řádek, nevíce než dvě volební období. Konec první knihy. Tipy pro mládež. Generalisimus, kniha druhá. Třetí termín. Část první dům, který si postavil sám. Jakmile jsem se rozešel s prezidentskou administrativou, stal jsem se publicistou opoziční běloruská a gazeta, to znamená, že jsem se přidal ke kritikům Lukašenkovi politiky. Nebo spíše, jak se ukázalo, byl jsem v tomto táboře, když jsem ještě pracoval v administraci. A už vůbec ne proto, že jsem se tehdy Lukašenkovi snažil nějak ublížit a jednal proti němu, jen se moje představy o politice moci výrazně lišily od toho, co dělal nejvyšší nositel. Je třeba pracovat. To říkal Sinicin pokaždé, když jsem mu hlásil o dalším neštěstí, které nám padlo na hlavu po nové prezidentské improvizaci. Pracujeme, Leonide Georgieviči. Děláte špatnou práci. Co tím myslíš, špatný? Nepracuješ tak, jak bys měl. Tak jak by to mělo být? Tento Sinicin, jak se zdá, neznal sám sebe. Připravovaly se rozhovory a vystoupení. Dotazy na nejdůležitější otázky byly pravidelně kladeny na stůl jak samotnému Lukašenkovi, tak celému vedení administrativy. Sedm lidí, včetně technického personálu, celý štáb našeho vedení, oralo nepřetržitě. Jaké nároky? Pochopte, jste odpovědní za občanskou společnost. Kde je jeho podpora? Jakkoliv se to může zdát zvláštní, práce postupovala tímto směrem a bez jakéhokoliv pobízení ze strany Sinicina. Nikolaj Statkevič, předseda Běloruského svazu vojenského personálu, požádal o schůzku 261. Měl jedinou otázku. Zdá se Lukašenko suverenity? Ne, odpověděl jsem bez váhání. Pak ho podpoříme. Ostatní představitelé demokratického tábora však na pomoc mladé hlavě státu nijak nespěchali. Sám jsem zavolal předsedovi Sjednocené demokratické strany Běloruska Alexandru Dobrovolskému, abych domluvil schůzku. Pojďte do naší kanceláře, odpověděl Dobrovolský a uvedl adresu. Drazil jsem v dohodnutý čas. Jak se ukázalo na schůzi některého voleného orgánu ODPB, opatrný Dobrovolský se rozhodl hrát na jistotu a v zákulisí nevést žádná jednání. Se svědomitostí bývalého učitele školy jsem vyhrkl připravenou ty o nutnosti spolupráce, o tom, jak nová vláda potřebuje intelektuální podporu demokratů. Skepticky mě vyslechli, Dobrovolský mi poděkoval a slíbil po poradě se svými stranickými soudruhy, že zavolá. To bylo vše. Nová administrativa neměla stranám a veřejnosti co nabídnout, protože si sama zcela jasně nepředstavovala, co chce. Reformy bez demokracie lze provést pouze pomocí síly. Ale pokud chcete takto vládnout, tak co s tím má všechno tohle tlachání společného? Občanská společnost, veřejné mínění, podpora? Vezměte tanky na ulici jako Pinochet a reformujte ekonomiku. Sinicin zkušený v politice to nemohl pochopit ale musel vypočítat číslo, nemohl mi ani sobě přiznat, že budova státu, kterému vládne Lukašenka a G262, nemá s demokracií nic společného. Je třeba pracovat. Děláte špatnou práci Aleksandru Iosefoviči. Jak byste měli pracovat? Myslet si. Dali ti, myslíš? Potřebujete koncept. Přišel jsem na to. Nazval to dokonce konceptem přijatelné kritiky. Kritizovat úřady podle tohoto pojetí bylo možné, ale jen do určité míry. A konstruktivně. Dokonce jsem přišel na to, jak to naučit nestátní tisk. Ale jedny noviny měly publikovat ostré, ale nepřekračující hranice povoleného články typy, kritizující vládu a jakoby naznačující konstruktivní přístup k interpretaci jejich rozhodnutí. Takovými novinami by se mohly stát Beloruské a Delová je gazeta, která právě získávala autoritu. Spolupracovali na něm nejlepší novináři Jurij Drakogrust, Roman Jakovlevský, Aleksandr Starikevič. Ostrá, ale v celku adekvátní pozice novin svědčila o tom, že BDG se pro roli pro ní předurčenou docela hodí. Když jsme se potkali, vydavatel BDG Petr Marcev mi navrhl. Proč neskusíte něco takového napsat sami? Konec konců vy i já jsme oba, zdá se, filologové 263. Již můj první článek, publikovaný pod pseudonymem MZH, byl zuřivě projednáván v nejvyšší radě, protože jsem v něm jemně nadával Lukašenkovi a valil jsem se na parlament. Samozřejmě, že skříňový zvuk mého pseudonymu způsobil zvláštní zuřivost. Sinicin okamžitě zavolal. Poslyš, jaký pisálek se tam objevil? Šel jsem dovnitř a vše upřímně vysvětlil. Podívej, fedu to, dokončíš hru. Sinicin zjevně neměl v úmyslu být spolupachateli mého projektu. Dědek už dal rozkaz zjistit, kdo tam byl tak statečný. Otče vysvětlím Leonide Georgieviči. Druhý den jsem podal zprávu Lukašenkovi o práci administrativy. Také informoval o svém konceptu. Mlčel pouze o svém autorství. Chápu, o Lukašenko stvárnil naprostou schovývavost, jako vždy, když už se rozhodl a s člověkem skoncoval. Pojďme se podívat, co se stane. O dva týdny později, když Viktor Gonča rezignoval na svůj post ve velkém měřítku, koncept, zdálo se mi, fungoval. Komentář říkal, že potr se dopustil hlouposti a co je horší, chyby. Že potřebuje pracovat na pomoci prezidentovi kvůli reformám, kvůli demokracii a hospodářskému rozvoji. Po BDG téměř celý nestátní tisk odsoudil Honcharovu rezignaci jako na povel, což jsem já hrdě sehlásil k Lukašenkovi. Opět bez jediného slova o jeho autorství. Jak teď chápu, už věděl, kdo je autor a čekal na uznání ode mě. Byl jsem ale neskušený úředník, který sněl o politice a své nezávislé roli v ní. Minimálně o samostatné práci na vašem webu. Zdálo se mi, že všichni děláme společnou věc, směřujeme stát k demokracii a měli bychom si věřit, radovat se z rozmanitosti hodnocení a úsudků, plurality názorů a svobody projevu. A Marcev a všichni novináři, se kterými jsem mluvil, v tom viděli svůj úkol. A Lukašenko se nám zpočátku jevil jako docela nadějný garant demokratického vývoje země, vždyť se dostal k moci z opozice a měl by mít zájem na podpoře nových myšlenek ve společnosti na zvyšování počtu svých politických spolupracovníků. Nyní o deset let později vidím všechnu naivitu a neopodstatněnost těchto očekávání. Pochopil jsem to před cynicinem jen proto, že jsem ve službě spadl do nadstavby, dohlížel jsem na ideologii. Upřímně jsme zamýšleli postavit novou budovu a synicin, marcev, úředníci a novináři všichni společně, i když různými způsoby. A společně vymysleli, co by to mělo být. Ale nebyli jsme potřeba. V tomto státě už byl architekt. A na rozdíl od nás se o jeho designu už rozhodl. Kapitola první. S nejlepšími úmysly. Proč je potřeba energie? Referendum a ústavní reforma z roku 1996 právně poskytly možnost vybudovat stát podle Lukašenka. Podle ústavy, kterou přijala většina obyvatelstva, získal plnou moc. Nyní mohl realizovat vše, co bylo v plánu. Ale jaký byl záměr? Byl tam záměr? Věděl náš hrdina, proč potřebuje moc? Byly na něm Lukašenkovi nějaké záměry, jeho vlastní představy o tom, co je dobré a co špatné. Lionid Sinicin svědčí. Bylo prvotní pochopení toho, co jsme od vlády chtěli? Na začátku bylo jen jasné vědomí, že je třeba vzít moc, že je bez vlastníka. Byl tam pocit jakéhosi osudu a jasné pochopení toho, jak udělat revoluci. Byla to opravdu revoluce. Ostatně moc ve skutečnosti převzala velmi malá skupina lidí, k jejich spočítání by stačily prsty jedné ruky. Nejtěžší je ráno po vítězství. Tedy se zjevně probudilo nějaké porozumění. Sinicin opakuje Pítr Kravčenko. Lukašenko nikdy neměl žádné jasné, koherentní představy o modelu státu, o vektoru rozvoje. Je přirozeným intuicionistou, intuitivně uchopuje myšlenky, které jsou mezi lidmi slyšené a oblíbené. Jako politik se nenarodil na platformě Nejvyšší rady, i když se to často říká. Jako politik se narodil v školských lázních, kde nahý s umyvadlem poslouchal poloopilé muže, kteří řezali luno pravdy a dostával potřebný náboj informací o tom, jak lidé žijí, s čím jsou nespokojeni. Zapoté šel na pódium parlamentu a rozřezal tuto lázeňskou lůno pravdy parketovým politikům Minsku a Moskvy. To co lidé chtěli slyšet. Když se stal prezidentem, zůstal stejným intuitivním populistou. O eklekticismu jeho ekonomického výhledu jsme již mluvili. Myšlenky trhu upřímně nevnímal jako člověku skrz na sovětské, ještě brežněvovské časy mu byl samozřejmě nejbližší socialismus lidskou tváří. Jaké jsou rysy této sociálně politické struktury? Především je to dodržování sovětských minimálních standardů v oblasti sociálních záruk. Zavedli jsme sociální standardy. Co to je? Zavedli jsme bar na úrovni sovětských časů, že vše uděláme na úkor rozpočtu, jak říkáte, zadarmo 264. Lukašenko shrnul svou sociální politiku přesně do pěti slov, lidé potřebují šálek a škvarek. Zemřek je lepší neříkat 265. Použitím starého běloruského přísloví o hrnku se škvarky samozřejmě nemyslel, že by se strava Bělorusů omezovala pouze na toto. Ale zavázal se poskytnout základ blahobytu, v jeho chápání Bělorusové nebudou jíst bohatě, ale spokojeně 266. Tomu je nutné poskytnout každému Bělorusovi práci, placenou, i když minimálně, ale pravidelně. Kdo chce dnes pracovat, může pracovat o to usilovat živit rodinu, živit se má u nás stále působiště. Když člověk ví, že každé ráno přijde do práce a dostane plat, ale jak vidíte, u nás je tento problém již odstraněn, i když samozřejmě mzdy určitých kategorií lidí chtějí být vyšší, ale přesto u mest není takový problém, který existoval i před třemi lety u nás díky rozvoji ekonomiky 267. Není třeba vydělávat hodně, hlavní věcí je dostávat to pravidelně, zaručeně, jako za sovětských časů. Podpora obyčejných lidí pro takovou politiku je zaručena. Pokud jde o západní úroveň, kdy specialista vydělá za hodinu tolik, co od nás za měsíc, pak se nemusíte bát. Lukašenko dobře chápe, že bohatství někoho jiného vždy vzbuzuje závist mezi nucenými a dokonce žil skromně. Od samého počátku byl a zůstává vůdcem většiny, pro kterou je stabilní minimum ideálem blahobytu. Jak zavést tuto sovětskou nivelizaci alespoň po troškách, ale pro všechny a zajistit pocit skromného blaha, pokud v malém státě se zaostalou ekonomikou nejsou peníze na sociální programy, které jsou ve vyspělé společnosti obvykle určeny ke zmírnění problémů nerovnosti. S hrnkem obecně je vše jednoduché. Vývodky v Bělorusku jsou téměř nejnižší na světě. Rozpočet to příliš neochuzuje, doplňuje se kvůli množství vypitého alkoholu. Taková cenová politika a starost o veselou náladu voličů vedly k tomu, že v uplynulém 2003 AF. F bylo spotřebováno téměř 52 litrů alkoholu na každého obyvatele Běloruska, VČ. Staří lidé a miminka. 25 krát vyšší než doporučená norma lékaři, 268. A co ta skvarka? Také není příliš obtížné, mimochodem, a není to nové přerozdělit 269. Odebrat bohatým, kteří už něco vydělali, a rozdávat všem. Dokud nebude válka. Každý běloruský obchodník ví, že nejstrašnější vydírání z podnikání není vydírání od vyděračských gangsterů ani úplatky od vyděračských úředníků. Jde o dobrovolně povinné srážky, které je nucen provádět na úkor sociálních programů. Na dětský vánoční stromeček, výsev v terénní úpravě intravilánu, na vyasfaltování vjezdu do místního finančního úřadu nebo sportovišť. Výše rekvizit závisí na velikosti podniku, malý podnikatel bude nucen zaplnit kluziště v centru města, velký, dovybavit stadion, velmi velký, postavit ledový palác nebo stadion. Lukašenko, pokračovatel sovětských tradic, vzpomeňme, jak šéf Mogilevského regionálního zemědělského průmyslu Jevsi Kornejev pomáhal státní farmě Gorodec, vnucoval záštitu nad zaostávajícími JZD všem velkým firmám, dokonce i komerčním bankám. Požadovala od nich pomoc nejen finanční, ale i fyzickou, až po odjezd všech zaměstnanců na sklizeň. Nyní zašel ještě dále. Bylo navrženo nejen vzít zanedbané farmy do péče, ale vykoupit je spolu s dluhy a nejedno, ale dvě nebo tři vypálená JZD. Zničené farmy jsem uvalil na akvabelu a další soukromé obchodníky a průmyslové podniky. Jste to vy, kdo nenápadně říká nízkopříjmový. Neexistuje žádná ziskovost, je to s mínusem, to jsou zničené podniky. Ale lidé tam chtějí žít a dostat zaplaceno 270. A pokud to lidé chtějí, měl by jim to hodný strýc dát bez ohledu na to, načí náklady. O tom, jak lidé zároveň chtějí pracovat a zdá vůbec pracovat chtějí, nemůže být řeč. Celou jeho myšlenkou bylo nakrmit lidi, říká Líjonec Sinicin. Lidé se nemohou a nechtějí živit sami. Proto ti, kteří vydělali, jsou nuceni se živit. Samozřejmě jménem prezidenta, který zázrak provedl. Snad nejvýznamnějším z takto uskutečněných zázraků byl boom bytové výstavby. Nebyl to Lukašenkův vlastní nápad. Ještě během předvolební kampaně to navrhoval Sinicin jako jednu z bruslí, na kterých bylo možné kebycha předjet a teoreticky doložil profesor Piotr Kapitula. A oni obecně nepřišli s ničím novým, ale pouze zobecnili a přijali známou zkušenost Nikity Chruščova. Stavělo se bydlení. V každém JZD byl vedoucí odpovědný za stavbu vlastní hlavy. Stavební projekty na zaostávajících farmách se staly bolestmi hlavy pro podnikatele, kteří je hlídali. Belarus Bank, největší banka v zemi, byla nucena poskytovat zvýhodněné úvěry na výstavbu mladým rodinám. Vzhledem k tomu, že finanční stabilita banky byla založena na vkladech bohatých a fondech silných podniků, šlo vlastně také o přerozdělování. Prostředky vydělané některými byly převedeny za zvýhodněných podmínek jiným. Nefér? Ale je to nespravedlivé pouze z pohledu bohatých a čechtající se bankéřů. A z pohledu dobrého suveréna, kterým se Lukašenko neustále cítí, by měl být každý buď špatný nebo dobrý, ale stejný. Nikdo lépe než on nevěděl, kdy komu a co má být odebráno a komu hodit dáreček, aby lid byl spokojený se svým vládcem, chudí pochopili, kdo se o ně stará a odpůrci, kteří mají co dočinění, 271. Navíc Lukašenko přerozdělil rozpočet ve prospěch seniorů, důchodců. A ukázalo se, že jde o nepřirozenou situaci přerozdělování bohatství ve prospěch minulosti, nikoli budoucnosti. Důchodci podporují nezaměstnané děti 272. V praxi přerozdělování nejsou slevy poskytovány nikomu, dokonce ani zahraničním investorům, kteří se snaží investovat do rekonstrukce běloruských podniků. Nejskandálním příkladem je pokus přinutit ruskou pivovarnickou společnost Baltika financovat stavbu dalšího ledového paláce. Baltika odmítla, za což ztratila možnost získat běloruský pivovar Krynica. Mimochodem už jsem investoval peníze. Tak vypadá program sociální spravedlnosti. A musím říci, že Lukašenko dosáhl téměř bezpodmínečného uznání tohoto programu ze strany obyčejných lidí. Bělorusko je dnes zemí, kde nikdo neumírá hlady, kde je každému poskytnuta alespoň nějaká lékařská pomoc. Zde má každý zaručenou práci, byť ne ve své specializaci, byť s minimálním, ale pravidelným platem, i když to nemá nic společného s objemem výroby a společenskou potřebou jeho produktů. Před 15 lety MTZ vyráběla 100 000 traktorů ročně. Nyní se výroba snížila téměř pětinásobně a počet zaměstnanců se téměř nesnížil. Samozřejmě nelze stavitelům traktorů říkat povaleči, ale je zde skrytá nezaměstnanost. Nejprosperující závod na výrobu traktorů v Minsku zde navíc není zdaleka jediným příkladem 273. Nejsou tu žádní oligarchové a superboháči a pokud ano, tak jen velmi málo a nedávají na odiv své bohatství, ale téměř žádní absolutní žebráci každopádně nejsou nápadné jako na moskevských nádražích. Stát určuje a stanoví životní minimum, stát je poskytuje. Pravda, jak sám Lukašenko přiznává, na úrovni roku 1990. Loni byla překročena předkrizová úroveň z roku 1990274, nejefektivnější z hlediska ekonomických ukazatelů sovětské éry, z hlediska průmyslové výroby, spotřebního zboží, reálných peněžních příjmů obyvatelstva a dalších ukazatelů 275. Zdálo by se, že společenský ideál, který se dlouho formoval v hlavách většiny běloruských voličů, kteří volí Lukašenka, je v praxi realizován. Tento ideální či spíše idealizovaný obraz země navíc masmédia nadále aktivně a vytrvale vnášejí do myslí občanů. Jakékoliv srovnání se obrací ve prospěch Běloruska, protože zdejší život není srovnáván s Německem nebo Belgií, ale s Ruskem a Ukrajinou. A to ani se skutečným Ruskem a skutečnou Ukrajinou, kde různí lidé na různých místech žijí různě. A s obrázkem, který je vidět každý den v televizi, řekněme, že Rusko se jeví jako země neustálých hladovek, stávek, nevyplácení důchodů a mest, katastrof, výbuchů, teroristických útoků a dalších neštěstí. A to vše na pozadí jídla, pití, nestydatě šik a nadávající ruský pop. Vinu za všechno samozřejmě nese nešikovné ruské vedení a nesprávně zvolený kurz tržních reform, které ve svém důsledku přivedly Rusko ke gangsterskému kapitalismu. Při srovnání tohoto videa s tím, jak běloruská televize ukazuje jejich vlastní zemi, byla samozřejmě většina přesvědčena o správnosti Lukašenka zvoleného kurzu. Protože se zdá, že Bělorusko je rezervou bezmračného klidu a relativní sitosti. I když se v konkrétní rodině konkrétního člověka něco nedaří, neznamená to, že jsou všichni špatní. Zbytek, soudě podle obrázků, je velmi dobrý. A to znamená, že on sám se brzy zlepší. Dokud nebude válka. Moje matka blahé paměti měla kdysi na mysli jednu věc, aby nebyla válka, říká Valery Krugovoj. Je to noční můra, 60 let po válce na to můžete jen myslet, ale bohužel se z toho nedostaneme. Tito lidé si mysleli, že ano. Moje matka se potřebovala takhle umít 276, aby řekla, že Lukašenko je darebák. A kdyby to neudělali mě osobně, řekla by ano, malý důchod ano, ne všechno je dobré. Ale je jasné, že člověk chce a snaží se, abychom neměli válku. Všeobjímající sen a hlavní každodenní touha historicky trpících lidí je vyjádřena sloganem povzdechem, kdyby nebyla válka. A to, že všude je válka a v Bělorusku je klid 277, je kladen na hlavní zásluhy našeho hrdiny. Klid. A i když nepříliš uspokojující, ale netak hladový, aby kvůli tomu něco změnil. A přitom nikdo ani neví, že právě taková politika, beroucí lidem jakoukoliv tvůrčí iniciativu, dovedla SSSR k úplné ekonomické stagnaci a nakonec i ke kolapsu 278. Ale aby byl takový život akceptován jako ideál a oceněn, když ne všemi, tak alespoň většinou, musí být lidé přesvědčeni, že lepší už být nemůže. A to vše samozřejmě díky vláci, bez jehož moudrosti a bez jehož víry by takový úspěch nebyl možný. Kapitola 2 Ikona a portrét Musím být zvažován v refrakci. Můj přítel mi řekl, že po referendu v roce 1996 jeho postarší teta, která žije v centru okresu, přesunula do červeného rohu ikonu z tváří velké mučednice Barbory a pověsila vedle ní portrét Alexandra Lukašenka. A několik let po sobě se vroucně modlila a věřila, že nebeský přímluvce a pozemský přímluvce jí prodlouží život a nedovolí jí a jejím blízkým zemřít hlady. Vytvoření systému, ve kterém by mohl po Ludvíkovi 14 opakovat, stát sem já, Aleksandr Lukašenko, jako každý diktátor, je nucen zboštit svou vlastní osobnost. Zde ale narazil na velký problém. Profesor Genadij Gruševoj říká: Obvykle diktátor spoléhá na nějaký druh ideologie. Například Stalin mohl dělat cokoliv, protože Stalin nebyl ani tak zosobněním osobnosti, jako spíše ideologie. Říká se, že sám o sobě je stejný člověk jako všichni ostatní jen má nejblíže k velké myšlence. A jeho osobnost tuto myšlenku stělesňuje, takže v něj všichni posvátně věřili. Lukašenko ale v zásadě nemůže hlásat žádnou vysokou ideologii, kromě primitivní ideologie vlastního sebeprosazení na pozadí chudoby, kterou jeho podaní považují za dobrodiní. Na jednom semináři jsem náhodou zaslechl, jak jeden ze zástupců oficiálních institucí řekl, kluci, Lukašenko stělesňuje běloruskou ideologii. Nemáme lukašismus jako ideologii, ale pouze portrét Lukašenka. Nejčastěji se žijící vůdce prolašuje za následníka činu zesnulého vůdce, čímž poskytuje jakoby ideologickou legitimitu jeho režimu. Tentýž Stalin měl předchůdce Lenina, který, aby mohl sloužit jako symbol nepomíjivosti myšlenky, nebyl pohřben jako člověk, ale byl umístěn v mauzoleu. Když Lukašenko mluví o sobě ve třetí osobě, zdá se, že se na sebe dívá zvenčí a hodnotí jednání někoho jiného prezidenta. Vůdce, dokonce i auta, musí být zvažován ve vztahu ke konkrétní situaci na konkrétní akce. No, co je prezident? Prezident je stroj. Za deset let se této definice nemůžu zbavit. 279. Lukašenko neměl žádného předchůdce. Nesamozřejmě mohl použít jméno jediného komunistického vůdce sovětského běloruska Petra Mašerova, mytologizovaného po jeho tragické smrti při autonehodě. Ale Mašerov žil příliš nedávno a byli tací, kteří mohli spochybnit Lukašenkovo právo na politické použití jeho jména Hrodina, bývalí spolupracovníci. Nakonec Lukašenka říká, že nerestauruje staré, ale staví nové. Proto nemůže existovat žádný předchůdce. V novém náboženství je on sám zároveň mesiášem i předchůdcem. A jeho portréty v Červeném rohu nejsou fotografiemi pouhého smrtelníka, jednoho z politiků přicházejících a odcházejících, ale obrazem člověka, který je symbolem dobra a spravedlnosti. Stalin se stále zakrýval komunistickou ideologií. Lukašenko šel dále a vše zjednodušil. Pod ní se vytváří domácká ekonomická ideologie. Zde je jeho logika jako vždy velmi prostá. Vím, co je třeba udělat, musím být poslušný, abyste mě poslouchali, musíte mě proměnit modlu, musíte ke mně vyvinout obdiv. Mé portréty jsou potřeba všude, ne proto, abych si v nich liboval, ale proto, aby ve mě věřili, modlili se za mě, aby mě bezpodmínečně následovali. Sám Lukašenko přiznává, a je třeba přivést stejného studenta k závěru, že nebýt prezidenta sotva by seděl v lavici na univerzitě. Pokud se tato pravda přinese naší mládeži, tak alespoň nebudou chodit po ulici s oranžovými vlajkami 280. Se stavbou nového ale není vše zdaleka jednoduché. Zde je Lukašenko zjevně s božným přáním. Lukašenko má všechny své hodnoty v sovětské minulosti, říká Liony Cynicin. Mění minulost v nový idol. To je vidět na všem. Především tím, jak se snaží vrátit do našich životů normy, zákony, řády minulosti, které si idealizoval. Zdá se, že je znechucen dobou, ve které žije. A na tomto základě se snaží pro sebe vytvořit novou ideologii. Tato ideologie je ale obrácená. Uvízl v minulosti. A zpomaluje společnost natolik, že úplně usnula. A Lukašenko je s tím spokojený, protože udržet se u moci ve spící společnosti je nejsnazší, pokud ovšem budete živit jeho ospalý, doutnající stát na úkor bohatých, na úkor sousedního Ruska. Rubna má v běloruštině. Že moc je odebrána, nepřítel je zlomen. Ale neznamená, že Lukašenkovi nic nehrozí. Potřebujeme zakopat, musíme posílit bašty. Který? Místní rodinné, národní, státní. To znamená, že je potřeba vymyslet nějaký ideologický obal, ospravedlnit režim a aby měl režim budoucnost. Ideologie přece musí po něčem volat. To je systém mýtů, systém romantických názorů, nakonec systém sociálně-filosofických kategorií 281. Lukašenko, ostatně je to věčný politický instruktor, na to neustále vzpomíná. Zde je to, co říká ve svém projevu o problémech ideologie. Dovolte mi, abych vám dal poslední příklad. Nikdo, dokonce ani já dobře znám Irák, jsem si na začátku války nemyslel, že Iráčané vydrží dodnes. A pro Američany a tzv. okupační koalici je stále neznámé, jak vše skončí. Proč se to stalo? Arabové dejím Bůh život nejsou válečníci, to nejsou Čečenci. Pamatujete si, jak bojovali na Sinajském poloostrově? Jakmile bylo 12 hodin nebo kolik hodin tam bylo, všichni odešli a modlili se a byli vzati holýma rukama. A podívejte se, co udělala státní ideologie. Bráníme naši zemi, nevzdáme se okupantům, budeme chránit našeho sadáma, na tom je založena ideologie posledních měsíců. Tato ideologická, přiznejme si, indoktrinace dnes zachraňuje Irák 282. A v Bělorusku se objevili komisaři zaměstnanci tzv. ideologické vertikály. Navíc jsou povoláni nehlásat univerzální hodnoty, ale zdůvodňovat správnost cesty a politickou nealternativnost člověka, který si tuto cestu zvolil. Jsme svědky ideologizace všech sfér života, od školství až po zdravotnictví. I v nemocnici vám místní rozhlas přesně připomene, kdo se stará o vaše zdraví a zakazuje kouření a porušování denního režimu. Portréty prezidenta na stolech úředníků, v kalendářích, na zdi v každé třídě, na první stránce v každém diáři. Dříve tu byla kudrnatá hlava malého Voloti Ulianova, nyní je to kníratá tvář dospělého strýce. Ale to nestačí. Na státních i nestátních univerzitách se urychleně zavádí kurz státní ideologie. V podnicích a na krajských úřadech jsou vytvářeny speciální informační skupiny. Jakýkoliv sebemenší úspěch, přirozený v každém normálním státě, je politickými informátory prezentován jako jedinečný výdobytek režimu. A stejně nestačí to, je to špatné, není to zásadní. Lukašenko chápe, že nikdo kromě něj osobně není schopen vytvořit ideologii, kterou potřebuje. Mnohokrát se pokusili pro tyto účely využít naši slavnou armádu lékařů a kandidátů věd, vědecké instituce a univerzity. Návrhů i ve formě solidních monografií bylo mnoho. Ale se srkli se na dvě, relativně vzato, vzorce, dělejme to jako na západě, nebo vraťme se k sovětské praxi. Naše ideologická centrála, prezidentská administrativa, se také ukázala jako zcela neudržitelná. Porady, úkoly, týmy autorů, zprávy a nakonec nic. Stejný formalismus 283. Toto zátěž musíte vzít na sebe. Za těchto podmínek musela hlava státu vzít vše na sebe a vycházet ze života, nikoli z teorie, položit základy běloruské nezávislé státnosti s myšlenkami, které zrodili a trpí náš lid 284. Opravdu, kde, v jaké knize se lze dočíst vše o běloruské státní ideologii? Hodně jsem o tom přemýšlel. Nejjednodušší způsob by bylo vydat nějakou knihu, řekněme prezident, a předepsat její studium jako hlavní zdroj moudrosti. Navíc je tu čerstvý příklad již v běloruském jazyce, a to je dobře, vyšla kniha Ruknama od hlavy Turkmenistánu, která má vše, historii Turkmenů i návod, jak vést domácnost, jak porodit a tak dále, 285. Lukašenko se tak stává jak nejvyšším ideologem Běloruska, tak hlavním vůdcem každodenní propagandistické kampaně. Zde otevírá novou stanici metra. Zde je na premiéře filmu Enastejža Sluckéja nezáleží na tom, že mnozí vnímají pásku jako patetický film. Zde prezident podniká svou první cestu autobusem navrženým konstruktéry Minského automobilového závodu. Zde navštíví výstavu, jejímž hlavním exponátem je největší tapiserie, která zobrazuje významné osobnosti 20. století, včetně Lukašenka AG. Čí jsou oslnivé od skromného, pracovitého, všudy přítomného a vševědoucího prezidenta. Na rozdíl od Turkmen vašeho porod samozřejmě neučí 286, ale jinak malý rozdíl. Obyčejní lidé by měli vědět, že Aleksandr Lukašenko byl a zůstává jediným dobrodincem Bělorusů. Přiznává důchody a dávky, staví lázně a pokrývá střechy. Bez něj by nefungovaly školy a nemocnice, nevyhráli by sportovci, nejezdili by vlaky, nesklízelo by se obilí. Od každého bratra z každých novin, z každé televizní zprávy se lidé dozvídají, jaké mají štěstí, že mají tak úžasného prezidenta. Ostatní takové štěstí nemají. A Bělorusové mají nevýslovné štěstí. Hovoří o tom poslanci a ministři, lékaři a učitelé, traktoristé i policisté, důchodci i děti. Ne všechny špatné věci jsou spojeny s Hitlerem. Lukašenko velmi často nejprve rozmazává své budoucí plány, jako by mimoděk prozradil záměr, který chce v blízké budoucnosti realizovat. Ale ve skutečnosti to nejsou říkačky, ale spíše intuitivní hledání, podvědomá snaha si něco sformulovat. Lukašenko je člověk svého slova v tom smyslu, že realita pro něj existuje pouze ve formě, v níž ji dokáže vyjádřit slovy. A jeho odchylky od papíru od textu projevu napsaného tvůrci projevů, které jsou pro elektoráty srozumitelné, se při blížším proskoumání ukazují jako pokus o modelování toho druhu reality, v níž by rád existovat. Je snadné vidět, že Lukašenko používá stejné schéma znovu a znovu. Vyjadřuje nečekanou a někdy i zcela klamnou, zdá se, myšlenku, nebo vyvolává její únik tiskem. Společnost spěchá do diskuze, předkládá verze, nalézá racionální zdůvodnění případného prezidentova činu, nakonec se myšlenka slovně sformuje a společnost si zvykne. Tak si Lukašenko může vybrat pouze nejvhodnější možnost. A zmotnit to do normativního aktu, vyhlášky, vyhlášky, zákona, které dále určují život země. Řetězec funguje, obskurní myšlenka, slovo, vypracování jasné myšlenky, právní dokument, život. To bylo i se změnou symboliky. To bylo i s prodloužením funkce a možností kandidovat na třetí funkční období. A to bylo s pokusem stát se nástupcem Borise Jelsina za cenu vytvoření unijního státu, o čemž bude řeč později. Kové tvoření života slovem dosahuje vrcholu v dialogu. Vedení dialogu pro Lukašenka znamená buď vytvořit situaci, která je pro účastníka nejvíce nepohodlná, nebo si s ním hrát, pokud mu Lukašenko upřímně chce vyhovět. A zde se velmi často odhalují celé záludnosti jeho vidění světa. V tomto ohledu je orientační nechválně známý rozhovor běloruského prezidenta s korespondentem německého listu Handelsblatt. Zde je tento obsáhlý citát v plném znění. Jak dvakrát zazněl v běloruském rádiu, korespondent Handelsblatt tato slova z textu rozhovoru odstranil, protože se obával, že bude obviněn z propagace fašismu. Historie Německa je do jisté míry replikou dějin Běloruska v určitých fázích. Svého času bylo Německo vyzdviženo z trosek díky velmi tvrdé vládě. A ne všechno bylo špatné jen v Německu a se slavným Adolfem Hitlerem. Všechno dobré, co v Německu udělal, proškrtal vší zahraniční politikou a rozpoutal druhou světovou válku, no a z toho už vše ostatní vyplývalo. Je o masovou smrt lidí, včetně německého lidu. Ale vzpomeňte si na jeho moc v Německu. Tedy jsme tam nebyli, ale známe to z historie. Německý řád se ostatně formoval v průběhu staletí. Za Hitlera dosáhla tato formace svého nejvyššího bodu. Tomu odpovídá naše chápání prezidentské republiky a role prezidenta v ní. Chci být konkrétní, abyste si nemysleli, že jsem Hitlerův stoupenec. Nezdůrazňuji, že vše v procesu nebo v člověku nemůže být jen černé nebo bílé. Existuje i pozitivum. Hitler formoval silné Německo prostřednictvím silné prezidentské moci. A to 30. léta doba velké krize v Evropě a Německo povstalo díky silné moci, díky tomu, že se celý národ dokázal sjednotit a sjednotit kolem vůdce 287. Silně. Zvlášť když uvážíte, že autorem těchto slov je vůdce lidu, z nich téměř třetina zemřela rukou nacistů 288. Manželka francouzského velvyslance Eny Jolife ve své knize s dojemnou naivitou píše, strašná chyba. Rychle zachycen opozicí a opakovaně zdůrazňovaný západním tiskem navždy pošpiní svého autora 289. Ale k žádné chybě nedošlo. Lukašenko někdy jen předstírá, že je prostým venkovským chlapíkem, který se díky své politické neskušenosti dopouští veřejných chyb. Slova o Hitlerovi nejsou určena těm, kteří budou rozhoštěni a tím spíše ne těm, kteří v nich vidí výhradu. Chvála Hitlerovi je určena pro ty, kteří budou tleskat vyjádřeným myšlenkám, pro ty, kteří doufají, že pouze pevná ruka jejich prezidenta, vůdce, Fíhrera, duceho zajistí řád a minimální blahobyt 290. Lukašenko prostě vzal německého, konkrétně německého novináře za stejně smýšlejícího člověka a podělil se s ním o to nejniternější. Odtud slova o německém řádu a o podobném chápání prezidentské moci mezi Němci a Bělorusy o upevnění a sjednocení národa kolem vůdce kteří měli Lukašenka slyšet, ano. A těm ostatním, kteří vyjádřili rozčarování či dokonce rezolutní odmítnutí takové pozice vůdce evropského státu, lze říci, že nic takového neřekl. A právě tam se jeho asistenti pokusili distancovat ne od smyslu řečeného, ale od samotného faktu vyslovení slov, ačkoliv byla dvakrát odvysílána na prvním programu běloruského státního rozhlasu a byla zachována ve zvukových nahrávkách. Systém hnacího řemenu. S takovými korespondencemi s naším chápáním prezidentské republiky a role prezidenta v ní není divu, že pro Lukašenka byla občanská společnost redukována pouze na ty veřejné organizace, které může zcela ovládat. Práce s veřejnými organizacemi byla svěřena jeho věrnému kolegovi, bývalému plukovníkovi KGB profesoru Uralu Latypovovi. Latypov, který se pokusil hrát roli liberála na pozici ministra zahraničních věcí, v pozici vedoucího zprávy prokázal zcela sovětské nebo čekistické chápání veřejných organizací. Nikdy předtím občanská společnost nezažila takový tlak úřadu jako v době, kdy byl tento liberální plukovník vlastně druhou osobou běloruského státu. Latypov přiznal novinářům. Nejsem politik, jsem úředník. A veřejné organizace z nich udělali v státně veřejné 291. První zkušeností s vytvořením takové struktury bylo Združení mládeže Běloruský vlastenecký svaz mládeže BPSM. Vytvořil a vedl ho se který si jednou proseděl kalhoty ve volebním štábu Alexandra Lukašenka a poté šel testovat volební technologie do sídla Stanislava Šuškeviče. BP získalo státní podporu, ale s ní i přes dívku Lukomol, díky čemuž nebyl v očích mladých lidí zdaleka nejatraktivnější. Bylo rozhodnuto skřížit Lukomol s bývalým komsomolem, čímž se pod jménem Běloruského svazu mládeže dosáhlo bídné existence jsem se tomuto združení bránilo, jak jen mohlo, ale bylo vynuceno. Budova ústředního výboru, ve které jsem kdysi ukrýval úřady pronásledovaného poslance a prezidentského kandidáta Lukašenka, byla odebrána a převedena do nové Sjednocené mládežnické organizace a nenaprávech vlastníka, ale jen k užívání, aby se, nedej bože, necítili příliš nezávislí. Nový svaz mládeže si začal horlivě kupovat přízeň mládeže slevami za své v počítačových klubech a diskotékách, zárukou získání místa na studentských kolejích nebo zaměstnání v letních stavebních týmech. Dá se říci, že komsomol byl oživen, jen místo myšlenky o věci budování komunismu museli být jeho členové nasycení vírou v osobní spravedlnost Alexandra Lukašenka. Bylo rozhodnuto využít nabité zkušenosti při práci s dospělými objekty. Takovým objektem se staly odbory. Musím říct, že tehdejší vedení odboru pošopilo, že je potřeba najít společnou řeč s úřady. Vladimír Goncharik, předseda Federace odborových svazů Běloruska, připomíná. Museli jsme navázat kontakty. Vše první setkání se uskutečnilo během návštěvy předsedy Federace nezávislých odborových svazů Ruska Michaela Šmakova v Minsku. Prezident nás přijal v rezidenci a dobře si popovídal. A zhoršení začalo, když během jednoho ze setkání řekl. Vy se dejte do prdele s vládou a já budu nahoře jako svatý. Odpověděl jsem. Aleksandru Grigorieviči je nepravděpodobné, že budete moci být svatým, ale je žádoucí být moudrý. Pak močel, ale jakmile jsme přestali souhlasit s vládou, veškeré naše jednání vnímali jako osobní útoky proti němu. V roce 1995, necelý rok po svém zvolení, Lukašenko ukázal, že nebude stát na ceremonii s odbory. Poté řidiči Minského metra, kteří byli členy tzv. svazu volného obchodu, stávkovali a požadovali vyšší mzdy. Stávka byla brutálně potlačena. Stávkující byli vyhozeni ze zaměstnání a nahrazeni strupovody z, z železničních a tramvajových vozoven. A když se šéf odborového výboru nesvobodného metra zastal členů svobodného odborového svazu, přišel i o práci 292. V Do té doby odbory nijak zvlášť nerozhoupaly loď. Ni svobodný, ani nesvobodný. Navíc Lukašenko rychle našel jejich slabý článek příspěvky. Ve prvním pokusu Federace odborových svazů Běloruska vyhlásit celostátní akci boje za práva pracujících byla okamžitě instruována všechna účetní oddělení státních podniků a organizací, aby zastavili bezhotovostní převody příspěvků na účty odborové výbory. A finanční základna na odboru byla přes noc zničena. Ale zdálo se, že to nestačí. V roce 2001 se FPB odvážela nominovat Gončarika jako prezidentského kandidáta. Lukašenko takovou aroganci prostě neunesl. Po volbách dostal odborový aparát pochopení, dokud Gončarik povede FPB, nemůže být o dialogu s vládou řeč. A ti, kteří včera podpořili myšlenku nominace Gončarika, ho nyní jednomyslně vyhnali na zasloužený odpočinek. Nakonec byly odbory donuceny zvolit předsedou nejen náměstka Lukašenkova administrativy Leonida Kozika, 293. Takové odbory zcela kontrolované vládou se samozřejmě nestaly nejvítanějším hostem v Mezinárodní organizaci práce. Lukašenko se ale příliš neznepokojoval. Na druhé straně dosáhl poslušnosti a připravenosti odborových předáků podporovat státní kurz. Náš hrdina tedy dostal dva přenosové pásy, své politiky, mládežnickou organizaci a odbory. Vedle kazatelny. Třetím hnacím řemenem byla Běloruská pravoslavná církev. Již jsme poznamenali, že při budování nové ideologie Lukašenko používá staré vzorce a jejich nejneuvěřitelnější kombinace. Na jedné straně je samozřejmě svoboda, rovnost, bratrství, kde se bratrství proměňuje v jakýsi rodinný vztah se samotným Lukašenkem v roli otce, rovnost, dovinucené nivelizace, sice na trochu jiné úrovni než za sovětských časů, ale prováděné podle starého principu přerozdělování zdrojů sora. A konečně svoboda velmi podobná vědomé nutnosti, formulované Englesem, avšak chápaná velmi utilitárně. Člověk se cítí svobodný, jen pokud se nedostane do konfliktu se státním zřízením a jeho otcem tvůrcem například vězeňskou svobodu. Na druhé straně pravoslaví autokracie, národnost. Hlavní hodnoty jsou zde ty, které hlásá hlavní a státem kontrolovaná pravoslavná denominace. Zdrojem všech požehnání je ruka vládce autokrata a ospravedlněním všeho je vůle části lidu poslušného pastýře. Pravoslaví přijal stát hned po malém skandálu v prvních měsících Lukašenkovy vlády. Poté začala prezidentská kontrolní služba pro každého zřejmý soubor na ortodoxní podnikání exarchátu nebo spíše jeho podniku Diakonia, který měl od dob Věčeslava Kebiče výhody pro dodávky alkoholu do Běloruska. Za na alkoholové bázi vyrostly pravoslavné církve, ve kterých kněží učili Bělorusy morálce a kázali zdravý životní styl. V té době jsem z moci úřední vykonával dozor ve správě a strukturách občanské společnosti, za jejich součást byla, samozřejmě, nedorozuměním považována i církev. Pamatuji si, jak zazvonil telefon a sametový hlas Vladyky Filareta, metropolity Minského a Sludského, při vzpomínce na našeho známého, se zeptal, zda by nebylo příliš odvážným činem pozvat šéfa administrativy Leonida Sinicina na návštěvu exarchátu. A mluvit, abych tak řekl o tom nejnaléhavějším. Sinicin na toto pozvání jen zabručel. Všeobecné. Jaký generál? Nechápal jsem. Váš pán je generál, nicméně. Přesně ví, s kým mluvit a o čem mluvit. Zavolej a řekni, že tam budeme zítra. Druhý den jsme byli v diecézi, jejíž narůžovělá kamenná budova má tvar metropolitní mitry. Vladyka Filaret byl pohostinný tradičně v pohodě, ale s vědomím vlastní důležitosti. Byl tam půst, proto jsem si musel dát svačinu výhradně lososem, jehož kvalita byla mimo chválu. Při skromné mídle bylo vše dohodnuto. Sinicin slíbil, že se za církev boží přimluví u pozemského vládce. Útok na Diakonii tak byl zastaven a Lukašenku vztah k pravoslavné církvi je od té doby příjemný a vzájemný. Pravoslaví, které riskovalo prohru v boji o nové generace věřících v Bělorusku s mnohem aktivnějším katolicismem a zejména protestantskými konfesemi dokonale přizpůsobenými novým podmínkám, velmi potřebovalo státní podporu. Za takovou podporu se ale muselo zaplatit a Vladika Filarec ocitl zasazený v určitém hierarchickém systému, který ho, jak si pamatujeme, přivedl až na tribunu prvního celoběloruského lidového shromáždění, kde musel pronést projev na podporu režimu. Filarec si samozřejmě dobře uvědomoval, proč šel do této veřejné ostudy a obecně do přátelství s Lukašenkem. Stále více pozlacených kopulí pravoslavných kostelů stoupalo k nebi, stále více darů dostávalo domy milosrdenství, postavené s požehnáním vladyky. Dobrodinci pochopili, že podpora pravoslaví v Bělorusku je věcí milou nejen Bohu, ale i prezidentovi 294. Pravoslaví se těšilo silné finanční a politické podpoře. Objevilo se tak nové vydání zákona o svobodě vyznání, přímo zasahující do zájmu protestantismu, který stejně jako katolicismus na tomto území historicky konkuroval pravoslaví. Pravoslaví bylo uznáno jako hlavní vyznání země. Nenáhodou se diskuse stočila k výuce základů pravoslaví na středních školách. To poskytlo Alexandru Lukašenkovi právo o křesťanských svácích, stát v pravoslavné církvi, být vedle kazatelny a dokonce z ní dělat malé projevy. I když sám v Boha příliš nevěří. Snažili jsme se rozvinout národní myšlenku. Nic se nepodařilo. A navrhl jsem vraťme se ke křesťanským hodnotám. Sám chodím do kostela dvakrát, podporuji to. I když budu-li mluvit veřejně, přiznám se, že jsem ateista. Metropolita Filaret se mě nejednou zeptal. Nepřiznávaj se k ateismu na veřejnosti. 295. Ale v praxi je to právě tato linie chování s popíráním již existujícího a obecně přijímaného boha, která je charakteristická pro všechny zakladatele nových náboženství. Každý z nich je ve své duši ateista, cítí se být rovný bohu. V důsledku toho je dnes naše státní ideologie postavena na třech pilířích pravoslaví, autokracii a samozřejmě národnosti, říká Petr Kravchenko. Samozřejmě jsou v Bělorusku lámány do zvláštních kategorií, ale podstata zůstává tradiční. Buduje se ideologie sekulární monarchie. Pravda stále bez institutu dědictví, ale velmi připomínající monarchii. To už není jen autoritářství. Ve je v podstatě blízko k tomu, abychom se již prohlásili za božstvo. Zbývá už jen pár kroků. Svět vybudovaný Alexandrem Lukašenkem je řízen z jediného centra, kterým je samozřejmě on sám. Přiděluje platy úředníkům, bankéřům, generálům a redaktorům. Zasahuje do záležitostí jakéhokoliv podniku, včetně soukromých. Ovládá vše od pravidel obchodování na trzích až po počasí. Během jedné ze schůzí o sklizni vysílané po celé zemi, kdy se předseda Breského regionálního výkonného výboru Vladimir Zalomaj snažil ospravedlnit spoždění sklizně špatnými povětrnostními podmínkami, byl prezident rozhoštěn. Prší, prší. Požádali si o déšť. Tady je pro vás déšť. Pán Bůh měl tedy pravděpodobně obléhat smrtelníka, který je zmatený v žádostech. A jeden ze zalomajových nástupců v čele regionu Brest, Konstantin Sumar, brzy postaví Lukašenka nad všemohoucího, což oznámí během konferenčního hovoru v roce 2004. Když si začal tradičně stěžovat na sucho, prezident mu řekl: Na co si stěžuješ? Já nejsem Bůh. A slyšel jako odpověď: Jsi vyšší, odávejte a lízejte. Prvními pomocníky ve věcech zboštění byli vždy spisovatelé pisaři, připravení opěvovat lidovou modlu. Publicista Evgený Budina říká, je úžasné, že Lukašenko nepotřeboval podporu spisovatelů. Ale ti z nich, kteří v sovětských časech tápali i před absolutními blázny u moci, ponižovali se, upadali kvůli velkovým výhodám, státním vyznamenáním, prestižním bytům. A úřady jim nejčastěji vycházely vstříc. Vůdci sovětského systému upřímně věřili, že je pro ně stále důležité najít společný jazyk se spisovateli. A Lukašenko okamžitě ukázal, že je připraven a obejde se bez nich. Lukašenko ve skutečnosti nechtěl, prostě nemohl najít společný jazyk se spisovateli, kterým nerozuměl a neznal je. Okamžitě si ale uvědomil, že ve sporu se stejnou Běloruskou lidovou frontou spisovatelé nepodporují jeho, ale Běloruskou lidovou frontu. Bojují za běloruský jazyk, požadují navrácení národních symbolů a nehodlají se vzdát. Upřímná skepse spisovatelů a inteligence obecně ohledně jeho činů nezůstala bez povšimnutí. Skeptici ti, kteří nevěří a nechtějí věřit ve skutečnou hodnotu toho, čeho bylo dosaženo, jsou vždy brzdou. A protože skeptik je nejčastěji intelektuál, je přirozené, že se na seznamu těch, s nimiž by se to mělo řešit, okamžitě objevily kreativní osobnosti. Pochopit znamená buď se obrátit vaším směrem a použít ho, nebo ho zničit nebo alespoň zlomit, donutit uznat jejich bezvýznamnost. Má komerční přístup k inteligenci, poslušte mi, zaplatím. Přímo řekl slavným spisovatelům. Nebo pracujete pro stát a pro mě a pak budete mít časopisy, budou vysoké honoráře, pak dostanete za každý vytištěný list jako za starých časů. Pak budou čestné tituly, majetek bude zachován, budou dotace vašemu uměleckému domu i sloh. Dopadlo to takto, služ pak ano, nebudeš obvinovat se, ale život ti nebude připadat jako met 296. Nevšichni ale souhlasili se slouží. Proto byla svazu spisovatelů pro začátek odebrána budova domu spisovatelů, kterou od dob Mašerova vlastnil literární fond. Zdálo by se, že to fungovalo. Předsedou svazu byl zvolen básník Vladimir Neklejev, který deklaroval připravenost hledat kompromis s úřady a v zápětí obdržel z Lukašenkových rukou státní vyznamenání. Ale pro Lukašenka je sebe menší kompromis ústupkem a každý ústupek znamená porážku. Neklijevův v pokus najít společný jazyk s úřady vedl k tomu, že v určitém okamžiku přátelé z úřadů náhle oznámili, že je proti němu jako redaktorovi literárního časopisu vykonstruováno trestní řízení. Vásník, který nikdy nebyl znám jako nonkonformista a poctivě si odpracoval všechna svá ocenění, z tribuny četl básně samotnému Brežněvovi, byl nucen emigrovat s hlasitým skandálem v opozičním tisku 297 Touha zlomit tvrdohlavé hekry a pokořit je za každou cenu se projevila i v tragických okamžicích pohřbu světoznámého lidového spisovatele běloruska Vasila Bykova. V té, co příbuzní zakryli rakev s tělem Bykova s neustěnou bílo-červeno-bílou vlajkou, úřady v čele s ministrem kultury jako Napoval, asi Napoval, co si počneme bez týmu, z ceremonie odešly a jako odplatu za neuposlechnutí vládní komise nezajistila slíbené autobusy, které by válečné veterány odvezly na hřbitov a staří lidé byli nuceni ujít několik kilometrů v mnohatisícovém pohřebním průvodu na samotný Žbytov. Lukašenko se vzdorně nezúčastnil pohřebního obřadu, ale není pochyb o tom, že myšlenka pomsty patřila jemu. A konečně, protože hlavním prostředkem sebevyjádření spisovatele bylo vždy slovo, byly svazu spisovatelů odebrány literární a umělecké časopisy a noviny. Ve souhlasu zakladatele byly združeny do holdingu pod ministerstvem informací a ředitelem holdingu byl jmenován komunistický ortodoxní poslanec Sergej Kastian, který neměl nic společného s literaturou ani vydavatelstvím. Potřebujete učebnici. Lukašenka, který se ještě plně nevypořádal se spisovateli, spěchá do nové střílny a začíná revidovat historii. Jeden z mých učitelů, jako v Ivanovič Treščenok, mi napsal, pokud chcete rychle, jak jsem plánoval, za pět let něco vytvořit a zvrátit příliv, musíte osobně převzít kontrolu nad psaním učebnic 298. A Lukašenko bere tuto záležitost pod svou osobní kontrolu. Stejně jako Stalin reviduje národní dějiny. Jak víte, existuje mnoho nebezpečí pro jakýkoliv autoritářský režim v lekcích z historické minulosti. Školní kurz již zaměřený na etablování dějin Běloruska jako suverénního státu byl nejprve na jeho žádost vrácen k ukázkám učebnic a programů sovětské éry, navíc k těm, které se používaly před rokem 1985 před Perestrojkou. Úředníci, kteří přelédli nezákonnou modernizaci základů historie vyložené školákům, byli nemilosrdně vyloučeni ze svých funkcí. Autoři učebnice byli obviněni ze snahy podkopat bělorusko-ruské přátelství příběhy o litevsko-moskevských válkách, které se odehrály na počátku 17. století o rozdělení Commonwealthu a neustálém protiruském a protibolševickém povstání na území moderního Běloruska. Z toho všeho byla navržena nová vysokoškolská učebnice dějin Běloruska, jejím tvůrcem byl samozřejmě provinční historik jako Vtrešenok, který kdysi učil studenta Lukašenka. Treséchenok se ve svém výtvoru všemožně snažil vyhovět oficiálnímu ideologickému kurzu a dokonce i slavný generální gubernátor Michail Muraviov-Vilensky, který po sobě zanechal snad nejkrvavější stopu v běloruských předrevolučních dějinách. Zdvořile nazýval nejen kata, ale také talentovaný administrátor a organizátor 299. Charakteristika, která se jen málo liší od té, kterou, jak si pamatujeme, dal Hitlerovi jeho student, ne všechno špatné v německých dějinách bylo spojeno se slavným. Adolfem Hitlerem Revize dějin vyvrcholila opuštěním jedné z nejhrdinštějších stránek běloruské minulosti. Prezident přeškrtl řád Kastuse Kalinovského, legendárního bojovníka za suverenitu svého regionu, který vedl povstání v letech 1863-1864 od R. Seznam státních vyznamenání. Stalo se tak na základě jediného rozhodnutí, přestože řád Kalinovského byl zařazen do oficiálního seznamu státních vyznamenání Běloruska, schváleného příslušným zákonem. A tvůrce nové koncepce běloruských dějin, stejný jako v Treščenok to odůvodnil tím, že prý Kalinovský nikdy nebyl Bělorus a jeho povstání bylo zcela inspirováno katolickou církví a Poláky. Cesta přes Kurapaty. Taková revize historie by pravděpodobně zůstala zdaleka neškodná, ale stála jen Lukašenkovým rozmarem, pokud by nezašel příliš daleko. Při obraně vlastního systému autoritářských hodnot byl nucen za každou cenu rehabilitovat Stalinovu domácí politiku. A Lukašenko usiluje o přeskoumání výsledků vyšetřování pohřbu tisíců a tisíců zastřelených v kurapatech, které příliš výmluvně svědčí o tom, k čemu autoritářský režim vede. Obraz a příklad vůdce všech národů není Lukašenkovi zdaleka stejný, což potvrzuje následující citát. Nedávno mě Vladimir Vladimirovič Putin přijal ve Volinskoje. Stalin tam žil posledních 19 let. Jsem vděčný prezidentovi Ruska, že trval na tom, abych si prohlédl dům, kde žil Stalin, pokoj, kde zemřel. Řekli, kde leží, jak leží. Jen tam ležel a nikdo mu nepomohl. Především je to Beria a ti asistenti, kteří se jim točili pod nohama a opakovali, ty jsi vůdce, ty jsi největší. Mimochodem nemám rád lichotníky ve své blízkosti. Všechny jsou, pokud jste zdraví a u moci, přímo tam. A nedej bože, co se stane dýmka. Kde není čest, není ani slušnost. 300 potržítko. Lukašenko, jak vidíme, promítá sebe a svůj vlastní osud do osudu Stalina. Odtud snaha revidovat to, co již bylo prokázáno, a rehabilitovat Stalina nikoli právně, ale politicky, jako ideologicky blízké osobnosti. A nyní na pokyn Lukašenka se republiková prokuratura o deset let později vrací k tématu kurapaty. Verzi o popravách prováděných důstojníky NKVD se nepodařilo vyvrátit, naopak byly získány nové důkazy o její oprávněnosti. A pak bylo rozhodnuto zničit památku Kurapaty jiným způsobem. V září 2001 byl popel mrtvých rozrušen buldozery a bagry. Stavbaři vykáceli les na mítině pro budoucí cestu, kterou bylo nařízeno položit právě přes Kurapaty. Aby se hluk nezvýšil v předstihu, byla tato práce svěřena nikoli obyvatelům Minsku, ale speciálně povolaným pracovníkům z Mogilevské oblasti, kteří nevědomky vnímali, co se děje jako běžnou služební cestu. O tragédii Kurapaty slyšeli až od novinářů Rádia Liberty. Zděšení, když se dozvěděli, že byli nuceni cestovat přes kosti nad hroby, kde byly pohřbeni jejich dědové a pradědové. Na to jsou designéři. Řekli nám a my to děláme. Nejsme z dobrého života, ale protože pro mě v Mogilevu není práce, ani pro něj, v Bobrujsku, 301. Veřejnost se vzbouřila. Churopaty je symbolem stalinské genocidy, obrazem mučednictví a utrpení celé generace. Zde byly spáchány zločiny nejen proti běloruskému lidu, ale také proti lidskosti, protože vrahem byla ideologie univerzálního zla, která ničila každého, kdo s ním není. Hurapaty jsou ale také symbolem národního obrození a odporu proti totalitě. Právě pravda o Kurapatech v roce 1988 rozvířila a probudila běloruskou společnost k boji proti režimu KSSS za nezávislost, demokracii a svobodu. Vandalismus v Kurapatech je projevem důsledné, destruktivní politiky, která vychází z touhy skrýt zločiny NKVD bolševiků a výjimečné, bolestné nenávisti ke všemu běloruskému, k demokracii, svobodě, k nezávislosti a lidskosti, k památka nevinných obětí a vítězná pravda 302. Tento bastarismus na hrobech neuráží mrtvé, ale živé 303. Mladí lidé sáhli po Kurapatech, aby zachránili hroby před barbarstvím schváleným nejvyšší mocí. Kluci tvrdě bojovali když neznámí lidé v noci odřezávali kříže nainstalované na hrobech, 18-letí chlapci je instalovali znovu. Když buldozery vyrazili vpřed a doufali, že se chlapci zachvějí a utečou, stal se z nich lidský řetěz, který blokoval cestu železu. Nikdo se neodvážil vydat rozkaz k jejich rozdrcení, ačkoliv jeden ze stanů byl spálen. Tato každodenní konfrontace trvala od září 2001 do léta 2002. Stala se symbolem toho, že i ta nejtvrdší moc může zakolísat tváří v tvář pokojnému, nenásilnému odporu. A jediný příklad toho, že Lukašenko mohl ustoupit, stavba silnice přes Kurapaty byla pozastavena. Ale v jiných případech v boji proti ideovým odpůrcům neustoupil a jednal s nimi nemilosrdně a přesvědčeně. Ideologie je prostá tím, čím je imunitní systém pro živý organismus. Pokud imunita slábne jakákoliv, i ta nejnepatrnější infekce se stává smrtelnou. Stejné je to se státem, když je zničen ideologický základ společnosti, jeho smrt se stává jen otázkou času, ať už se stát zdá zvenčí jakkoliv silný a hrozivý 304. Lukašenkový o čem mluví? Děti jsou budoucí lidé. Jako každý diktátor, který se zajímá o vlastní politickou budoucnost, Lukašenko myslí na děti, v jejich správné výchově vidí záruku stability své moci, dobře ví, že dnešní děti jsou budoucí lidé, jeho zítra voliči. Lukašenko považuje Západ za hlavní zdroj ideologické infekce. V blízké budoucnosti musíme naší společnosti ukázat, co tady dělají, jak se snaží z našich dívek dělat prostitutky, co tady dělají, jak krmí naše občany drogami, jak tady šíří homosexualitu, jakými metodami pracují. 305. A dirigenty celé této západní ohavnosti, pronikající do duše běloruského lidu, byly podle Lukašenka v děti. Když o tom přemýšlel, prohlásil, že je nutné drasticky omezit cesty běloruských dětí z černobylské zóny na západ za účelem zotavení, aby nebyly nasyceny zhoubným západním duchem. Co pak nevidíš, jak se odtamtud vracejí děti? Co nám tento životní styl dává? U nás, ostatně, tento konzumní způsob života, jak se správně říkalo za sovětských časů, převálcoval veškerou mládež a zemi. A tyto děti, děti odtamtud už se vracejí spotřebitelé na náměstí. Kovou výchovu nepotřebujeme 306. Zde nelze neudělit slovo profesoru Genadiovi Grušovovi 307, prezident nadace dětí Černobylu, který je lepší než kdokoliv v Bělorusku, kdo je obeznámen s problémem. Tato slova se stejnou intonací oznámila v roce 1990 na Ivanova tajemnice pro ideologii městského stranického výboru Minsk. Když jsme poslali prvních tisíc dětí do Německa v sovětském Bělorusku, bylo řečeno, že děti by neměly být vytrženy z jejich rodné půdy. Kam půjdou tyto děti příště? Potřebujeme takové děti? Ale v roce 1990, když paní Ivanová pronesla tato slova, Lukašenko za mnou přišel, obaj jsme byli poslanci a řekl. Poslouchejte, je tak důležité posílat děti do zahraničí. Lidé to tak moc chtějí. A pokud pošleme děti a nestát, lidé uvěří v demokracii a v nás jako její dirigenty. A začali jsme tvořit v roce 1991 skupiny dětí ze Šklova že dnes tím, že se omezí odchod dětí na léčení, bude muset být Lukašenka podřezán na živých a na svém. Vždyť dnes asi 85 dětí, které posíláme na rehabilitaci do zahraničí, pochází z Gomalské a Mogilevské oblasti, to jsou regiony, které mu dávají ve volbách 90 95 hlasů. A nepocházejí z velkých měst, ale z malých vesnic, kde rodiče píší: "Děkujte Alexandru Grigorievičovi, že to všechno zorganizoval, jsme mu osobně vděční." Chápu, co v zásadě způsobilo touhu omezovat, zavírat, zavírat naše děti. Pokud jsou kolem nás nepřátelé, jako v roce 1941, je možné jim dovolit, aby ovlivňovali naše děti? Samozřejmě, že ne. Lukašenko ví, že děti, které prošly školou seznámení s jiným civilizovaným životem, si tuto lekci navždy zapamatují. Genadij Gruševoj pokračuje. To je půl milionu dětí, které navštívily jiné země, které se dívali na jiný život a zajímaly se, proč žijeme právě takto a ne jako v Evropě? Dnes nevolí. Ale děti rostou. Po celou dobu probíhá střídání. Staří lidé na vesnicích, zejména opilci, utlačovaní, kteří nežijí příliš dlouho, jsou zuřivými příznivci Lukašenka, je pro ně uskutečněním jejich nenaplněných snů potrestat všechny bohaté, přivést všechny nespravedlivé kolena, aby se podělili o všechno bohatství. Nyní tito lidé umírají. Za posledních deset let let Lukašenkovi vlády jich uběhlo více než milion. Přišel o něco méně než milion nových voličů. Tedy poměr se změnil o dva miliony. Lukašenko to ví lépe než kdokoliv jiný. Je v panice, myslí na svou vlastní budoucnost a uvědomuje si, že tento proces dále vede k rozloučení s jeho sny, iluzemi, ideály vlády, snaží se to nějak zpomalit a o budoucí voliče bojuje tím nejzrudnějším způsobem, snaží se je vzdálit civilizaci a přinutit je žít ve světě, který buduje. Ale protože jde o rodiny, jejichž dospělí členové stále tvoří Lukašenku v elektorát, ukázalo se, že si podřezává větev, na které sedí. Jediný dobrodinec. Problém je ale ještě složitější. Nikdy nebyl v Bělorusku jednomyslně negativní postoj k úřadům než v 80-90 letech, kdy se lidé dozvěděli pravdu o Černobylu. Bez ohledu na věk, sociální postavení, stranickou příslušnost, se v té době prakticky celá populace zamýšlela nad jedním, co nám udělali, kde je pravda, proč stát neustále že, co je to za moc, hodil nás takhle. Mnozí, dokonce i ti, kteří byli u moci, pochopili, že to, co se stalo, byla katastrofa. Životy statisíců lidí byly ve smrtelném ohrožení, ale sociální důsledky se ukázaly být mnohem těžší, než by se dalo tušit. Bělorusku se vyvinula zvláštní černobylská společnost, která se v našich podmínkách proměnila v konzumní pasivní milionovou armádu lidí. Stát je úplně infikován černobylem. Máme 2 miliony lidí, kteří jsou se vším nespokojeni, nic se jim nechce a vyžadují jen dávat, dávat, dávat. Ke dvěma milionům černobylských obětí přidejte další 2 miliony důchodců a invalidů. 4 miliony jsou 50% ještě více běloruských voličů. Bělorusko je v letech 1993 až 1994 zemí, kde je převážná část voličů závislá na státu a orientovaná pouze na něčí podporu a pomoc. Lidé potřebují přežít, potřebují jídlo, nějaká opatření na ochranu zdraví, bezplatné zájezdy. Nemohou to získat sami. Stát jim to dává a tento stát se v myslích lidí proměnil v dobrodince 308. Lukašenko to nejen pochopil, ale také používá. Odtud všechny překážky na cestě k přijímání západní pomoci. Nepotřebuje ji, chce být jediným dobrodincem. Získali jsme tedy odbor humanitární pomoci, který jako první postavil zábrany, poté byla přijata nová celní pravidla a pravidla pro dodávky humanitární pomoci z jednotlivých ministerstev. Lukašenko krůček po krůčku ničil to, co nebylo postaveno na mezistátních stazích, ale na občanských vazbách, a to je 80 toho, co Bělorusko dostalo humanitárně. V důsledku toho je dnes postoj západu k naší zemi rozdělený. Na jedné straně sympatie k lidem, soucit s nimi, na druhé straně zmatení a dokonce nějakým způsobem strach z naší moci. Dokonce se sem bojí chodit. Tají se mě, když napíšeme dopis, nezatknou nás tady? A co když teď napíšeme protest proti prohlášení prezidenta, že děti nepůjdou a pak nás nepustí do vaší země? To neříkají obyvatelé čtvrti Kujniky, to říkají obyvatelé Hamburgu, Londýna, Sietlu 309. Lukašenkovi se částečně podařilo omezit vliv evropské civilizace na proces výchovy dětí tím, že pevně zavřel dveře domu a vyvolal ostražitost západní veřejnosti vůči Bělorusku. Kapitola 3. Co je s fasádou? Vlastní peněženka. I spící organismus musí být vyživován. Žádná ideologie nebude fungovat bez finanční podpory. A je absolutně nemožné připustit, že dnes je život horší než včera, konec konců pak lidé přestanou věřit v zázrak, který se stal. To vše vyžaduje finanční prostředky, ale finanční prostředky odebrané některým ve jménu prospěchu druhým na pumpu samozřejmě nestačily. Bělorusko je chudá země, havárie v Černobylu ho ještě schudla. Opotřeba najít zdroj peněz a ne z rozpočtu, ale takový, který by řídil jen prezident. Se poprvé objevila kancelář pro prezidentské záležitosti pod vedením Ivana Titenkova, kterého si pamatujeme z předvolební kampaně v roce 1994, jak pod střechou svého resortu stahoval vše, co by podle jeho názoru mohlo přinést alespoň nějaké peníze z nemovitostí pronajímána pro kanceláře lidovým řemeslům a rezervacím. A pak začal Lukašenko podepisovat tiché dekrety, kterými byly podnikům prezidentské administrativy přiznány různé výhody, například daně nebo cla. Prostředky ušetřené na osvobození od cel a daní přinesly zprávě věcí stovky milionů dolarů. To, abych tak řekl, podnikání je docela podobné legalizovanému pašování, a to i z hlediska ziskovosti. S rostoucími výdělky rostla chuť k jídlu. Podniky Business Administration se staly výhradními vývozci nebo výhradními dovozci produktů deklarovaných jako strategické. A vše, co se zprávě věcí líbilo, se v Bělorusku okamžitě stalo strategickým od cukru a mořských ryb pokouřová a slepičí vejce. Když se rozpočet zprávy věcí stal srovnatelným s rozpočtem celého zbytku běloruského státu, zájem tisku nejen o tuto strukturu začal růst úměrně s růstem příjmů běloruského státu. Samotný UDP Vrcholem tohoto zájmu byl pokus nejvyšší rady 13. svolání vytvořit, jak si vzpomínáme, zvláštní komisi pro studium činnosti správního odboru. Neskončilo to ničím dobrým, jen urychlilo smrt přehnaně zvídavého parlamentu. A co ho už poslanci celou tuto ostudu nechtěně legitimizovali tím, že v referendu předložili otázku, ve které, zdá se, nemohli prohrát, myslíte si, že státní orgány by měly být financovány pouze z rozpočtu a otevřeně a pokud si pamatujete, jak se sčítali hlasy v roce 1996, není divu. Že bělorusové se nechtěně sami pro sebe ukázali jako jediní lidé, kteří hlasovali proto, aby orgány státní zprávy byly financovány nejen z rozpočtu a tajně že prostředků uložených v prezidentském zvláštním fondu nebyla nikdy oficiálně oznámena. Někdy data proklouznou, když například Sberbank poskytla špatné informace statistickým úřadům, v návrhu rozpočtu se objevily naprosto neuvěřitelné částky, které však o den později zmizely. Jen podle některých znaků lze soudit, co se tam děje. Oficiálně se uvádí, že takový fond existuje, nikdo to nepopírá. Co v tom je? Nikdo neví 310. Jak je tento fond doplňován, můžeme jen hádat z nepřímých důkazů. A na občasné skandály. Připomeňme si, jak bankéřka Tamara Vyníkovová popisuje jeden z možných kanálů pro financování volební kampaně Alexandra Lukašenka v roce 1994. Jedna z komerčních firm měla účet v bance, kterou jsem řídil. Nevyužívala úvěry a proto její obrat nepodléhal bankovní kontrole. Tato společnost však expedovala obrovské množství produktů a peníze nešly na účty. Vanka vynaložila obrovské prostředky na technické zpracování dokumentů, ale nic z toho nedostala. I hned po jmenování Ivana Titenkova manažerem pro záležitosti prezidenta došlo ve společnosti k výměně zakladatelů i ředitele. Zdá se, že schéma vypracované v této společnosti bylo žádané i po Lukašenkově vítězství. Časy se mění, podmínky se mění, ale lidé blízcí financím vědí, že nové podmínky dávají vzniknout mnoha novým schématům na získávání peněz, k jejichž úspěšnému fungování potřebujete jen velmi málo povědomí a spolehlivou střechu. To i další poskytuje nekontrolovanou sílu. Za to odpovíš. Jediný druh podnikání nejvýnosnější a nejrozsáhlejší, do kterého se od roku 1996 obchodní manažeři neodvážili zasahovat, byl obchod se zbraněmi. Dohlížel na to ale státní tajemník Rady bezpečnosti Viktor Šejman, o jehož vlivu na Alexandra Lukašenka nikdo nepochyboval. Aleksandr Lukašenko vždy věděl, jak ziskové je obchodovat se zbraněmi. Zvláště pokud jej prodáváte do tzv. problémových zemí. Není náhodou, že během volební kampaně v roce 1994 náhle promluvil, že prý vláda Většeslava Kebiče nelegálně prodává zbraně válčící Jugoslávii. To bylo řečeno v komentáři na Twitteru novinářky Tatiany a získalo širokou odezvu. Tak široký, že tehdejší ministr obrany Pavel Kozlovský 311 byl nucen se omluvit. Žádné takové dodávky zbraní nebyly. To byl opět jeden z Lukašenkových triků vytvořit z ničeho zdání skutečnosti předložitý jako kompromitující důkaz. Kdybychom v té době porušili mezinárodní smlouvy a vlastní legislativu, byl bych ve vězení tak dlouho, že bych dnes byl z vězení propuštěn. Téma obchodu se zbraněmi se ale budoucímu prezidentovi zalíbilo natolik, že se k němu tvrdošíně vracel. Pavel Kozlovský vzpomíná. To větu slyšel Lukašenko na nejvyšší radě, když jsem byl ještě ministrem. Seděl jsem na zasedání v oválné síni, když řekl, za obchod se zbraněmi budete stále zodpovědní. Pojmenoval Jugoslávii a ukázal na mě prstem. Náhodou jsem zvedl prst a ukázal, musel jste se zbláznit, 312. Jakmile se ale k moci dostal Aleksandr Lukašenko, veškerá odpovědnost byla okamžitě zapomenuta a první věc, kterou Bělorusko za jeho vedení prodalo, byl protiraketový systém S-300. Kebych mimochodem, jak se sluší na opatrného člověka, neprodal tuto zbraň, která v té době byla jedním z nejnovějších ruských technologických pokroků. Pavel Kozlovský říká. Dostali jsme takovou nabídku od kanadské společnosti, prodat komplex s 300 američanům. Byl s námi na výcviku, byl ve škole protivzdušné obrany. Ale byl bojovný. A kebych mi říká, Možná stojí za prodej? Byl by to dobrý příjem. Můžete za něj dostat až stovky milionů dolarů. To číslo se někde vznášelo. Řekl jsem, že odpovím. Sromáždil jsem předsednictvo ministerstva obrany, prostudovali jsme tento problém a uznali, že prodej systému s 300 pro běloruskou armádu je škodlivý. To podkopává bojovou připravenost. A v tom systému byla tajemství, která se obecně nedají prodat. Takovou oficiální odpověď jsme dali vládě. A stále jsme tento systém neprodali. To znamená, že vláda Kebichova neprodala. A vláda sestavená Lukašenkem to prodala. Ještě během předvolební kampaně začal budoucí prezident najednou házet hromy a blesky na jistého Vladimira Pevtiva. Polomitický pan Peftjev se objevil v některých strašlivých příbězích se zbraněmi, buď je prodal nesprávné osobě, nebo správné osobě, ale příliš levně. Když se Lukašenko dostal k moci, Pevtiv na čas uprchl do Rakouska. Vál se, že by mohl být potrestán za prodej zbraní. K se vrátil na pozvání Šajmana 313. A hned po jeho návratu v září 1994 propukl skandál kolem notoricky známého komplexu 300, který údajně patřil Rusku, ale z nějakého důvodu jsme ho prodali my a to, co bylo zvlášť pro Rusy nehorázné, bylo až podezřele levné. Informoval o tom list Izvestia. V Minsku oficiálně oznámili, že prodali komplex s 300 PMů americké společnosti za 6 milionů dolarů. Reálná cena tohoto systému se pohybuje kolem 60 milionů. Musíte být velmi naivní lidé, abyste nepochopili, rozdíl mezi skutečnou cenou a jmenovitou cenou je příliš velký na to, aby to byl, jak říkají obchodníci, ušlý zisk. Spíše lze hovořit o neoficiálních platbách za byrokratické služby, které umožnily tak lehce a pohrdavě zacházet s vojenskými zájmy sousední bratrské země, respektive o úplacích. 54 milionů dolarů na úplatek nejvyšších představitelů, pokud se takový předpoklad potvrdí, je velmi podstatná částka. Ale je to onak do kupodivu vysvětluje, proč se někomu z administrativy běloruského prezidenta podařilo přesvědčit hlavu jeho vlastní republiky, aby dala zelenou dohodě, kterou předtím odsoudil a zakázal 314. Je jasné, že takový nevýnosný obchod měl mezi ruským vedením vyvolat bouři nevole. Dohoda byla uzavřena prostřednictvím pevtivovi společnosti Beltech Export a za dohled nad ní z moci úřední odpovídal Viktor Šajman, státní tajemník Rady bezpečnosti. Bylo tak důležité, že mi Šajman osobně zavolal a požádal mě, abych přijal šéfa Beltech Exportu a samozřejmě v rámci možností, abych pomohl vyřešit jeden problém. Tedy skončil v mé kanceláři zcela skutečný, z masa a kostí, obdařený památnými obrovskými ušima a neméně výrazným nosem. Jeho vzhled byl způsoben tím, že právě v tuto chvíli se informace o tak velkém obchodu dostaly na veřejnost. Bylo nutné se od všeho okamžitě distancovat hlučně se zapojením tisku. O bývalých Pevtivových hřích žádný z nové vlády se ukazuje. Jak Vladimir Pevtěv, tak Viktor Šajman se samozřejmě názorem běloruské veřejnosti neobávali. Vyrušilo je řmění, které se najednou začalo ozývat z kanceláří ruské vlády. První místo ruské vlády Oleg Zaburácel poslal oficiální dopis do Minsku, aby zjistil, jak pravdivé jsou publikace v Izvestiach. V rozhovoru pro běloruský list Zvězda, který cituje Izvestia, Aleksandr Lukašenko okamžitě uvedl. To je tajný komplex vytvořený Ruskem za účasti Běloruska. Nemohu to prodat, pokud chceme obchodovat inteligentně, pak je třeba o takových krocích rozhodovat společně. 315. Ale dohoda proběhla. A slova běloruského prezidenta se dala chápat jen jako pozvání ruské straně ke společným akcím tohoto druhu. Vigy místo Brambor. Rusko toto pozvání zjevně přijalo. Lukašenko začal prodávat nejnovější MiG-29, MiG-27 a tak dále nejnovější v běloruské armádě, které byly ve výzbroji. Dříve jsme tato letadla prostě neprodávali. Prodali staré, které byly vyřazeny z provozu. Bez Ruska je však nemožné uskutečnit tak závažné transakce, jako je multimilionová dohoda s Peru a dalšími. U každého obchodu se seriózním vybavením je velmi seriózní předprodejní příprava, investuje se do něj spousta peněz. Kamuflážní zařízení, náhradní díly se mění, každý typ zařízení je instalován téměř na plný zdroj. Ale v Bělorusku taková příležitost nebyla 316. No, řekněme, že v běloruské armádě byli považováni za nejnovější, ale nakonec napumpovali peruánského prezidenta Fujimoriho nejvíc harampádí. Tomigy byly dodány z Ruska do Běloruska za mých časů. Vystaří 317. Takové transakce provedlo Bělorusko společně s Ukrajinou a Ruskem. A všichni z toho měli prospěch 318. Navíc je to tak ziskové, že dnes již lze s jistou mírou jistoty říci, veškeré tehdejší rachoty Olega Soskovce nebyly ničím jiným než podstou veřejnému mínění Ruska 319. Neboť, jak dokládá dopis ministra obrany Anatolie Kostenka adresovaný Lukašenkovi ohledně prodeje téhož nechválně známého komplexus, 300 příprava této smlouvy byla provedena na základě. Stanoviska prvního místopředsedy vlády Ruské federace Soskovce o a dopis Beltech Export Enterprise ze dne 14. září 1994. Odpověď vedení státní korporace Rosvoru Zenie ze dne 20. října 1994, reklamace 80130200 Lomítko 11, ve které byla podpořena iniciativa podniku Baltech Export o společném vývozu zbraní, včetně z 300 PMU. Dopis KB Kuncevo ze dne 2. listopadu 1994, č. 10 Lomítko 5, 509 o možnosti vývozu systému protivzdušné obrany z 300 PMU bez odstranění tajného razítka. Zde je třeba opravit noviny Izvestia. Podle našich údajů za část 300, kterou mělo Bělorusko k dispozici a která jako nová stála 1,2 milionu dolarů, zaplatil kupující přesně 7,7 milionu dolarů. To znamená, že prodali s jasným ziskem. Zbývá jen dodat, že skutečným kupujícím bylo Americké ministerstvo obrany a na dodávkách prvku pro předprodejní přípravu instalace se podílely ruské, ukrajinské a kazašské struktury. Jedním slovem, spolupráce výhodná pro všechny zainteresované strany včetně pravděpodobně Spojených států. Ale kromě oficiálního zisku, který, ať už se říká cokoliv, patří státu, v takových případech existuje také provize, tedy peníze, které dostávají jednotlivci, kteří takový obchod organizují. Nejde o lihoviny nebo koněk, které jsou dnes v Bělorusku považovány za úplatek a slouží jako záminka k odvolání primáře nemocnice nebo ředitele školy. Pořadí čísel je zde úplně jiné. A tady jsou důkazy, Kromě běloruských migů dodaných v Peru prodal nový ředitel rozvoru ženy Evgenij Ananiev několik dalších již přímo jménem Ruska. Velikost provize Ananievovi dosáhla 18 milionů dolarů. A Bělorusko prodalo Fujimorimu celou eskadru. Otázkou je, o jakém rollbacku bychom v tomto případě měli mluvit? Notno říci, že Lukašenko rychle přišel na chuť obchodu se zbraněmi a dokonce se rozhodl podkopat monopol Vladimira Pektiva. Za tímto účelem byl vytvořen podnik Belspecunes Technika, který začal obejít Pevtiva a jeho společnost, uzavírat smlouvy s poměrně vážnými kupci. Tímto směrem pracovaly i specializované opravárenské závody Ministerstva obrany Běloruské republiky. Vy to nebylo neopodstatněné uvedu údaje, které jsem převzal z memoranda ministru obrany za rok 1996. Podle smlouvy 3 lomítko B lomítko 95 ze dne 2. srpna 95 tedy BGVTP byl v technika, dodal 12 panoramatických děl PG, 1M k dělostřeleckým systémům do Alžírska na základě smlouvy 4 lomítko B lomítko 95 ze dne 2. srpna 95 20 000 neřízených leteckých střel z 8 decimetr. Sudán koupil od stejného podniku na základě smlouvy 1 lomítko B lomítko 95 ze dne 10. listopadu 95 6 letadel SU 25 6 vrtulníků MI 24 V 4 vrtulníky MI 26 100 tanků T 55 M 2 radarové systémy P 37 50 000 AKM 7,62 mm. 500 DSHK 12,7 mm, 5000 nábojů PG 7 a 5000 RPT 7. Na základě pozdější smlouvy 2 lomítko B lomítko 96 z dne 14. února 96 dodala stejná Belspec vnes v technika 209 ATGM M114 do Súdánu. Obchoduje se nejen se Súdánem. Na základě smlouvy 112 lomítko 616 lomítko 96 028 z 14. listopadu 96 bylo do Zajru dodáno 500 PG7 a 50 RPG7. S Íránem probíhal čilý obchod na základě smlouvy 140 RZ 024 lomítko v lomítko 2885 ze dne 18. března 1996 bylo tedy dodáno 30 odpolovacích zařízení ATGM 9P 135M na základě smlouvy 140.021 lomítko lomítko 2885 ze dne 28. srpna 1995 měli teheránští kupci obdržet 6 motorů T-72 46 6 7, 2 a 46 2, 12 převodovek T-72 6 převodovek a 6 T-72 kytar. Poslední smlouvu však lze považovat za porušenou. Ruští celníci ho zadrželi v přístavu Novorosisk a vrátili se zpět. Nikdo nezná další osud tohoto nákladu. Je možné, že se dostal k zákazníkům. Bělorusko se tak dostalo do první desítky světových lídrů nikoli v prodeji svých tradičních brambor, ale ve vývozu zbraní. Abychom byli spravedliví, poznamenáváme, že byly prodány nejen nejnovější ruské zbraně, ale také jejich vlastní, zděděné od SSSR. Jaká brambora? Nebylo možné nevyrábět vůbec nic, roční rozpočet země by se dal klidně zajistit dvěma nebo třemi velkými dohodami o prodeji letadel. Řekněme, do Peru, protože Peruánci byli ochotni zaplatit i za takové hrampádí, padal na hlavy diváků doslova na vojenských přelídkách. Rusko skutečně využívalo Bělorusko jako prostředníka při prodeji zbraní tzv. problémovým státům. Známé jsou například rezoluce ruského vicepremiéra Olega Soskovce k peftivovým dopisům. Je známo, že jedním z projektů byla společná dodávka speciálního zařízení z Běloruska na splacení dluhů za nosiče energie, suroviny, strojírenské výrobky a tak dále, jakož i na splacení dluhů společností Ruské federace vůči polským společnostem a podnikům. T-72 MiG-29 Igla-1 Igla-1 M Smerch BM-21 U a také majetek a střelivo v hodnotě asi 100 milionů dolarů. Nevíme, zda tato operace byla nebo nebyla provedena, ale nepochybujeme, že tak velký obchod mohl být dohodnut se Spojenými státy, jejichž je Polsko nadále spojencem. Silná inteligence britská americká vám umožňuje sledovat téměř všechny smlouvy, říká Pavel Kozlovský. Ale každý má princip obchodu stejný pro Američany, Brity, Rusku a pro všechny země, které obchodují se zbraněmi, včetně Běloruska, když se zbraně prodávají přes třetí země. Nemyslím si, že ti, co prodávali, prodávali přímo se v Americe obchoduje. Dává Lukašenkovi vodítko k obvinění Spojených států z používání dvojích standardů, proč může Bělorusko dodávat zbraně Polsku, ale nikoli Iránu a Súdánu? Jak se to dělá? Tamara Vynikovová mi vyprávěla o tom, jak technicky takové transakce probíhají 320. Republika měla právo nakupovat a prodávat zbraně, ale zároveň dodržovat mezinárodní právní normy. Provádění těchto operací státními vojenskými strukturami musí být otevřeny účty u Národní banky. Vedení takových účtů provádí zaměstnanec banky se zvláštním povolením, special officer, jak se jim v bankovním prostředí říká. Tyto operace mají zvláštní registrační postup, speciální šifry, speciální úředník nemá právo samostatně ani kontrolovat samotnou smlouvu, zasahovat do operace, s výjimkou čistě technických okamžiků platby. Když tyto operace začaly provádět komerční firmy, banky měly potíže. Národní banka k tomu nemá připravený legislativní rámec. Po fúzi se Sberbank byl otevřen účet jedné z komerčních firem v Belarusbank. Pomoc při otevírání účtů poskytli pracovníci Rady bezpečnosti. Velmi rychle začaly na účty proudit peníze, ale pak nastaly potíže s jejich využitím. Po sloučení bank bylo veškeré řízení prováděno pracovníky Belarusbank a využívali systém provádění a kontroly operací zavedený západními světovými bankami. Byli jsme systém postupného snižování rizika a kontroly. Nikomu jinému než náměstkovi jsem například neměl právo nařídit provedení operace a ten mohl nařídit pouze přednostovi oddělení poslednímu vedoucímu oddělení a to jedině přímo výkonnému. Herec neměl právo vykonávat něčí příkaz kromě svého vedoucího oddělení, protože by byl okamžitě vyhozen. To schéma bylo každou hodinu sledováno speciálními kontrolními službami. Když byly přijaty první platby za prodané produkty, přinesla společnost ještě týžden platební doklady k převodu peněz z banky. Technický exekutor však odmítl provést transakce, protože západní pláce a banka tohoto plátce udělali při převodu peněz chyby v kódech a šifrách platby. V souladu s legislativními normami je banka, která platbu přijala, povina podat upřesňující žádost nebo vrátit peníze pláci. Do vyřízení všech technických aspektů platby jsou peníze převáděny na tzv. meziúčet neboli účet nevysvětlených plateb, jak se tomu v bankách říká. Přišel za mnou ale pracovník bezpečnostní rady a požadoval okamžitý převod peněz. Kromě toho se doporučuje minimalizovat počet zaměstnanců v kontaktu s platbami, která automaticky přeškrtla celé západní schéma velení a řízení. Moje vysvětlení o nemožnosti provést platbu nepošopilo nejen on, ale ani nejvyšší vedení Rady bezpečnosti a země. Podle jejich názoru to byla z mé strany sabotáž. Potom to se můj vztah se Šajmanem Pruce zhoršil. Zinásledoval její přesun, jak si pamatujeme, rychlý a pro samotnou vynikovou nečekaný na post šéfky Národní banky. Běloruské bance ji vystřídala Nadežda Jermaková, Lukašenkova dobrá přítelkyně z dob svého pobytu ve Šklově. Je třeba předpokládat, že ho Krajan nesklamal, mnoho vynikovského kádru, zatížených nadměrnými znalostmi, bylo nuceno opustit Belarusbank a uvolnit prostor pro spolehlivější Mogilevské. Lukašenko vždy více důvěřoval Krajanům. Zejména ve věcech vyžadujících mlčenlivost při nakládání s financemi 321. Když je vše tak nepřehledné a složité, není ani pro neskušeného prostáčka těžké si představit, o jakých provizích a o jakých mimorozpočtových příjmech zde mluvíme. Otázkou je pouze to, kam šly peníze získané z obchodu se zbraněmi. rozpočtu samozřejmě nejinak není jasné, k čemu je celá ta neprůhlednost a zvýšené utajení vůbec potřeba. Do rozpočtu nejdou ani hlavní příjmy ze všech pochybných obchodů, ať už jde o zisk z bezcelního obchodu s alkoholem, nebo provize za udělené preference či očistu od zbrojních obchodů a mnoho dalšího. 300 gramů chalvy pro prezidenta. Jednou jsem se jako člověk bez zkušeností s podnikáním zeptal Leonida Sinicina. A co se stane s penězi získanými v prezidentském speciálním fondu? Sinicin se vždy snažil takovým tématům vyhýbat. I tentokrát odpověděl neochotně, ale důležitě. Peníze fungují v prezidentském fondu jako v každé bance. Podnik, který chcete začít, potřebuje počáteční kapitál. Řekněme, že chci postavit továrnu. Potřebuji peníze. Dostanu peníze, propaguji firmu a pak vrátím peníze z úroky. To je obyčejná lichva. Tak co bude dál? Jak se utrácejí? No? Existují nějaké kritické situace? Pro každého předsedu okresního výkonného výboru stejný Mercedes, a těch máme více než 100. Nechybí ani elementární obálkové povzbuzování hlavy 322. A sobě osobně. Jste si jistí, že zároveň on osobně nic neodkládá pro sebe? Proč? Pro deštivý den, řekněme. Jestli pro něj ten den přijde, obávám se, že už ty peníze nebude potřebovat. A on tomu rozumí lépe než ty a já. Když se o Lukašenkovi mluví a píše jako o nejbohatším zvlácu, panuje zjevný zmatek. Pravda, jakmile se začne být pěstí do prsou a ujišťovat nás, jak skromně žije, zmatek se jen prohlubuje. Nemám peněženku, Řekněme, že miluji chalvu, až uvidím, jak je krásná, požádám vás, abyste mi koupil 300-400 gramů. Dnes nemám peněženku a nemám žádné peníze. Jednoduše nejsou potřeba a pokud potřebujete něco koupit ve vaší zemi, můj asistent má vždy moje peníze, můj plat. Kvůli platu si můžu něco koupit. To je z rozhovoru a Lukašenka pro noviny podmoskovné Izvestia. Vlastně za celých deset let prezidentství nezískal osobně nic, kromě domácího pohodlí, které závisí na postavení a oficiálních známkách loajality od jeho poddaných. Hokejová munice, lyžování, dokonce i prezidentský Boeing, to vše je ve setka. Naštěstí pro nás je naše země malá, na zdroje nebohatá a navíc evropská. Ty nebudete vládnout jako Turkmenbaši. Je pravda, že Titenkov byl manažer, stejný asistent, který zajišťoval všechno, došlo k několika významným obchodním skandálům. 500 milionů tam 500 tady. Ušetřili jsme nějaké peníze na ruském plynu, nakupovali jsme za jednu cenu a prodávali za jinou. A obchodovali se zbraněmi na trámec rozpočtu o 323. Osobně nepochybuji, že všechny tyto peníze nejsou Lukašenkovi osobní peníze. Dosud nikdo nezveřejnil ani čísla účtů na jeho jméno, ani jméno některého z jeho příbuzných, ani částky na těchto účtech. Z největší pravděpodobností takové účty prostě neexistují. Nepotřebují ho. Vždy bude existovat příznivec připravený převzít roli prezidentské peněženky. Se stalo známým po začení významného podnikatele Viktora Logvince, který pracoval pod střechou Ivana Titenkova. Logvinec, známý v donucovacích orgánech pod přezdívkami Vitya Kolkoznik a Brigadier, šel tak daleko, že ho Titenkov zahrnul do oficiální delegace vedené Alexandrem Lukašenkem na cestu do Turecka. Vzhledem k tomu, že ministerstvo vnitra, KGB a Bezpečnostní rada v případě Logvinec na chvíli zapomněli na mezirezortní soutěž a spojili své síly, Titenkov rozhodl, že nejvyšší, respektive nejvznešenější střecha Logvinec nebude překážet. Kolchozník tedy skončil v prezidentské delegaci, rozsvítil se před televizními kamerami a nakonec uvěřil ve vlastní nezranitelnost. 324. Ale nepomohlo to. Zájem o odstranění takové nešťastné překážky. Siloviky, které se kolchozník snažil vytlačit z ropného biznesu, dokázal Alexandra Lukašenka upozornit na rozsah, který osobně vydělal troufalý kolchozník, který navíc vyklonil se a nahradil Lukašenka. Povolení bylo přijato k začení. Kto popisuje Ivan Titenko v celý tento příběh. Ve skutečnosti vydat Lukašenka tisku. Když byl začen, byl jsem na služební cestě. Zavolali mi a informovali mě, a Logvinec pro mě byl a zůstává jako bratr, zažil jsem opravdový šok. Za pět let mé práce přinesl do majetku státu až milion dolarů. Navíc na jeho náklady byly vždy nakupovány osobní věci pro Lukašenka, oblečení, boty a všechno ostatní. Okamžitě jsem chtěl skončit. Šel k prezidentovi 325, začal na mě křičet. Pak jsem toto téma nastolil ještě několikrát a jednou mi řekl, je ve vězení místo tebe 326. Je zřejmé, že když dal začení zelenou, Lukašenko se usadil. Začením Viti Kolkoznika byl fakticky donucen přiznat, že v jeho prostředí a téměř z jeho vědomím kvete korupce, že i osobní věci prezidenta se nekupují za jeho peníze a dokonce ani za státní, ale z prostředky některých logvinec. Nakonec musel být logvinec propuštěn, Titenkovovi se podařilo prosit jeho i sebe o milost. Samozřejmě byli propuštěni, ačkoliv Lukašenka předtím znárodnil prostředky, vydělané kolchozníkem 327. Cvičitel tedy občas vytřepe z lícních váčků opice ořechy, které chudák nestihl spolknout jen tak preventivně. By věděl, kdo je v domě pánem. Lukašenko ale peníze opravdu nepotřebuje. Ne proto, že se mu kostýmy kupují za peníze nových a nových logvinínů. Prostě peníze pro něj nejsou samoučelné. Pro něj je hlavní moc, která dává všechno. Proč potřebuje všechno ostatní? Proč potřebuje peníze, pohodlí, slávu, Může to dostat každou chvíli. Možná si rád počítá své osobní peníze, pokud nějaké jsou. Myslím si ale, že vše v jeho systému není spuštěno pro peníze. 328. Lukašenko se skutečně liší od jakéhokoli ruského oligarchy tím, že spravuje nejen obrovské sumy, ale veškerý státní majetek. Proč si tady plnit kapsu? Za prvé nemá smysl peníze, řekněme, získané v důsledku prodeje letky letadel v Peru, nelze skrýt, při nejmenším mluvíme o 300 milionech dolarů. Za druhé celá země je vaše domácnost a dobrý majitel, za kterého se Lukašenko považuje, sám sebe neokrádá. Jen nekontrolovatelně rozděluje výtěžek. Dá se říci, že hlavní úředník Běloruska, který je svou funkcí prezidentem, se chová úplně stejně jako ředitel investičního fondu, mezi jehož akcionáři není žádná konsolidovaná většina. Klidně nakládá se jejich majetkem jako se svým a určuje, komu a v jaké výši má být vyplacena dividenda. Stejně tak Lukašenko odvádějící peníze z rozpočtu do svých fondů je pak používá k krmení jemu loajálních voličů podle sociálních kategorií nebo v regionech, které ho podporují, například v černobylské zóně. Zde plně souhlasím s filmovým režisérem Juriem Kašchevackým. Lukašenko je naprosto přesvědčen, že když neukáže peníze v rozpočtu, nejde o krádež. Představte si, jak mluví. Zde sedí parlament, který by měl rozdělovat rozpočet. Ale jak mohou tito idioti správně distribuovat, když mohu správně distribuovat pouze já? Jen já vím, kam ty peníze hodit. Proto, když prodám migy v Peru, tyto peníze v rozpočtu neukážu. Ale ne proto, že bych tyto peníze chtěl strčit do kapsy, ale proto, abych je řádně rozdělil. Neříká se tomu krádež, jak potvrdí každý právník. To je jen politické zneužití moci. Ale proč tedy moc nelí zneužívat? Svatá víra ve vlastní správnost a vlastní výlučnost vede k tomu, že Lukašenko, bránící svou bezmeznou moc, věří, že ve skutečnosti chrání zájmy celého lidu. I když opustí svůj dům. Bývalý velvyslanec v Japonsku Piotr Kravchenko vzpomíná, jak byla zaplacena úspěchaná návštěva Alexandra Lukašenka na zimních olympijských hrách v Naganu. Vo odjezdu je vodná jedenáctý nebo dvanáctý den. Před odjezdem musíte zaplatit za pokoje. Přiblížil jsem se k Titenkovu. Titenkov s sebou přivezl půlku autobusu tuku, suvenýry, vodku v plném slova smyslu. Celý jeho pokoj byl plný nejrůznějšího jídla a dárků. Pravda, Lukašenko pak odletěl na Dálný východ, kde si ještě dvakrát přistál, takže všechno toto jídlo bylo určeno nejen pro Japonsko 329. Jedu do Titenkova. Ivane Ivanoviči musíme zaplatit za hotel. Titenkov přistoupí k vrátnému, vrátný podává bankovky. Ivan Ivanovič ledabele cvakne na zámek kufru a doslova vysype asi 100 000 dolarů. A začne je po desetitisícových balíčcích strkat vrátnému hudáci Japonci se zakulatili jako talíře. Dívá se na Ivana Ivanoviče jako králík na hrozněše a ničemu nerozumí. Nikde v civilizovaných zemích se to nedělá, platí se kartami nebo platí účty převodem. To vám mimochodem umožňuje kontrolovat vynakládání prostředků daňových poplatníků. A tady člověk počítá hotovost a dokonce i pro prezidenta. Je jasné proč? Aby nebyly účtenky, aby to všechno šlo stejně jako všechny ostatní hříchy, stejného druhu 330. Letato cesta stála zemi několik milionů dolarů. Jeden let parkování letadel jsou 100 tisíce. Hotel pro piloty, přílet a pobyt delegace, ve které je minimálně 30 lidí. S ním byl Latypov, Konoplev, Zametalin, Titenkov, Lukašenkov syn Viktor, celá skupina novinářů, šest dozorců, celkem 30 lidí. A zdůrazňuji, že Lukašenko během této návštěvy nevedl v Japonsku jako prezident země žádná jednání. Jak to máš všechno brát? Možná jako určitá forma morální kompenzace za vynaložené síly? Lukašenko chce halvu, tak proč odmítat člověku tak malé množství?